kdyby někdo u mě stál, ty vole, když cvičím, tak bych měl takovýho nerva do p***i a to ani nemám rojdy v sobě. Já se totiž jakoby... Máš jenom hemeroidy. Milí přátelé, vážení posluchači a diváci, vítáme vás u 6. dílu fantastického podcastu a máme tady Jakuba Angela. Zdravím. Je tady Anabolic Horse. A vás taky zdravím. Fit Sabina. Čau lidičky. Pavlis. Evil Bender. Čau. A je tady Janko. Čau dětka. Je tady Janko. Fit Sabina. Přátelé, dneska jsem si pro vás připravil téma. Nic, to přišlo jak říkáš, že není fit? Já jsem chtěl teďka dát ty YouTube, víš, jako ať je trošku změna. Kdybys řekl Sabina, tak by to urazil jenom. Nebo Fit Sabina. Fit Sabina, ale že to znělo všechno jak normálně a pak Fit Sabina. A to jste špatně se. Fit Sabina zní normálně než Anabolic Horse, teda nevím. Mně už jo, hele, popravdě. Mně už potom, to zní taky úplně v pátek. Potom, co jsem absolvoval v pátek, tak mi zní všechno normálně, pokud nemám mlíko po ksichtě. Tebe, když nakouřil ten frér teďkom v tom Brně, tak jsi mu taky řekl, tady Janko. Tak to viděl na ty SPZC, že jo, to nemusel nikomu říkat. Proto to na tebe narval. A jo, ty vole. A myslíš, že utočil schválně kvůli tvému kontentu? Myslím, že to byl nějaký hater asi. Takže jsem rád, že jste tady samozřejmě v plné sestavě všichni dneska, vlastně po měsíci zase jsme se sešli všichni. Připravil jsem si pro vás téma, co nás sere každý den, nebo co mě sere každý den, takže jsem na to hodně zvědavý, co vás vlastně sere a lidi to určitě taky zajímá. Ale začal bych standardně, jak se máte, co je novýho? Já výborně, protože začalo jaro. Jakože včera bylo reálně asi 20 stupňů, což je příjemný, že jo, jít konečně ven v triku, takže vždycky to počasí úplně zlepší náladu. Takže, Kuba má konečně toho, koukám. Jenom 3 měsíce mi trvalo přinést tu knížku. Ale je tady. To jsi psal, ty vole, rychlejš než jsi dones. Hej, skoro jo. To už je druhý díl, vole. To už je druhý díl, to přeskočilo. To už je svazek těch 5 dílů. Budeš tady citovat hned, nebo až potom? Něco k jaru, jestli tam máš rovnou. K jaru? To nemám. No. Takže co bání, jaro? To je taky jaro. Tak. Tam je jedna celá sekce bání. No tak to je jaro, že jo. Nemyslím to toho, nemyslím jara. Víte jaro koho? Už je za rohem. Ten měl taky jednu sekci. Bych je aspoň na hře spíš. Ok, tak pak na streamu můžeš recitovat třeba ještě? To můžeme toho projet víc, ne? Tak na streamu nějakou přečtu. Ok. Vy, jestli jste to neviděli, tak to máte v záznamu, pokud si koupíte členství. A já bych hlavně chtěl říct, že teda, Kubo, jenom jestli to můžu ukázat na kameru, tadyhle snatu vlastně? Zde. Kubova sbírka básní, vlastně představ si to ty. Jo, vyšla asi 3 měsíce zpátky, psal jsem ji zhruba 3 roky, ne úplně aktivně, že bych jako chtěl vydat, ale pak jsem si řekl, že to se skupím a vydám to. Je tam asi 60 básní, jsou tam 3 sekce, je to sex, láska a deprese. Takže je to asi poezie od největšího fitnessáka. Ne, respektive jsem největší poet. Ale je to asi jediná poezie od fitnessáka, ne? Asi jo, tím pádem nejlepší zároveň, že jo. To je pravda, to nemůže nikdo říct nic jiného. Takže je to nejsilnější a nejnabušenější poezie na světě. To je asi fakt. Ne, jako nejsem žádný poet, takže to není to úplně, že víš to, nějaký high level, ale jako je v tom prostě kus mě, jak jsem to vydal a je to normálně ke koupi. Nejvíc narojdovaná poezie, asi jo. Každopádně je to hodně originální. A dá se to ještě pořídit, Kubo, pro ty, co vlastně bys chtěli? Je to tak, je to jenom 200, protože je kratší, že jsme chtěli nějak drahou a je to na bukle.cz. OK, takže tam mám link, když tak, kdybyste si někdo chtěli pořídit. A když už jsou u těch odkazů. Digibooster.com Ne, že to je taková rojdézie. Rojdézie. Ale já už tam vidím, jak jde přebrat tu cenu za nejlepší básně. A Kuba tam také sedí mezi těma umělcema a básníkama. Ne? Víš co? No to bude také. Ne, to je v pohodě. Byla taková odbočka. Jak se máš ty, Honzi? Ale já jsem úplně krásně, stejně jak Kuba, přišlo na mě jaro, na mě jde teda jaro vždycky celý rok, ale teď k tomu i svítí sluníčko. Je to rajo, ty vole. Rajo? Ano, nebo rojdo. Co jsem to řekl za obrvá? Rajo. Jestli tě pronásleduje ten jaro, nebo to jaro? Na to ten přišlo. Jaro, prosím, ne. To by si spřál Peťa. Mě pronásleduje Peťa a to je horší než jaro. Jo, a někdo se jezdí přeměřovat se, vole, do mlíka. Vždyť jsme tě museli vykoupat taky jednou, ty vole. Jsi šel na rande. Tak.
Ta by byla ráda, tyjo, když tam přišel. Ale od včera je krásně, takže, hele, včera jsem šel venku. Jo, Hanzi, sorry, že to skáču, vem si tuhle tu p***ovinu zpátky, prosím tě. Ty jsi měl na ruce, ne? Jo, nesmrdal jsem nic celou dobu, smrdím a smrdí to po mně. Ukaž. Ty, ono to fakt smrdí, ale to je jedno, to nevadí, to se vypadá, přátelé. Jinak tady to je náramek, který ukazuje jako životní funkce, dechání, spánek a takhle. Takže poslední týden to ukazuje, že je mrtvej, ty vole. Jak jsme se koupali v mlíku, tak jsem si ho tady nechal a zapomněl jsem ho tady. Takže týden ho měl Peťa na ruce, tak se pak podívám na telefon, jestli mi to neukazuje, že už jsem mrtvej dávno nebo tak něco. On chtěl, aby ti to rozhodilo ty dobrý údaje, víš, že tam najednou budeš mít ty brutální výkyvy. Ty jsi mrtvý už týden. Každopádně, kluci, hodně populární je Swap Wife a vyděláte Braceless Swipe. Já se s tomhle vůbec nevyznám. Vůbec jakým nevím, jazykem je, teď je mluvíš? Rosit. Že si neměnějí manželky, ale měnějí si náramky. No bohužel, tak Peťa nemá ženu, takže kočku od něj nechci. Tak. No a Monika by určitě chtěla, že jo, ke mně, víš. K tobě. Kámo, ta nechce pustit ani mě tam, vole. No, protože víc... Já se vždycky bojí, abych nepřivedl zase nějakou toho... Nemoc ode mě, vole. Ne, nemoc to jsem nechtěl. Jakou pohlavní jak... nemoc od Brunera, vole. Ani pohlavní, ty, tam se bojí pohlavní nemoci k sobě jít. Se bojí i pohlavní nemoci ke mně. Tam je to trošku už, jakoby to... Takový ticho už. Apokalyptický. No, takže jsem tady měl náramek, ten mi neukáže nic moc hezkýho. Každopádně včera bylo krásně, dneska je taky krásně. Teď už to můžu doříct konečně. Byl jsem venku, říkám, půjdu se projít na bar, takže jsem šel přes celý město. Krásně jsem si šel v tričku a tohle to. Já jsem si připadal, že jsem jako opice v zoo. Asi jak ty lidi se nebyli dlouho zvyklí vidět něco. Jakoby hnusného přerostlýho, tak si říkám, připadal, nebo možná, já nevím, prostě jak je tu spousta nových lidí, tak jsem si připadal, všichni na mě čumějí strašně, bylo to hrozný, jsem se až cítil nepříjemně, ale. A tak šel jsi do půl těla, nebo jsi šel oblečený? V trenkách. Dobrý, tak já myslel druhá půlka těla, že byla zahalená. Já chodím od spodu dolů, jakoby od pasu dolů, jakoby na hej teďko. Hanzi, že do půl těla, tak má tričko, víte co prostě. No, a čepice. Ne, je to fakt fajn, tyjo, mám to rád tohle počasí. A už se těším, až budu moc přezout. Takže doufám, že ne, začne zase sněžit, tyjo, za 14 dní. Už chci přezouvat. Každopádně to hezký počasí vlastně je dneska 24.3., takže abyste chápali, vlastně je nezvykle hezký počasí, celý ten březen je krásný vlastně. Mm-hmm. Škoda, že nám to kazí válka. Tak všim si, jako válka to kazí, ale všimli jste si, že už vlastně nemáme ani 4 roční období. Už máme jenom dvě období. Jedno je na hovno, jedno je v pohodě. Ale podzim, zima, jaro, léto, to už ty vole je takový už... Jo, teď už... A nevím, jako když jsi viděl sníh naposledy, před 10 lety, vole. Ty vole, naposledy, možná na sil... A my tady tady máme sníh. Na Velikonoce, ty vole. No, na Velikonoce byl úplně totální mega sníh. Tak vy tady v Liberci... Ne, tady, to jsem byl jako, to je před 10 lety. On se tě zeptal, kdy naposledy jsi viděl sníh a ty, na Velikonoce. No, ale na který, viď, nevím už. Ty jsi fakt dlouho nebyl venku, Peťo. Ty vole, nebyl. Tělám furt hnusně, jak proč tam chodit. Ale večer je furt zima, mi přijde. Přejdem z toho počasí někam jinam, ať se nebavíme jak důchodci, takový ten small talk, co nevíš co říkat. Protože jdeš od vyhřátýho kompu, který jede non-stop, takže už je jak sauna, jdeš na balkon si zapálit. Tak myslíš, že tě zima. Že ty... Ne, tak on spíš hlavně žije večer, takže on vidí, jaký večer počasí, ne přes den, že jo. Taky. Tak to můžeme. No jak já netopil a bylo mi zima ráno, tak jsem to myslel. Venku je 20 stupňů a to by byla zima. Takže bys si měl pustit kompa, aby si se zahřál. Tak jsem si zatopil ráno. Ty jsi stoupil dneska. Já jsem ležel pod duchnou, kde jsem se totálně spotil a pak jsem z ní vylez a byla vyzva. A já taky topím teďka pořád teda. Já taky topím. A tak no. Holky bývají zmůřivý, ne? Každopádně, Sapčo, ty jsi vlastně byla ve Švýcarsku. Mm-hmm. Tak povídej o Švýcarsku, jak se máš, co novýho vlastně, vysvětli nám, co ten borec vlastně, který jsme viděli všude v autě, jak tě vezl a jaká tam byla zima počasí vlastně. Už jste viděl nějaký borce? Ty jo. A Kuba se úplně zrazil, se úplně zhrozil, vidě. Už dostal. Sapča se vystrala na Kubu a vrátila se k bejvalýmu. No, tyjo, ve Švýcarsku bylo krásně. Bylo tam možná o trošičku líp než takhle, bylo tam jako teď tady, ale když jsem byla ve Švýcarsku, tak tady tak hezky nebylo. Takže mám pocit, že tam přišlo to sluníčko trochu dřív než semka, takže úplně super. Takže jsme chodili s Hermionkou na výlety, takže to bylo úplně super. Hermionka je můj pes. Kdyby náhodou. Kvůli tvýmu psovi jsem se poblil. Proč? To si úplně zjednodušil, úplně extrémně. Protože my jsme točili video, ne, my jsme točili spoblil, video s tím mlíkem. Aha. A
měli jsme otázku, jak se jmenuje tvůj pes, a v životě by mě nenapadlo, že se jmenuje Hermiona. On řekl Dusty, ty vole. Ty to je... Králíka viděl jeden v životě. Ty to je tvůj králík se jmenuje jak? Django. Django. No Django, to je v pohodě. Ale Hermiona. Ale Hermiona. Ale je nespoutaný. A v té kleci ne, prostě víš co, svázaný chudák. Vy králíci mají dobrý ty podmínky, no, nejsou spoutaný v klecích. Takže mě nenapadlo, že by se tvůj pes mohl jmenovat Hermiona a kvůli tomu vlastně mi Péťa ze svý... nalil ze svýho bazénku. Já jsem ti dal ze svýho bazénku. A já jsem ho musel vypít a pobyl jsem se. Aha. Pro kontext, Sapče, musíš vidět to video, abys to chápala. Jo, já se podívám. Může tak ona to. Se jmenuje jako Hermione a má to jako v papírech, víš co, jakože Hermiona, ale... Ne, ale jako já ji zkráceně říkám jako Hermiona, říkám jako Mio. Chápeš? Mia. Takže většinou dobře, říkám jako Miuška. Dobře, děkuji. Takže to bylo super, no já jsem tam měla za rodinou, no, protože tam mám rodinu, jo. Tak to bylo fajn. A každopádně ty jsi řekla, že vlastně ve Švýcarsku je hezčejc než tady. Je, asi jo, ne, ta životní úroveň je jinde. No úplně, říct. Úplně, já miluju to, jak je tam prostě fakt jako čisto a jak jako se tam všichni o to starají, aniž tam by jako... Bylo. Peťovi ne, no, Peťovi ne, Peťi by se tam báli, ale jakože... Fakt je tam prostě čisto. Je teda pravda, že někdy ti to jako až tě to sere, protože právě že třeba psa nemůžeš jako jen tak někde vypustit. Je tam spousta zón, kde zóny prostě jako, nesmíš tam. Vůbec a tak. Takže jako jsou tam pravidla, které tě někdy trochu serou, ale zase jako má to význam a fakt jako je to super, že prostě jako je to tam samozřejmě dražší, jasně, třeba ve fitku, bla bla bla, je to všechno dražší, ale zase pak tam máš ten servis, ten komfort a všechno. Takže jako je to, mě to tam třeba hrozně vyhovuje, no. Jako dokázala bych si tam třeba představit žít, no. Takže služby jsou na vysoký úrovni. Na vysoký, hrozně. I služby, i jako celkově všechno. Prostě různý tady ty centra, wellnessácký, fitnessácký, všelijaký. Mm-hmm. Kvalita wellnessácký, potravin. Fitnessácký. Všecko. Takže centra. Švýcarsko ideální pro péči o tělo? Jinak no i o duši, fotky. Ty hory jsou nádherný. Jo, ty jsi posílala fotky od jezera a byly fakt bombový. Jako. Mm-hmm. Fotila GG boostry tam. To bylo fakt pěkný. Bylo hezký, no. A ještě teď... nějaká pořádná fotka. A ty jsi neviděl ještě, ale. Já jsem viděl to GG Boostra. To je to, co je na tom, ne? Na Instagrači. Jo, jo, a mám i hezký videa s tom, a to je fakt jako pěkný. Jinak vlastně, sorry, jenom bych chtěl poděkovat, máme na GG Booster Instagramu už 10 000. Ano, díky moc lidi. Děkujeme vám, co vlastně sledujete i co sledujete teď jako teďka a sledujete ten Instagram, že děkujeme. Je taková hezká meta. Ale teď není vidět už dál, jak to roste. No, ono až bude 10-100, tak to bude 10,1. Jo. No jasný. Každý má ještě k těm králíkům vlastně, že Kubovo králíci, jaký mají podmínky. A co mi říkal Hanzovo králíci, jsou semletý v pixle. Víš co, jsou na prášek. Hlavně. Ještě zabíjí sám, vole. Ale kolik lidí mi psalo, Kuba vám půjčil králíka na natáčení, jo, krve. Hele, víš co je vtipný, že ten, co jsem to koupil, medvěd zimní, že to celé vypadalo v pohodě, jak byl takhle schovaný, tak to fakt vypadalo nějaký králík. Já jsem poslal totiž Hanze koupit králíka, ale ten ho nesehnal, takže jsem poslal Péťu, aby koupil králíka. Koupil medvídka, ale měl ho pod bundou. Každopádně, tyhle, kdybychom půjčili králíka od tebe, Kubo, to by bylo tak drahý půjčení. Jet z té Prahy a odvízt ho, tyhle, to by bylo tak drahý. Ještě on by chtěl honorář, že jo, ten králík. Ale hlavně on by stálo, jako, bylo by lepší koupit novýho a třeba ho mít tady ve studiu jak mazlíčka. Pak vypustit. Jak tebe. Do světa. Z toho bytu se, jak naši. Jak tam Péťa odvídá ty dveře od toho bytu, víš co, a ty seš volný, a on ne, zpátky, a zavře ty dveře zase. No a ještě Sapče teda, co ten chlapec tam teda jako, nechcete nám s Kubou něco říct, teda to rozpadlo nebo co? Dělej, vyjadři se. Ne, tak ne. Měli jsme s Kubou taky jako krizový období, no, jako, jak nám to neklapalo prostě. Ne? Jo, nám, nejenom tobě. No, Kubovi ale... naskočilo Dčko teď. Kuba byl spokojený, ty ne, to, takže to není problém. Já jsem většině nespokojená, no. Tvoje Peťo, ty jsi to zavřel, že se nemůžu napít. Jsem silnej, že jo. To ty ty rojdy, co mám doma nový. Teď to neotevřu, ale musíme to vystřihnout. Ty už to nejde. Tak ještě zkusit. Ještě bych zkusil Kubu teda možná. Jo, no, dobrý, děkuji. Ono to bylo zalepený. Ty jsi většině spokojená, jo, Sapčo? Děkuji. No, já jsem hrozná. A s čím jsi byla nespokojená u Kuby? Velikost?
nadměrné. Ne, tak ten vztah na dálku je prostě jako náročnej, no. To pro jako ní nadměrný náklad. Na dálku, ale teď tak to je tím, že jezdíš do Švýcarska, tomu se není co divit. No, s Kubou v tomhle jako. No, já jsem ho nevzala s sebou, teď on se zase natrál, prostě Kuba je urážlivej, že jo. On mě nevzal do Dubaje, to jsme se rozešli poprvý, pak já jsem ho nevzala do Švýcarska, to jsme se rozešli po druhý, tak jsme řekli serem na to prostě. Jako. OK. Prost. Nebudem toho hrotit. Jako. Takže konečně komentáře věční otázky, jak to mezi váma je, tak teď už nic teda. Tak. A oni píšu další knížku. Celou knížku? No. Takže bude víc stránek. Tak, o zlomeném srdce to bude. Bude se to jmenovat? Budou tam Souráž fotky jenom z té vodnice. Co se to bude jmenovat? Sourářství. Další díl z Rojdézie. Jak se zapčat sourá po světě. Ale budete spolu na fantastickém kempu, třeba to tam zase dáte dokupy. Jo, tak nikdy neříkej nikdy, že jo. Můžeme to nafingovat tak, jako že jiskří. Jako Kuba bude mi určitě stan, ale ty budeš v chatce. No nic, okay. To jaro jede. Dneska to jede. Pojďme dál. Peťo, co u tebe novýho, krom toho, že jsi vlastně nejpálivější jídlo vlastně zatím v životě? Ty vole, teď jak jsi to teď jsem si volí z prsty, jak jsme se bavili. Furt a normálně ještě. Říkám, co to je, tam něco cítím. Nějakou špínu zanechtem ještě od Čupiho. To si hodně mě. Točil jsem to přes včera jsme točili levný vaření, nic jiného se jako nestalo to ten týden, kromě toho, že jsem to bylo vlastně v pátek, jsem se posral z mlíka a včera jsem se posral z pálivýho, takže samý nový tyhle věmy dostávám takhle od vás, děkuji kluci. Je tvůj život je dobrodružný. Je to dobrožství, jak svině. Posraný život. Posraný. Ne, a včera právě byl Šupy, nám dělal žebra, korndogy z Godhaje a kuřecí popcorn, všechno bylo v pohodě, teda ten Godhaj moc ne, ale tyhle pak donesl jedny žebra, co tam bali úplně totálně moc tý omáčky, co jsme všichni dělali ty challenge s těma hambáčema, jak jsme se jim takhle mázli trošku, že jo. Ona má tam 6 milion SHU. Potom teklo, ty vole, ještě na to nakrál papričky a teď já jsem si kousnul, a říkám, nebuďte mrtví, kousnul jsem si a myslel jsem, že umřu. No mě takhle, v životě mě nic takhle nepálilo. Ale díky bohu, to bylo třeba na 3 minuty a přešlo to, ale ty vole. Já chci jenom říct pro kontext, Pavel Šupitar, a.k.a. vlastně šéf kuchař z Žebírkova, kde vznikla Mr. Kubelík show, to pálivý, tak včera byl vlastně vařit u Péti, protože se jako známe, a dělal prostě ohnivý žebra a dal tam tu omáčku strašně moc. A nejlepší je, že on nevěřil Pétěvi, že to tak pálí, když Pétě začal brečet a utíkat. Jo, že taky ochutnal a sám sebe odrovnal pálivým člověk, který pracuje v plynový masce, připravuje ty nejpálivější pochoutky, vlastně, jaký si vůbec v Čechách můžete dát. Takže to byla sranda. To mi ještě pak večer vyprávěl, jak dělali tunu žeber jednou. Jinak vlastně taková zajímavost, on drží rekord největší burger v Čechách. 97 kilovej burger udělal letos na loni na Burger Festu a byl normálně na Europaletě. To říkal, že jim 5 kilo masa upadlo z toho ještě, když to měli. Kilovej, ale, jo? Prostě upadlo při dělání 5 kilo masa. Že tam bylo 12 kilo čedaru. 12 kilo čedaru, 60 kilo masa. Kolik to bylo kalorií? Prostě celý. Ale prostě bylo to na Europaletě. No vy byste to sežrali, hele. Přátelé. Hans by to sežral za jeden den v Dubaji. Tak to nedá, to nedá. Ale to je hozená rukavice. To je hozená rukavice. No. Tak to není, to bys chcípnul. A hodili zase Šupy, protože on nám nabídl, že mega. Máme všichni se prostě sejít v co nejvíce lidech vlastně zvládnem, takhle jako naše parta, a udělá nám 15-kilovej burger. Nepalivej. Pak on říkal, že nepálivý, ale Šupy mu nevěříš nic. Hele, jako Šupy ho jídlo pálí víc než chlamydie třeba. Udělá nám prostě... To je asi jedinej, co to dokáže pálí? Posoudit. To pálí, jo? Já to nic nevím vůbec, nevím o tom nic. Janko! Jenom bejvalky by říkali, že to pálí. Takže z čistě hypotetických výčtů negativ... Četl jsem na internetu, že to fakt pálí u čurání, no. Je to jak kdybys chcel žiletky, ale jsem jenom četl, no. Vlastně pálivý jako jídlo to pálí spíš vlastně u tý, ne, u de, jak se mu říká, defikace, deflakace? Defekace, nevím, něco takového to je. Defekace, no. Defekace. Nestrace. To je vyhození z okna. Ale kdyby pálilo pálivý tyhle učurání, no tak to bylo peklo. A když se a tak třeba je to jenom otázka toho množství, třeba když to ještě posunete dál, ještě víc, tak jako? To třeba přijde. Zkuste nám napsat, jestli někoho z pálivýho jídla, z pálivýho čili nebo takhle, pálilo prostě. Jo, mě chcaní, mě jo.
já když jsem byl vlastně od Kubelíka, tak mě jo, protože já jsem pak, vole, normálně musel jít na kapačku, vole, protože jsem myslel, že chcípnu, fakt, že chcípnu. A pak druhý den mě trošku pálilo chcaní. Takže nebyla to, to ta možný. Chlamoška, hele, spíš. Já jsem se neviděl s Jánkem. Ale den předtím jsem potkal koza bobkou, tak možná, že jsem, vole, tam něco odchytil, ty pičo, vole. Posledná večera. To je toho pálivýho určitě. A ten doktor, co? Ty máš chlamošku odšupil. Janko, taky měsíc jsme se neviděli, ty co novýho, krom toho, že vlastně nabouraný auto. Já, tak včera mě ťukli auto, ale to nebyl nějaký velký problém. Ty jsi napsal, že to auto se do tebe nabouralo, že je úplně na šlupky. No jo, protože oni všechny auta se rolují vepředu víc než vzadu, že jo. To tak jako obecně u Audi je, ale tady to byl jakože úplný bizar. Že prostě mě tam jenom odpadla ta krytka na těžní zařízení a jemu se srolovala kapota, vytekl mu chladič a prostě tam zůstal. A máme vepředu harmoniku. Takže mi to fakt jako přijde. Ty jsi jela. Ne, to šlo to, že jsem se připojoval na dálnici před Prahou a prostě najednou sanitka s majákama prostě mi vlítla do cesty. Tak jsem zabrzdil relativně jakože prudčeji než normálně a borec předem asi nedával pozor a prostě to do mě vpálil. Ale jako docela to trvalo, že já jsem jakože zastavil, až jsem se díval zpět, jako jestli mě někdo napálí a normálně jsem ho viděl. Jsi to čekal už jako jo, že? Ne, takže jsem jako musel prudce zastavit, ale jakože on kdyby dával pozor, tak to zabrzdí, že jo. Akorát asi nedával pozor. A jak jste to vůbec řešili? Hele, vystoupili jsme a já jsem čekal, jestli... No takhle, v první řadě jsem čekal, jestli... Já bych nabourat do někoho, kdo vystoupil. Jako v první řadě jsem čekal, jako, jestli uzná vinu, protože kdyby neuznal vinu, tak mě to nasere, chápeš? A on hnedka řekl, jo, jasně, tak ekologicky, prostě jsem to udělal já. Tak jsem říkal, OK, tak musím vyřešit pojišťovňu. My jsme ani jeden u sebe neměli ten papír z nějakého důvodu, nevím, proč nemám v autě. Tak jsem musel čekat na asistenční službu, ta nám vypsala ten papírek, víš, jakože, kde je viník, tento, toto. Pak to bylo vypsané a šel jsem do pryč, jo. Kdyby neuznal chybu, tak bych se nasral. Ne, ale je to tak mám, jakože když mě někdo ukřivdí, tak když se jako přizná, tak mě to nesere. Ale kdyby se chtěl se mnou hádat, že za to můžu, já, tak by mě to fakt jako vytočilo. Protože jako doslova jsem zastavil, takhle jsem se díval, kde do mě najet, chápeš, on jako fakt to mohl zabrzdit, kdyby prostě. A ty teďka vlastně budeš muset počkat na pojišťovnu, ta ti uhradí škodu a pak to necháš opravit, jo? A to funguje tak, že on zavolá na svou pojišťovnu, já zavolám na jeho pojišťovnu, oni mi přidělí číslo, to číslo pak dám servisu a oni si pak jakože to nechají proplatit. Okay. Ale jakože mě to nějak neomezuje věždění, že jo? Mně se dokonce nepokazil ani senzor, on mě normálně napál do toho senzoru a já jsem to schválně zkoušel, jak jsem došel domů, že jsem couval ke zdi, se bude pípat a to normálně funguje. Tomu jako vůbec nic není. A proč chtěl se hnat tank, když vlastně tadáči? Už máš tank. Nevím, tadáči, já to vydrží, až tím lidi psali, že a co víš, to tam bude vevnitř všechno pokažený. Tak já nevím, funguje mi zadní kamera, funguje mi senzor, funguje mi všechno. Tak. A teď přijde ten pojišťovák k tomu Jankovi, vyfotí to a vyčistí tu škodu na totálku, ne? Janko dostane novou dáči, nebude. Ale teďka to vypadá líp, protože já jsem tam natloukl zpátky ty plasty, protože se jako vysunuli, tak já jsem to jako nabouchal zpět. A... Chápeš, co je dáči za auto? Prostě. Nabouráš jeho, vypadá líp než předtím. Jak to možný? Ne, ale kam už Fiesel říkal, že chodil k těm rozbitým dáčím a moje nic není prostě. Každopádně si řekl strašně roztomilý slovo. Pojišťovňu. No, šel se tak říká, ne? Pojišťovna. No, my máme nějak. Pojišťovňa. My všechno máme měkký na Slovensku. Já jsem si teďka zvykl na slovenčinu. Nahodou, kámo. A ty zrovna ne. Náhodou, já ho mám tvrdýho jak 3 dny starou veku. Luka. Teď? Ale teď nejsi na Slovensku, takže to dá smysl. Tak přátelé, dnešní téma... Co nás sere každý den? Než se na to vrhneme, tak bych vás samozřejmě poprosil, jestli nám můžete dát odběr, zanecháte komentář, like, můžete dát hodnocení na Spotify, kde můžete vlastně taky poslouchat. A zároveň bych vám ještě chtěl říct, že jsme spustili členství, takže pokud chcete náš kanál a podcast podpořit a mít nějaký výhody navíc, tak si můžete vlastně to členství zřídit. Tak. Takže lidi. A takový to srdíčko, ne? Z toho jsou penízky, ne? To tam nemáme. To tam nemáme, to je, proč? To je na tom, na OnlyFans možná. Ze srdíčku jsou penízky, to je taková zlatokopka, ty vole. To srdíčko a to jsou penízky. Ano, švýcarská pér. To je ze života už prostě, víš co, deformace. Na YouTube bývá funkce. Je takový to díky, ne? Jo, ale to ještě není vlastně...
To je jenom u starých kanálů. Není zač, ale... Je to na Swagliftu, má to Péťa, ale na jiných kanálech to nemáme, takže zatím to tady není. Takže zatím nám můžete poděkovat tím, že se připojíte k členství. Jinak máte tam vlastně smajlíky speciálně, nějaký výhody a tak dále. A pak tam bude sleva na Sapči OnlyFans. A... Sapči, ty posíláš srdíčka za peníze? Nebo jak to funguje? Ne, já jsem si všimla, že to máme na jednom právě a ty si nevěděla, kde jsi na tom Swagliftu, takový to srdíčko a oni dají srdíčko a potom jsou ty penízky, když jsi napsaný. Ta skrytá zpráva, někdo Sapči pošle srdíčka a ona, víš to, level 2 fotka, za kolik? Tak to se loaduje pomalu. A poslední stádium je to mlíko. Vlávy. A to by bylo dobrý mít na webu třeba jaké fotku. Sapči na hou, že jo? A podle toho, jak moc se plní ten donate goal, tak se odkrývá ta fotka. To je dobré. Hej, to jo, to by šlo. I když boss, když si zaplatí až sem, tak proč by to odkrývalo až kolena, že jo? Tak tam by to mohlo být jakože přes nějakou určitou částku. Nevíš, jak bych to udělal, že by to jelo sem a pak by to zašlo od nohou. Pak odprostřed. Budem to odkrývat do spirály, prostě, chápeš? Takže na konci pupek. Takže vyjde pupek, to je taky na hono. Vymyslete to lidi nějak. Máte tu dohodu se Sapčou, že jo? Takže až bude 1000 členů, tak vlastně odhalíme Sapči OnlyFans. Ona to má pod skrytým názvem, takže je to nedohledatelné. Prostě má tam jenom nohy, že jo? No, chodidla na ten food fetish, no. Ale ne, tak to tam nejsou jenom chodidla, tam bude všechno, že jo? Já chci rozšířit sortiment. Zatím tam mám Tarantina jako odběratelů. Takže lidičky, co vás sede každý den? Kdo chce začít? Kuba, toho bude co? Určitě spousta. Ne, nechci začít. Ty nechci začít. Tak Hanzi. Janko, začne. A co jsi z toho ujal? Co já teď ani nevím, ale sere mě tolik věcí, které když řeknu, tak mi řeknete, že vás seru, že mě se loky p***y. Začněte tam odsaď. Janko, začni ty. Začínáme tady odsaď. Je to pravda, ale Kuba začíná chudá. Název je, co nás sere každý den a já to osobně jako střídám. Já se nevytáčím jednou věcí furt dookola, já to jako udržuju fresh, takže každý den se vytočím něčím novým. Takže můžu vám říct, jako, že co mě vytočilo třeba tenhle týden. Do it. Tak úplně první věc, co mě neuvěřitelně vytáčí, je řídit v Praze. Či proč? Tak, to jo, mě vytáčí úplně šíleným způsobem. Ano. Protože uvedu takový příklad, jo. Je někde nějaká kolona, já si prostě jedu. A pak, až se posunu někam úplně daleko, tak zjistím, že vlastně nejsou v tom odbočovacím pruhu, který jsem měl být. Jo. A všichni jsou Pražáci, takže mě samozřejmě nepustí. A myslí si, že jsem už někde u Humpolce asi měl vědět, do kterého pruhu se mám zařadit, protože prostě oni to vědí, ale já to nevím. A pak je tam úplně strašlivý rage a párkrát jsem skoro vystoupil. No. Ale taky se mi to několikrát stalo, že na mě vlastně troubili Pražáci. Já se úplně dívají, že jsi úplně kreten. Třeba oni se tam udělají ty kolony, ještě než tam je ta šipka, že jo? Takže jsi to ani neměl jak vědět, že za 200 metrů tam bude ta šipka. Hmm. Takže to mám úplně neskutečný nervy. No. Takže se snažím jako neřídit v Praze jako vůbec, protože prostě vždycky pak akorát Denča vedle mě prostě poslouchá, jak řvu a tak vůbec. No. Ale já i v Brně jsem zmatený teda. Je, Brno je v pohodě. Ty tam počkej, počkej. Jde možná. Ty vole, ale, tam když jsme parkovali vždycky někde, my jako... jsme zaparkovali ty vole u vás. To je šílený, no. Parkování to je parkování horší. Ale no. To je i tady v Liberci, Peťo, tady se taky nedá zaparkovat. Každý velký město to má problém. Ale to už je i v Plzni. Ne tak daleko, že jo, tady zaparkuješ někde, ale za Sapčou jsme šli znát kilák Jankovi, že jo, potom. No to jo, no. Tak to byl extrém, tyjo, to jsme fakt šli kilák, jako. To nemáte parkoviště v Brně. Myslím, že Brně máme takovou lepší kulturu toho řízení, jako že prostě, že když někdo něco neví, tak prostě neznamená, že... Míň tam spěchají ty lidi, takže nejsou ty agresivní. Jo, mi přijde, že Pražák, aby ušetřil 0,01 vteřiny, tak byl klidně někoho nechal spadnout z mostu, víš jako. Já nesnáším, když... člověk a ušetří mi to 1000 vteřiny, tak to Pražákovi stojí za to prostě. Já nesnáším, jak troubej vždycky, kvůli každý p***ovině ty no, lidi. No, to právě no. Vteřinu ty vole a už... Já, to je možná z toho, že ty lidi jsou frustrovaný, víš co právě. Tak za tím volantem se ty emoce prostě víš co, jako z nikdo ven, že mají ten pedál. Mně se hrozně líbilo, kdyby ty chytrý auta měly takový knoflík, že by se někoho mohl vyzvat na duel. A kdyby to akceptoval, tak by bylo normálně legální, že si vystoupíte a odejde jenom jeden, chápeš? Ale že by to bylo jako závazný legálně, že by jako souhlasil s tím, že to je jako... Že by vlastně on byl v tom autě úplně ta sedačka by ho vyklopila, odeřili se dveře, že on by... Ne, já nechci, ale pak to auto samo by... Ale pak už se aktivuje jenom jedno auto, chápeš? To je jako ne, duel, to prostě odejde jenom jeden. Kamenušky, papír a to auto by ho rovnou odbalo vevnitř, kdyby prohrál. A to je náhodný, to musíš tam vybít tu agresi, že jo? Ty ho chcíš bušit, prostě. Jasně.
Musí se zbavit toho steku. Ale fakt si představ ty chytrý auta a že by si jako mohl psát lidma v range, třeba přes Bluetooth nebo přes Wi-Fi, a jenom by tam začal šitolkovat ty lidi a pak bys ho jako vyzval. Tak pojď ven, pojď ven. Jak bylo, jak bylo v Demolition Manu, ne? Jak jim vyjížděl vždycky za ty nadávky, ty pokuty a tadyhle to, ne? Tak by to každý měl v tom autě, ty vole. Řídíš jako debil, víš co, furt by ti to... Ale jakože kdybych chtěl vidět svět shoře, tak podle mě by úplně stačila tahle funkce. Kdybych mohl jako disovat lidi ve svém okolí a podle mě by se lidi prostě vyzabíjeli. Tak od toho je YouTube. Tak voice chat, vole, v CDčkách. Ale když na YouTube někoho zdisíš, toho nepotkáš, ale když zdisíš někoho, dostojí v koloně tři místa před tebou, tak jako může jeden z vás vystoupit, že jo? Jeden z vás právě, to je ono. Vždycky jenom ten jeden z vás. No každopádně, když by lidi vlastně mohli, když by auta mohli hlídat vlastně to, jak lidi třeba se za volantem chovají špatně nebo takhle, že jo? Tak já se třeba hrozně těším na ty automatické auta. A zase takový příklad, proč se na ně hrozně těším, že to všichni známe. Jdeš po dálnici. Jeden kamion jde 80 km, druhý obíhá a jde 81,3. A ty jdeš třeba 4 minuty a díváš se, jak malinko ten zpěťák ho předběhl. Pak se trošku vrátil. Pak zase, a ty tam čekáš fakt 4 minuty, než ho běhne. A já se tak dívám a říkám, kámo, já se tak těším, až přijdeš do práci. Prostě vidět, jakože, že hele, ale jeho auto prostě, automaticky. Ne, jakože mám chodit domů a koupit akcie Tesly, abych dal moje peníze někomu, kdo vymýšlí způsob, jak ty lidi nahradit prostě. Jakože prostě do 10 let jsou ty lidi bez práce, já se na to těším prostě. To fakt je hrozně. Jakože takhle já bych nechal bez práce jenom ty lidi, co předjíždí, ale jakože to nastane plošně, že jo, prostě řidi si přijdou. Jeden náš člen Dan zrovna vlastně psal, co ho vlastně jakoby sere. Psal nám to do komunity pro členy a psal tam právě, že bezohlednost lidí k řidičům kamionu. Ale jakože, ale proč by, ale já vím, že přijde nějaký řidič a řekne, hele Janko, ty jsi úplná p***a, ty tomu vůbec nerozumíš. OK, nerozumím tomu, ale ty musíš prostě obíhat o 1 kilometr rychleji než ten druhej prostě, jakože na to, ať si říkají, co chtějí ty lidi, na to prostě není dobrý argument, ať všechny kamiony jezdí stejnou rychlostí a sedím se, že až to budou řídit počítače, tak to budou chápat a všichni budou jezdit stejně, takže třeba všichni kamiony pojedou 90, tečka. Já si hlavně myslím, že když jsi jako řidič kamionu, že to musí hrozný nervy, jak vlastně jedeš těch 10 000 kilometrů, víš co, úplně znuděnej. Je to těžká práce, já to nechci nějak jako zlačovat. Že to je takový oživení, víš ty, že já tě chápu. Můžu ho natřít. Ale je to něco, co objektivně jako, že... A to je jediný vzrušení. Každý vlastně, mu chází den, jako, že to pak prostě... Pak se dají ten Eurotrack simulátor doma, víš co, jak jsem... Tak ono, když máš plný kamion při bylíku, tak tam musí být dřív, že jo, prostě. Tak prostě chceš předjet všechny. Ono bez tak, kdybych byl řidič kamionu, tak to dělám taky, jo, ale když nejdu, tak mě to šíleně sere. Ale je to jako, co tě sere každý den, takže je to v pořádku. Je, odpovídám na otázku, jo, to, jinak bych to neventiloval. Oni ty kamionáci vždycky se snaží ty uprchlíky odhnat, že jo, a Janko, pojďte. Co děláš takhle? Mají tyče elektrický. A Janko, pojďte 500, tvoje liber, pojďte, z vás. No, můj strejda řidič kamionu a vlastně hodně často jezdil do Francie a vlastně když dřív byla takový, jakože byla hodně velká ta uprchlická vlna z té Afriky, tak kámo, třeba 6x mu normálně rozřízli plachtu v noci, normálně naskákali mu prostě týpci do kamionu a převáželi je, že jo, a nevěděli, jak je vyhnat. A nechtěli mu pomoct ani policajti, že on uměl jenom česky, že jo, že nechápali prostě, co chce, takže hodněkrát ho zastavili vlastně a řešili ho za jako převaděčství. Že on mohl mít jako problém za to a on jako rád neměl s toma dostat. No, normálně nahoře, oni vlastně vylezli tou, ta zadní sajta, jako jak se odvírá, ta je pevná. A oni normálně vylezli, rozřízli si tu plachtu jako ze zhora, takže to vlastně nevidíš, když obcházíš ten kamion. A normálně se tam naštosovali někde mezi palety a když celníci vlastně odevřeli, tak neviděli, jestli tam někdo je, protože oni tam byli zalezlí, že jo, a tak dále. Že jo? A až když byla důkladná kontrola, tak tam najednou byli černoši. A ty tam jak řidič jako prostě, jako co můžeš říct, víš to? A oni ti nevěří prostě. Jakože tam byli... Tvoje povinnost je, že musíš to auto vlastně zabezpečit tak, aby vlastně se tohle to jako nestalo, chápeš to? Jak tam pošli nějaký plynerovatej každých 10 minut. To to chtěl říct. A povinná výbava kamionáka, ne? Nějakej slzák. Vždycky vstaneš do práce, víš co, hodíš tam slzák do zádu. Buď něco vyleze nebo ne. A to byly ty videa, jak prostě ty kamiony před tu Anglii, že stály a tam naskakovali jim normálně. No a jak házeli jim tyče, jo, a do očelního skla a všechno. Je to šílený. To. Nemohl bych to dělat, jakože ty lidi jsou jako fakt borci. Ty řidiči, kteří přijdou o práci, takže vlastně hrdinství končí, hoši. No jak ty automatický auta jim zabrání, aby tam lezli? Takže tam nebude žádný řidič, jenom, ne? Tam nebude žádný řidič, jo. Kámo, tam bude jak v Úlu, v Residentu, víš co, ty lasery. A jak on si úplně jim uskočí, víš co, a teď to úplně strašně rozkostičkuje na malička ty kousky. A hodí to do těch Heinz, ty vole fazury.
A jede se dál. Miluju budoucnost. No, Janko teda si stěžil vlastně na provoz v Praze nebo na řízení v Praze. Souhlasíte, že vás to sere? Já musím říct, že jo. Já neřídím a sere mě to tam jak svině. Tak... A to neřídím jako. A mě sere všeobecně to v Praze. To mne... máme taky společný. A třeba když kalíme v městě, tak mi Praha nevadí. Když jdu na Václavák, víš, já jdu někam venku, to mě jako nesere. Já nesere, jak je tam moc lidí, prostě já to nemám rád. Ten Liberec je takový malej, ale prostě je tady všechno a skoro nikoho nepotkáš, jo. Vždycky, když večer někam jdem, tak nikoho nepotkáš po ulici. Což je tak dobře. To nevím, jestli je dobrý, teda úplně. To je dobře. Ne? A, ale ty, když půjdeš vlastně na Námko, nebo tam takhle dál, když do fóra nebo do, tak je taky strašně moc lidí. Jo, tak to je fórum, tam žijou všichni tady v tom centru úplně jak magoři. A mně přijde vlastně, jakoby já jsem z malého města, že Praha nebo Liberec, že v tom nevidím rozdíl, víš, že to aglomerace těch lidí stejně jako obrovská. Ale jo, mě to jako tak nepřijde. Mně přijde takový jako... sweet spot na tom 500 000. Jakože ty města přes milion už mě začínají štvát, zase jako, nevím, pod 100 000 už mi zase přijde, že se tam vůbec nic nedá dělat. Ale víš, tak 200, 300, 400, 500, to se mi jako líbí. Povídej mi to Nový Bor, 15 000 obyvatel. Podle mě je velkoměsto Nový Bor, když Čerov má 3 000 statyrov. Moje vesnice má 450. A ty jsi teďka 451. To nebo už jsi započítaná? No, asi už jsem započítaná, už tam mám trvalý bydliště. No. Pustý ty vodu. A představ si, že jsi třeba puberták v takovém městě a máte tam jednu hezkou holku no. A to už jsi měl třeba. Já jako jsem, ano, já jsem tam žila, no. Ale co budeš jako dělat? No to bylo hrozný, no. Musíš jezdit prostě do toho většího města do školy. No, ale každý den sedíš v autobusu hodinu. No, ne. A tak Denča třeba jezdila každý den přes hodinu autobusem do školy. Já jsem taky jezdil. Já 10 minut. Každý den. Musel jsem jezdit. Myslím, že byste jeli 2 hodiny busem někam jebat. A zase jsem měla dobrý známky, tam nikdo nebyl. Nevím. Já jsem nejebal v tvým věku, když jsi jebal, takže já nevím, jestli... Počkej, co? Ve 30 letech. Mám vás rád. Dejte si ggbustry.com slovo kod Bender, možná si zabu. Peťa to má... Když bude Peťa bohatý. Víš, že vybereš ten goal? No právě. Buhany potovat ty zlatokopky. Takže ty, takže jsem si brát hodně boostu, ty míříš jakoby na high cost. Ale oni si budou myslet, jako, že mám peníze. Stačí mystifikovat, nemusíš opravdu mít ty peníze. Pak když to rozvíjáš potom, tak už je to jedno, že jo? Pak už může jít. No. Co jsi řekl včera Šupimu? Co jsem mu řekl? Co myslíš? Že jsi měl blow zadarmo, protože jsi youtuber. No jasný. Jenom jeden? Ale to bylo od kamaráda. oni včera kalili, ne? A bavili se tam o nějaký holce. A Peťo, ty jo, měl jsem blouč a ten šupí zadarmo, jo? A Petr, však jsem youtuber, ne? Ale mě na tom nejvíc... Já nemusím platit, že YouTuber. Jsem youtuber. Mě na tom nejvíc překvapuje, že hnedka ta jeho první reakce byla zadarmo. Že jste smrdí všichni, ty vole. Proč? Já jsem to jenom poslouchal. A směješ se tomu. Tak víš co? No, já jsem se smál tý odpovědi. Peťa se veze na tý vlně solidarity k Ukrajině, víš co teďko? To teďka jsou na Tinderu jenom samý Ukrajinky. Teď, ty vole. Včera jsem koukal na Dušanova hashtag mé, neviděl jsi to včera? Já jsem to viděl. A viděl jsi ten stream potom? Co on to tam streamoval? Já viděl ty tady na TikToky. No a on koukal ale na ty TikToky hodinu. Tak to jsem neviděl. A ty vole, to je úplně... Můžeš fakt... kontext jenom Peťo, co byl? Dušan prostě měl nějaký TikToky od tadyho, co teď točí jako na tu Ukrajinu. Uhum. A pak na streamu to jakoby na to koukal asi hodinu a on prostě tam jako, to jsou, já to nedokážu popsat takový cringe, víš co, že tam prostě něco říká, něco si přečte článek na tom TikToku a jakože, no, ruský ty, teda hovno, ukrajinský cigáni nebo teda Romové, pokud chcete radši Romové, tak ukradli tank Rusákům, a takovýhle TikToky má na ten téma prostě a točí je denně. A úplně se prostě, a Dušan jako říká, že se hrozně, že to jenom milkuje tu situaci, aby si zvýšil dosahy na tom TikToku, že tam nic nepřidává. O tom? Jo, tam má video, jak takhle dělá do kamery. Jo, tamhle není kamera teďka. Putine! Přestaň s tou válkou! Putine, sakra! Putine!
A on neumí hrát, ten nejvíc cringe, ty vole, na tom, že on ani neumí hrát, takže to působí tak hrozně čurácky, že bys mu takhle napál do té kamery. Proto já osobně, to je můj názor, nemyslím to špatně. Jo, ty už jedeš to na jo, už jsem pochopil. Takže Peťo, vlastně můžem říct, co tě sere? Starý mě sere, po včerejšku. Když jsem viděl, co Dušan koukal na to, tak to mě tak sere. A pak ty vole, tam měl nějaký storíčko, že dostal do nadržky v nějaký Ark baru v Praze nebo co. Že prej, no mě tam zmlátil, prostě šel úplně v pohodě k sich, neměl nikde nic. Šel jako domů a já jsem byl teď v Praze, nebo v prdeli, nevím kde byl, v tomhle baru. Jsem chtěl si trošku sám jako povyrazit a zapomenout na to utrpení, na tu válku. No a mě tam prostě majitel začal mlátit a když se tam ptám proč, tak on, no protože jsi Ukrajinec. Už vidím tuhle situaci, no. Jakože on si to odůvodnil. Že to tak přesně ne, on to řekl, že to takhle jako bylo, prostě má takovou storku, ale vůbec to nepůsobí důvěryhodně od něj. Prostě nevěřím tomu, že se něco takového stalo. Myslíš, že se chtěl jako obět jako... Nevím, podle mě, co tam psali lidi, že si mysleli, o to řešili, že podle nich spíš tam dělal bordel nebo něco a tak ho vyhodili. Jo, on možná ho nikdo nezbyl, že jo? No já mu nevěřím, je to tak ne, pro mě je tak vypočítavý člověk jako za mě, že mu nevěřím. Historie Tarryho je vlastně, že v nákupních centrech skákal vlastně mezi lidma, víš, byl prostě v OCčku nějakým a tam skákal přes různý květináče, eskalátory a tak dále a vysmíval, utíkal před tou ochrankou a vysmíval se jim, jako víš, že tam fakt dělal jakoby jako... problémy, úplně se choval neslušně. Takže máš pravdu, že ta důvěryhodnost se hledá těžko, když vlastně víš, jak ten člověk začal vlastně na YouTube. Ale to je takový, já fakt to nesleduju vůbec, ale včera jsem koukal, jak Dušan, co to ani nesmál, on z toho byl úplně v hajzlu. Já mu teď vždycky pustil Oblivion Music, když tam něco říkal na tu storičku tady, ty vole, ale... Víš, on šel skákat vždycky do míst, kde byli lidi a řekli, prosím mě, mohl bys tady přestat skákat, a on schválně ještě víc skákal. Takže... Bo jako ze začátku skákal, jako dejme tomu někde na veřejnosti, kde to nebylo tak hrozný, že ty lidi byli většinou spůzený, že tam vůbec skáčou, ale potom ti skáče v metru, vole, metr od týpka dělá salta a takovýhle, že jo. A přišlo mu to v pohodě a už v tu době jsem si říkal, to je jaký debilní podle mě. No a pak rozjel úplně ty hovna, jak prostě a... Ne, chci to ani řešit, ale sere mě tady teda, to je taky jedna věc, co mě sere. To je jenom včera, protože jsem ho viděl, jak to nesleduju. Ale je zajímavá věc, Dušan ještě hrál nějakou hru, co mu udělal týpek na streamu. Takovou adventuru, něco jako Život není krásný. Znáte Život není krásný, ty hry, ne? Tak to jste přišli hodně. To je od toho, od Řezníka, že jo? Tak prostě dělali hry dřív. No a prostě měl takovou adventuru, a že tam chodí jako Dušan sám ze sebou, jako hraje sebe a teď vlez do jedné místnosti. A tam jsem udělaný já, ty vole, připoutaný v nějakým bazéně ve vodě a plave mi tam hovno vedle hlavy, vole. A to je tvoje oblíbená hra, nebo nová, nebo co? Co? To je nová udělal, hra teďka. To někdo udělal hru přímo Dušanovi, že ji vytvořil. Já myslím, že ty jsi to hrál. Ne, já jsem na to koukal a teď tam vidím, a prý, to je Brunér, vole, má hovno bazénu, no to je mu podobný. Říkám, máš chuť na mlíko, Hanzi? No, absolutně vůbec. Ale pak mě hrozně sekala ta představa, že vlastně kdyby někoho takhle připoutali v bazénu, tak se tam prostě musí vysrat, že jak, že mu tam bylo ty hovna. To bylo ve Stranger Things, ne? Tu zavírali do toho bazénu. Tu hlavní týpku, tu jedenáctku. Eleven. Jo, ale to tam nesadlo. To tam mělo určitě věci. Jak pro koho? Asi to je individuální, ne? Třeba pro mě by to byl nejhorší trest. To hovno. Tvoje, ne? Kdybych musel plavat v bazénu. Proč moje? Nebo číkoliv, víš to, ale tvoje. Takže jako moje hovno by bylo horší než Jankovo pro tebe. Toxičtější. Tak to mě nějaký sere. Přátelé, teda, je vlastně dobrý, že jste zašli takhle, takže každý vždycky můžete říct jednu věc, vždycky, co nás jakoby sere, a pak to budeme takhle točit. Jo. Janko, jenom chci říct ty tvoji věci. Víš, co mě baví na malém městě? Mě baví, že musím vždycky někam dojet. Protože já rád řídím, rád jezdím, takže furt můžu někam jezdit. Víš, že třeba jsem do Liberce do studia můžu dojet. Když bych bydlel v Liberci, tak si vlastně nezařídím vůbec. To bych jezdil z parkoviště na parkoviště a bylo by to úplně. Přesně tak. Ono v tom velkém městě tě ani nebaví to řízení, takže ono to tak vychází. Jako. Takže fakt mám rád, že jedeš z malého města do velkého, víš co? Takže tak. To řízení po městě je to nejhorší, že jo. Jako... Ale na těch vesnicích je to sranda. Hmm. Ale jo, na vesnicích jo, ale jako bych nemám auto. A tak když prostě vidíš, že jsi na vesnici, před lidi na random jenom zastaví na hlavní ulici. To hnedka víš. My máme semafory třeba, že nestaví random. Jako, ale... Ne, ale když někdo potřebuje zaparkovat, jenom zastaví a vystoupí a hotovo. Jo, no, to dělám. To je pravda, no. Občas, no. To občas dělám taky. Ale, takže vlastně,
ty okrsky jsou super prostě. To je nejlepší, víš co, na okrskách. Já nemám rád na dálnici nebo takhle, že jo, takže. Tak, Sapčo, co tě sere každý den? Ale teď poslední dobou. No tak když jsme tady načali tu Ukrajinu a tu situaci, tak já jsem jako určitě pro pomoc jako Ukrajině a Ukrajincům a sama jsem přispěla na různé organizace a tak, ale začínám si všímat, že to normálně jako začíná utlačovat nás ostatní. Že teďka třeba mi, nevím, klientka říkala, že prostě se ucházela o jednu práci, už ji měla jistou a měla i jako právě na to jako vzdělání a tohle a prostě jí řekli, že ne, že tam dohodějí teďka Ukrajince, že prostě oni to potřebují víc a začínám si toho jako hodně všímat, že prostě jako a snad jsem i slyšela, že jako vyhodili několik Čechů jako z práce, aby tam dosadili Ukrajince a tak, takže to mi začíná trošičku jako štvát, že ta válka začíná mít dopad jako na náš i komfort a celkově růst prostě cen paliv a všeho začíná mi to jako trochu štvát, no. Byť to jako samozřejmě chápu, že prostě hold, bohužel, jsou na tom na hovno, musíme jim pomoct, ale myslím si, že by se vždycky mělo jako pomáhat jako do té, že zrovna u nás v Česku mám pocit, jako že kolikrát pomáháme na úkor jako našich lidí, že našim vlastním lidem tady není jako ten stát schopen pomoct, když potřebujou a v ostatním jo, na úkor našeho štěstí občas. Jakože není z čeho rozdávat a stejně rozdáváme, nebo je to jako... No, že jako třeba máme tady, já nevím, důchodci mají prostě důchody úplně na hovno, nejsou schopni z toho vyžít, matky samoživitelky nejsou kolikrát prostě schopny vyžít a těm se nepomůže a pak prostě přijdou Ukrajinci a těm se prostě dávají multisportky, dávají se jim prostě strašně moc jako keše, zadarmo ubytování, všechno prostě. Kolik jim prostě teda dávají, když to tak moc? Já nevím, jako já se nebavím o konkrétních číslech. Taky nepřijde, jako že to... Já jsem jenom slyšel, že si vlastně jakoby vybírají, kde chtějí jakoby bydlet. Víš, že hodněkrát odmítli nějaké místo, dostali nějaké místo, kde tak, můžou být ubytovaný a odmítli to, že to prostě je starý. Jo, to jsem taky slyšela, no, že je to třeba jako taková kartička, na kterou můžeš třeba zadarmo chodit, no, jo, do různých, já nevím, fitness center a velmi center. Jinak s těma důchodama, to není pravda, včera jsem se zrovna bavil s našima, že táta má v důchodu víc, než bral vlastně práci. To má dobrý, no. Ono se to odvíjí od toho, co jsi dělal za práci, no, právě. Takže když někdo prostě držel jak blbec třeba za malý peníze, víš co, tak bohužel. Jo, to je přesně moje babička, jako ta celý život dělala ve zbrojovce prostě a dělala tam fakt jako celý život rukama a teďka prostě vlastně bydlí u třeba mých jako rodičů a sama by jako nepřežila, protože by z toho důchodu ani nájem nezaplatila na to, jako no, jako v těch velkých městech tak. Podle mě, víš co, já nevím, jestli má třeba máma 15, táta 15. No to ona jakoby, nemá. Ani hovno. Kdyby měli 15 někde ve velkém městě, to máš za nájem, asi v hajzlu, že jo? No jasně. Bys byl sám. No. Takže je to takový, že už to začíná jako dost ovlivňovat i jako nás, no, tak to mě jako, nevím jestli sere, ale tak jako mrzí, no. Ale tak nějak úplně nechápu, jak by nás to mohlo jako neovlivňovat. No tak jasně, jo, a tak jako sere to, jako, sere tě já to, nevím, jo, ale pár stovek kiláků od nás padají bomby. A jakože pokud by si nechtěla, aby padaly ceny, jakože stouply ceny benzínu, tak musíš každý měsíc posílat absurdní peníze do Ruska, které jdou přímo těm na tu armádu, která bude střílet naším směrem, jo, takže ale to... já jako si nediskutuju, proč jo, nebo proč ne, jenom říkám, jako no, sere mě to, no. Tečka. No. Já nevím, mě to nesere, nebo já nevidím. Co mě, nevím, sere mě, že si musím v létě holit nohy a jako můžu to nedělat, no. Ale tak se to stejně. Já to jako spíš že... mám, že já nečekám, že něco dostanu od někoho, jako víš co, jak to říct, že jestli někdo pomáhá Česko Ukrajincům, tak to není problém, protože já nečekám, že od státu někdy něco dostanu, nebo od něm něco budu chtít prostě, jako nejsem v tom. Jakože jako, si myslíš, že lidi, co vlastně něco dostávají, tak jsou naštvaný, že dostává někdo jiný? Ne, ale já to moc nechápu, víš co, ty... Lidi jsou na straně, že je drahý benzín a můžou za to Ukrajinci, mi přijde, jestli to hrozně moc... Ne, nemůžou za to Ukrajinci, ne. Ale spousta Čechů si to myslí prostě a jsou z toho na straně, jakože. To zase sere mě, jakože jak se teďka všechno zase hází na ty Ukrajince, to jako za nic nemůžou. No jasně, tak Ukrajinci jako nemůžou za nic, to je jako jasný, že jo. Jakože prostě Češi si rádi stěžují, no mi přijde.
Ale já nejsem v tom, postavení, aby mě to staralo, protože se o sebe jakoby postarám sám, víš co. Mně přijde, že nejvíc lidí, co nadávají na to, že Ukrajince nás vyžírají, jsou ty lidi, co vyžírají tenhle ten stát. Teď jsem to říkal právě, ty lidi se dostávají, jsou ty lidi, co normálně jako budují hodnoty a jsou normálně finančně ohodnoceni za to, že budují hodnoty, jich se to jako kdyby nějak netýká, že jo. No jasný. Jako zase to nemyslím úplně proti všem, jako když někdo v těžké situaci, víš co, nemá taky peníze, tak kápu, že to sere, jako. Ale nevím, no, je to prostě složitý téma, tohle nedokážu pochopit, jak říkáš. Já to chápu, co je sere, ale nepřijde mi, že se to hodí tyhle stěžovat si na to, když je válka prostě. Já jsem chtěl říct teda, že vlastně... Jak to byly, sorry, ty memečka, jakože Ukrajinci sem chodí, mají lepší mobily jak my, jako víš co. Nebo jako takový to, ten mín, no, víš co. To mi právě přijde, že vždycky nadávají právě ty lidi, co jsou na podpoře a podobně, tak se takhle naváží na ty Ukrajince. Ale víš, jako já nevím, třeba teďka, kdyby začal se střel do Česka a já jsem, já nevím, odjel do Berlína a v kapse měl 13 Max Pro, protože ho prostě mám koupený, tak to teďka jakože to je právě nechají, nebo jak se, vole, co je to za logiku? Jde za iPhonem a jde, jde tam zákačkem. Oni se lidi myslí, že tam žijou Ukrajinci ve stanech, ty nebo tak jako brze odejdeš z velkého města, tak budeš mít značkové hadry, budeš mít poslední telefon, no. Ale jakože ty nemáš už příjem, že jo? Takže tebe ty keše, co máš, tak dojdou. A teďka co máš, jako... To je to. Já to nechápu, jak proč argument proti ním, nechápu to. Spíš mi jakoby přijde jako divná jiná věc, že v Plzni samozřejmě je hodně Ukrajinců, je to v pohodě, ale je tam hodně chlapů. Fakt si šijám, že jich je fakt hodně chlapů, ale je to dost divný, že vlastně... Museli odejít ještě předtím, než jste vyhlásil ten jejich zákaz odchodu, že? No jasný. Nesmí už odcházet chlapy. Právě, a tak ty si říkám, co, jako jasný, tak prostě třeba... Oni neodjeli všichni prostě asi, ne? Nebo jo, přijeli nový, myslíš? Tyba, já nevím, mně přijde, že tam fakt těch jako nových to... chlapů, co přijelo, vidím fakt hodně, tak si říkám, jak to, jak můžou zmizet z Ukrajiny, prostě, když mají to povolávací právo, víš, to je docela zvláštní. Já jsem vlastně slyšel, že oni ten povolávací rozkaz vlastně musí vyplnit, vykonat jenom, když ho dostanou fyzicky do vlastních rukou. Když vlastně ne, tak je to na jejich rozhodnutí. No a jak to děláš, když máš třeba jako chlap sám vychovává malý třeba děti, tak jako asi vypadne ten chlap s těma dětma, ne? Nemůžeš poslat třeba malý děcka samotný jako na blind někam, ne? Tak třeba mají možná nějaký výjimky, nebo já nevím. A já jsem nevím, že i posílej, jako, že právě i jenom ty děti vlastně. Jo, že tak jenom... jako samozřejmě, že spousta lidí chlapů nebude chtít bojovat, tak zdrhnou, že jo. No, to není tak divný. No, tam nejde o to, jestli nechtějí, ale jako, že, tak jak se to prezentovalo, bylo, že ani nemůže odejít. Jo, to je pravda, no. Ale tak jestli to mají takhle osobně, že to musí dostat, tak... To ještě vtipná věc k tomu Tarimu, on tam měl, tam někdo psal, proč nejde teda jako na Ukrajinu pomoct taky jako bojovat. Nebo jako, proč by tam asi chodil, že jo, čvina. Ale on tam jako psal, že je nekonfliktní. Nebo prostě ty odpovědi v těch já vám to pak musím pustit, to nepochopíte. Ale on prostě zrovna jako postýlá rance peněz tam, ne? Že já vůbec jako, nevím. Já mám dojem, že jo, a to zrovna jako v jeho případě si myslím, že je rozhodně užitečnější, když super tam pošle prostě 100 litrů, než prostě... To jako je super, že to dělá, tam ale bojovat mě, a je moc asi nepomůže. Kokot pro mě to. Ne, ale to je, už nevím, já vám to pak pustím, nechci to zpobírat tady, ho, sorry. A víte, co mě sere? Sere mě, že strašně moc lidí tady tu situaci absolutně neeticky jako zneužívá. Že jsem třeba poslala několikrát jako prachy na Ukrajinu a jednou se mi prostě stalo, že to byl nějaký jako nějaký fejkovej, nějaká fejková sbírka, že prostě lidi si chtěli nahrávat peníze, tak udělali, že prostě sbíráme na Ukrajinu, poslala jsem tam prachy a pak jsem zjistila, že to skončilo nějakým koktům prostě. Tak to, je to mě jako... to úplně, myslím si, že prostě jsou jako věci, jako ze kterých fakt jako by neměl bys toho využívat. Ale já jsem dneska prodával nábytek za drobný a někdo mi taky napsal, že to je pro Ukrajince a že mu to mám dát všechno zadarmo. No. Ale myslím, že ani nemluvil ukrajinsky. No, a chápu, jako to nechápu prostě, jako jo, to mě fakt prostě sere. Prostě jsou vychcaný ty lidi, chtěl jsem říct Češi, ale je to úplně jedno, odkud jste všichni. Já chápu zmrctví, chápu vychcanost, ale myslím si, jako, že prostě jsou jako věci, kde se to jako nesmí jako dělat, jako komu to jako morálně jako dovolí ta hlava jako toto udělat, víš? Že jako... A když jsou zmrdí, to na tím nepřemýšlí vůbec. Bohužel, ne všichni, ale no, samozřejmě, že ne všichni, ale radši to říkám, aby tam někdo dokumentu nepsal. Já nejsem zmrd, Petře. A jestli jste zabili toho králíka, tak si mě fakt zklamal. To tam někdo psal. Někdo ti psal? Ježíš. Ježíš, jsme ho fakt rozstřílili. Já jsem napsal, ne, byl to dobrý herec i oběd. A on tam, jestli jste tomu králíku ublížili, tak si mě fakt zklamal, Petře. A já tam s těma, ne, těma ostrýma střílim potom Petrovi, vole. Jo no, Patrik je mrtvej, Tomáš je mrtvej, já taky. Ježišmarja. No, jestli můžu jenom tomu dodat, vlastně já jsem chtěl říct, že mě sere vlastně ta válka na té Ukrajině, ale vlastně to, co jste řekli, tak to chci jenom doplnit.
mě sere tohle ten náhled na ty Ukrajince, že ty lidi se tváří, jak kdyby neměli právo na kvalitní život, jak říkáte, že mají telefony a takhle a ty vole, oni mají lepší, jak kdyby měli přijet na trakaři prostě rozstraných hadrech. Jako, že oni to berou, že jsou jako 30 let za opicema na Ukrajině? Ne, protože Peťo, protože naprostá většina lidí bere Ukrajince jako levnou pracovní sílu na práci, kterou lidi nechtějí dělat. A jako je to prostě takový klišé, bych řekl, nebo zažitej takový zvyk, víš co, že tohle to dělají ukáčka, nebo tohle na to zase že ukáčka, nebo takhle, víš co, a ty lidi žijou v tom a vůbec nechápou, že se už posunuli, víš co, a třeba Kyjev, to je hlavní město, to bude stejně rozvinutý, jak Praha, bych řekl. Já jsem tam byl na dovolený, jak dítě. A už my jsme tam byli, že jo, taky před těma pěti. Babiš posílá syna na Krym, na Dovču přece. Takže něco dobrýho tam být musí, ne? Asi. Takže tohle to mě sere, jakože lidi vlastně posuzujou tu situaci podle toho, víš, jako je tam válka, padají tam bomby, umírají tam lidi, mohli jim umřít rodina, to je jedno. A oni, tyjo, ty máš telefon a tvoje Gucci bundu, no tak ty seš o mé úplně. Hlavně, jakože, kdyby si to koupili po cestě do Česka, víš co? Ale jakože, když odjdeš s drahýma věcma, i když bys měl poslední MacBook, poslední iPhone a drahý hadry, tak právě ti skončil příjem, že jo? To znamená, ty někam odjdeš a jenom můžeš rozprodávat to, co ale máš. Ale řekl bych právě, to bych ti řekl, že to dává ten největší smysl, že se vezmeš ty nejdražší věci, abys to ano, mohl vyměnit. Tak, tak to si vezmu, jakože starý to je, víš co, to prostě vám to dojde, protože nemáte dvouciferný IQ. Jako. No. Padaj bomby, nechám tady svůj herní komputer. Ale víš, jakože já jsem viděl nějaký komentář. Ale tak třeba grafiku by si hodil do kapsy, že ustřelíš a koupíš si za něj něco jiného. Tak protože když máš takhle škatulku, co stojí 40 tisíc, tak si hodím do kapsy a tam ho střelím za hranicem a něco koupím za ňu, ne? Tak jako... Peťo, ale viděl jsem na mé komentáře. Ty Češi, ty vole, on si tady nosí 390, vole, ukáže. A já jsem normálně viděl komentáře, jak lidi schánějí prostě starý věci a jako debatují o tom, že já bych šel v co nejstarších věcech, vole, nic bych si nevzal a takhle, abych všechno dostal, oni všechno dostávají, víš, jakože prostě takhle, jako říct prostě, já bych řekl, ty vole, kdyby jsme měli, tak prostě jim dáme všechno, protože prostě tam je válka, umírají tam, přišli o vlast, o domov. Vem si, že tam buduješ podnikání, rodinu, postavil si z barák třeba nebo cokoliv. Teď si o všechno přišel, nemáš nic. I kdyby si dostal nejdražší iPhone, i kdyby si dostal tady nový auto, tvůj život tam prostě možná navždycky skončil, to nevíme prostě. Jako co ti to vynahradí, chápeš? Nebo to, že ti někdo zemřel prostě. To je máma s dětma, ty vole, a její manžel tam bojuje prostě a třeba s ním nemají vůbec kontakt, nevědí, jestli žije nebo takhle. Žádná podle mě hmotná věc ti nevynahradí, jakoby, prostě to se nedá vyčíslit, jakoby. No já si to nedokážu představit, že bychom museli prostě ze země a všechno, co tady bylo, vlastně může být v píči. Každou chvíli ti může spadnout bomba na barák. Jak ty lidi jakože nadávali, že proč jim posíláme zbraně, prostě my musíme platit za ty zbraně, nebo nám pak budou chybět ty zbraně. Říkáš, tak máš někoho, kde je ochotný chytit ten samopal a jít bojovat prostě. Místo tebe, že jo? A místo lidi... tebe. No. A to, ty si ho chceš vzít a jít tam místo něho? No. Tak buď pro boha rád, že ho nemusíš ty držet ty ruce, ne? Jakože co víc ještě chceš? A jinak chci říct prostě, že myslím si, že Evropská unie je tak strašně jako bohatý společenství státu a tak dále, že podle mě ekonomicky jakoby se dá vyřešit do budoucna všechno. Víš, že prostě Česká republika zažádá o dotace nebo takhle, prostě přilejou si ty peníze na ty uprchlíky a tak dále, že teďka třeba to jde do nějakého mínusu, nebo víš, že to prostě dotuje ta Česká republika, ale vím, že se to všechno vrátí. Asi nám neřeknou, jo, vy jste zadlužený, ale protože jste posílali ty vole na pomoc to, tak to jděte do píči. Takže to dostávám hejty určitě, vole. Prostě je to blbý, no. Teďka mi přijde, že Ukrajina bude univerzální výmluva na všechno. Víš? Prostě a to mě jako štve. Takže co mě sere, válka na Ukrajinu. A jenom bych chtěl teda dodat, Ukrajinci jsou podle mě extrémní hrdinové a vždycky, když vidím Klička, jak prostě mluví, víš co, Vitali, jak Vladimír, já sleduju Vladimíra Klička prostě od doby boxoval, že prostě podle mě to byl pan boxer, jsem měl strašně na tyho zápasy. A jsou to neskuteční hrdinové a smekám před nima. A smekám i před tím posledním ukáčkem, který tady dělal nějakou fasádu třeba za nějaký blbý prachy nebo takhle, že prostě je ochotnej bránit tu svoji vlast a nějaký hodnoty, protože jim jde vlastně o zachování té Ukrajiny. Podle mě, rozumíš, to území dělá ten národ, tu vlast prostě. Jo, jako je to. Jo. Můžou Ukrajinci žít v Německu nebo takhle, ale prostě je to smutný, takže mě sere válka. To je jako... Na tom se zhodneme, všechny sere válka. Nás taky sere válka, samozřejmě všechny, ale je dobrý, že my jsme tady. Mě sere vezdit v Praze, mě sere tady, mě sere válka, a vlastně válka. Já jsem do toho právě nechtěl jako jít, já jsem se tomu jakože snažil aktivně vyhnout, ale... Tak já jsem sebe přeskočil. Hele, je to téma, co jako prostě teď je aktuální, tomu se nedá vyhnout, no. Jo, ale když se snažím jakože
já beru, že ten náš obsah často má ty lidi jako vytrhnout z negativních věcí, aby chvíli se jako bavili, tak já se občas snažím jako vyhýbat těm tak negativním věcím. Tak jako je to téma, co nás sere, no. Sobčana to dobře sklouzla, to jako, jo, no. Právě, že my jsme to dobře rozvedli, Sobčana to k tomu dobře sklouzla, já si myslím, že... Tak mě napadlo taky jakoby říct, že tě sere i jako, i vlastně, jak to říct, jakože... Já jsem pro všechnu pomoc a tak, ale to neznamená, že tě i nesere jakoby to, že to ovlivní prostě tebe, no. Jako, svým způsobem. Já si myslím, že o tom se třeba jako taky jsem viděl vlastně, že jako je dobrý, že nesmí zapomínat tu pomoc tady. Furt tady jsou i naši lidi, kteří potřebují ano, tu pomoc. Ano, to jsem jakoby tě chtěla říct, že jsme se tak strašně jako teďka fokusovali na pomoc Ukrajině, že někdy jako zapomínáme, že prostě ne úplně dostatečně jako pomáháme našim vlastním, jako. Což neznamená, že se nemá pomáhat Ukrajině, to jako jednoznačně ano. Ale prostě jako taky bychom mohli pomoct občas i tady. No. Jako tohle to je věc, co mě taky sere dlouhodobě, že vlastně musí být lidi, kteří musí vybírat peníze na vozejček, jsou děti s nemocí motýlí křídel, kteří si musí vybírat peníze na náplasti, sám prostě občas něco pošlu, že někomu vlastně máme faninku, který jsem nedávno posílal vlastně na nemocnou holčičku. Mě sere, že musí dělat sbírky, aby měli ne ty vole bohatý život a mohli si něco dovolit, ale aby vůbec měli tu základní péči. To je úplně, to mě sere. Taky nějaký to životní minimum standardní, no. Hanzi, co tě sere každý den? Takže když pomineme tuhle válku, už se k tomu asi nebudeme vracet, ne? Možná, to je téma, o kterém bychom mohli mluvit, si myslím, docela dlouho a je to v podstatě jedno, sere to nás všechny. Takže mě sere. Když se vrátím ještě k Jánkovi, řízení v Praze, to je samozřejmě trash sám o sobě. Ale já teď docela hodně jezdím jako Praha, Liberec, prostě Praha, Český Budějovice nebo takhle. Tak jsem zjistil, jak jsou lidi úplně debilní na té dálnici. Říkáš si, pojedu po dálnici, pohodička. Na ženu čas. Každou chvíli mi prostě třeba někdo vyjede do cesty s tím, že prostě nemá absolutně přehled o tom, jak ty rychle u něj můžeš být, prostě nebo čumí do telefonu nebo něco, prostě vyjede ti tam. Vůbec ty lidi podle mě na dálnici nemají vůbec nesledují, co se děje za nima. Čumí jenom před sebe, víš co. A dost často, ty vole, normálně já kolikrát předjedu toho týpka a jedu vedle něj a čumím na něj, aby se cítil jak úplný čurák a narval to do stromu. Za to, co udělal, prostě. Hans na něj takhle, ty vole. Takhle jedu, vole. Auto, protože mám auto, co mě drží v kruzích. A takhle čumím, prostě. Takže a taky čumíš jak krák o tom, ale. A úplně chci, aby se mě bál a najel třeba do těch svodidel. Chci, aby se mě bál. Aby už nikdy neřídil. To neříkej, tohle to je trestný, ty vole. Taky bys využíval ty duely, ale že? Já bych ty duely využíval. No. Ne. Ne, samozřejmě. Mad Max tady. Jo. A pak si jenom vždycky dáš tu čárku na to auto do dalšího. Ne, ale chci, to jsou road rage, takhle, určitě. Ale. Jo, to není road rage, ale road rage. Ale, hele, co bych chtěl říct k tomu řízení, že spousta lidí třeba jakoby furt nadává, nebo si myslí, že rychlá jízda je nebezpečná, ale tohle je nebezpečný mnohem víc, si myslím. Totálně špatný reflexy, totálně nepředvídatelnost, to si myslím, že je mnohem nebezpečnější než jako rychlá jízda, fakt. Hele, ale máš pravdu v tomhle tom. Já jsem zrovna loni jsem koukal na nějakou expertízu, vlastně, že teďka je uzákoněný, že za příliš pomalou jízdu můžeš dostat stejně vysokou pokutu jako za příliš rychlou, protože to nebylo doteďka. Doteďka ti policajti nemohli dát vlastně pokutu za to, že jedeš příliš pomalu. A teďka jo, protože zjistili, že to je stejně nebezpečný jako nepřiměřeně rychlá jízda, když někdo jede na 50, na 90, tak vlastně ovlivňuje celý ten provoz za sebou vlastně a ty lidi za ním mají tendenci ho vlastně předjíždět v úsecích nebezpečných a tak dále a způsobuje to nehody. Takže máš pravdu. Ne, tak jakože třeba v Praze to řízení mi vadí, protože tam prostě je fakt kolony, fakt prostě tam na tebe každý troubí, musíš tam furt přejíždět, stojíš někde, jasný, sere tě to. Ale na té dálnici, teď normálně fakt, jak jezdím hodně často, jak jsem si to začal všímat, jak lidi absolutně vůbec nedávají pozor normálně před sebe, za sebe. Výjíždějí tam do toho levýho pruhu, ty jedou v tom levým pruhu, před ním, za ním nikdo prostě a ty, je to šílený normálně, je to fakt šílený. Tak jenom tak to jsem chtěl říct. Jenom že k tomu řízení, mě sere, jak každý... Tebe to sere, veď? Já neřídím, já bych se bál jako, bych se fakt bál řídit, protože počítám spíš s tím, než... Počítám s tím, že každej, vole, je spíš úplnej debil, než s tím, že každej ví, co má dělat na té silnici. A to neřídím, jo? Ale co mě sere, jak vždycky jsou všichni chytrý, ty vole, ohledně řízení.
já vím, jak mám jezdit a já mám tohle. Ale pak tak prostě totálně, když jsem jel s týpkem, ty vole, a on prostě, víš co, no, v levém pruhu prostě jel auto a on furt jel tak rychle, dokud on nebyl takhle za prdelí mu, aby prostě uhlo, víš co. A co když se něco stane před tebou, jako jestli. Co uděláš? To není o tom, že umí řídit, vole, když se někomu najebíš do prdele. Ale ono, když si všimneš, tak 90% lidí si myslí, že jsou nadprůměrný řidiči. No. To hodně, no. Jako zeptej se nějakého chlapa, jaký si myslí, že je řidič, a ze 100 borců ti 98 řekne, že jsou výborní řidiči. To i žen. Ale chlapi jsou ještě víc egocentrici na tohle. Jakože každý chlap si o sobě myslí, že je dobrý řidič. Jseš dobrý řidič? Samozřejmě. A tak ty řidič dáči, bo, ty nejseš vůbec řidič. Ale co já jsem... Já si myslím, že dobrý řidič. Když už jsme u toho, já si třeba nemyslím o sobě, že jsem nějaký excelentní řidič, protože si myslím, že kdybys mi dal do ruky, vole, nějaký, vole, 600-700 koní auto, tak to vybombím v první zatáčce. Jo? Ale jinak prostě pravidla na silnici znám, chápeš? A když prostě vidím, že auto jede rychle, tak než předjedu to auto ve svým pruhu a pojedu do levýho, tak prostě mám ten, předvídám to prostě, chápeš? Jak u tebe může být blízko. Takže já neříkám, že ty lidi jsou špatní řidiči, ale prostě ne, jako kdyby neměli reflexy, prostě mi přijde. A nebo už je to tak, že už jak jezdí hodně, tak už jsou takový, jako, jak jsou furt na cestách, tak už nedávají vůbec pozor. Že sám vědeš do toho levého pruhu a máš to v píči. A tak možná čím víc jako ty řídíš zase, tak pak už to děláš automaticky, ne ty věci. Ne, kámo, jako, ne? Čím víc já řídím, tak tím víc musím jenom koukat na lidi v pravém pruhu, jestli mi tam nějaký debil nevěde. Jo. Jo. A vím, že mi tam určitě nějaký věde, tak pak zase jedu a celou cestu na něj koukám a čekám, kdy to narve do těch svodidel. Takže kvůli němu zase můžu já způsobit nehodu, protože na něj musím koukat. To je debil. Takže to mě sere lidi na dálnici někdy. Takže vlastně jsme se dostali k tomu, že celkově provoz je problém. Takže ještě v Praze je zlatý. Prostě ať už jsou autonomní auta a je to super. Ne, to nechci. To doplní Janku. Já to hrozně chci. To nechci, to nechci. Ty autonomní auta nebudou unavené. Ale jestli můžu ještě pokračovat do Virginu, tak další věc, co mě sere, a to zase jako vytočí hodně diváků, mě serou cyklisti normálně jakože v provozu. Víš, já mám rád kolo jako v přírodě, na cyklostezce, všude jinde. Ale nemám ho rád jakože normálně ve městech v rámci provozu, protože mě přijde hrozně debilní nápad mít 3-tunové vozidlo, co jede 50 až 70, vedle týpka, kterého když lehka ťukneš, tak je mrtvej. Mně to prostě nepřijde jako dobrý nápad, jako obecně. Mně to prostě nepřijde fajn. Mně to přijde fajn třeba na Manhattanu, kde je stejně tak zasekané město, že stejně on si tam může jezdit myšičky, je to úplně jedno. Nebo na vesnici, kde je zase tak málo aut, že se mu v pohodě vyhneš. Ale takový ty středně populované města, tam jezdit na kole je podle mě strašně debilní. A ještě jak ty lidi vždycky říkají, hele, ale však ono je to hrozně zdravý a prostě tohle. A já říkám, a co je přesně zdravý na to, že ty stojíš za tím výfukem, dýcháš ten jeho plyn, každý den riskuješ třeba jednak 10 000, že tě ten typek složí a ty skončíš na vozíku nebo mrtvej. Jakože já mám statisticky lepší šanci na dožití se dlouhého života tím, že sedím v tom autě, než ty přede mnou na tom kole. Jakože mě to nedává náznak logiky. A to, co říkáš, takhle argumentuje u cyklisti, ne? Jak je to zdraví? Mně to na tom nepřijde není zdraví, anebo buduju hezký těla. Viděli jste někdy vyzlečenýho cyklistu? To jsou nejvyzošklivý postavy, co existují. Ne, vždycky velký štehná, nějaký skinny fat břicho, prostě víš, jakože... Jak Mildred, co jezdí na kole. Ne, jako je to chápu jak turistiku a všechny tyhle ty věci, ale v středně nikde. Velkým městě nerozumím tomu, co děláš v tom provozu. A je to zvláštní vlastně, protože srážka cyklisty s autem je jako, může být smrtelná, to je jasný. Ale srážka třeba cyklisty s chodcem může způsobit jenom odřeniny. Proč ne na těch chodníkách? Já jsem se takhle srazil. Ne, tak jako logicky. Cyklista jako srazí chodce je mnohem lepší, než když auto srazí prostě cyklistu. Jako. Jo, ale ještě ber takovou situaci, jo? Jdeš autem, máš proti směru auto a tady je cyklista. A ty teďka buď tam se nějak budeš skvízovat do té mezery a hrozí, že si dáš ťukes prostě proti jízdu svým autem a umře několik lidí, nebo ťukneš jeho a určitě umře on. A to jsou přesně rozhodnutí, které chci udělat, když jdu ráno do práce. Děkuji, že jezdíte na kole. Já, jakože, já nevím, prostě nechápu tomu. Ale já a nejlepší je, když na tom kole jede přesně ten důchodce, vole, na každém tom řidítku má tu tašku s tím nákupem a takhle se klepe prostě a ty nevíš, kdy ti spadne pod ty kola, když za ním jedeš. To je přesně, to máme my v tom našem městě, který je jako poměrně malý.
a okolo jsou všechny ty vesničky, takže všichni přesně tady ti důchodci, všichni na těch kolech, vole, těch 5 kiláků si dojedou. A já si říkám, ty vole, kdy on se prostě rozklepaný teď a teď už ho chceš jako v obě a teď kanál, tak on aniž by ukázal nic, jde v obě ten kanál, ty vole. Nebo ostrůvky na přechody a ty cyklisti se vyhejbají a vyjíždějí do silnice. A teď víš co, auto má blinker, cyklista ti to neudělá, akor ten důchodce, který se tam sotva drží těma dvěma rukama na tož ještě, aby ukázal, že objíždí jako kanál, jo. Takže prostě ty prostě jedeš a najednou buch, on ti tam vjede, protože objíždí skurvený kanál. To by mě jeblo, jako no. To máš pravdu, to mě vytáčí úplně stejně. Tome, my když jsme byli v Barceloně, tak tam měli nějaký stezky pro cyklisty úplně udělaný, vidivně. Ale někde to funguje. Ale to je všude. V Nizozemsku třeba funguje krásně ten systém. Tam jsem jezdil na kole, nemám s tím náznak problému. A tam je snad víc kol než aut, ne? A tam se strašně dobře jezdí. Je to plocha země, máš to krásně vymyšlený. Já nemám nic proti kolům, abych to vedl na pravou míru, ale prostě trošku ten systém domyslet. Viděl jsem na X místech na světě to fungovat nádherně, ale do prdele tady to nefunguje. Hmm. Protože to je vlastně to, aby vyhověli všem, tak násilím tam vtlačí tu ale nefunguje ten to. Pruh, že jo? Nefunguje to. Pokud bys to přímo na úrovni infrastruktury vyřešil, super. Ale v té Barceloně mě to hrozně haldilo, ty stezky, byl nějak divně udělaný. Nebo když neřídíš, nebo řídíš kolo? Jezdíš na něčem aspoň, když na autem, jakože jezdíš na kole? Dlouho jsem nežil, na Uberu. Nebo jak tě to jako haldilo? Ty, já to nedokážu teď popsat, ale že jsem z toho byl zmatený, že prostě tam jezdili auta hned vedle toho kola a mezi tím snad byl chodník nějak jako... To jsou pruhy normálně prostě, pro cyklisty. Já vím, máš rozdělený, že? No. Každopádně, aspoň když už řídíte, tak hlavně si berte helmu, protože nemám rád lidi, právě cyklisty, co jsou v tom provozu a nemají helmu. To ať oni umí na tom kole, přece. Ale viděl jsem i týpka, kámo, takovýho toho na tom rychlokole, s tou jakou tou přilbou dlouhou, jak jedeš prostě těch 50 a on za tebou, skrčený v tom porivu. A kámo, a prostě mě předjel. Víš, že úplně nabral jako tu rychlost, že byl v tom tunelu vzduchovým a předjel mě, že jo. Na 50-70 km rychlosti mě předjel prostě. A šlape. Jak v GTAčkách to nabral. A musím říct, že jsem měl co dělat. Co jsem měl co dělat, jakože prostě on nás předjel tak, že naproti mě jelo auto a on mě předjel na čáře. Víš co, takhle skrčenej prostě vole, v tom. Takže to je fakt nebezpečný, takže říďte na kole helmě. Tak, my jsme právě měli pauzu, Janko nám vyprávil skvělou historku, když potká cyklistu náhodou. Ne. Nebudeme se k tomu vracet. Já bych chtěl jenom říct vlastně pro diváky a sledující. Přátelé, ten podcast se stříhá. Teď jsme třeba měli 10-minutovou pauzu, takže já chápu, že občas nechápete, jak to vlastně navazuje, že my, když se vrátíme takhle ke stolu, tak navážeme na to téma, kde jsme skončili. Proto to několikrát jako opakujeme nebo se vracíme k tomu tématu. Takže přátelé, podcast se stříhá. Jo? Abyste to chápali, máme 3 kamery, které se jí přehřívá a tak dále, chodíme na záchod, doplňujeme pití. Takže skončili jsme vlastně u toho řízení cyklistů, jenom Péti vlastně pro tebe jako pro neřidiče, bych chtěl jenom říct vlastně, že měl by si řídit defenzivně, se tomu říká, defenzivní styl jízdy, předpokládáš, že každý vlastně dělá chybu. Takže bys měl řídit tak, že předpokládáš, že každý řidič vedle tebe právě je ten, co neumí řídit nebo dělá ty chyby. Protože to nedělá moc lidí tohle. Jako. Asi to tak je. No. Mě řekl, já jsem nejlepší řidič na světě a nemusím tohle řešit. Nebo hodně se, no to nechci říkat, protože to občas taky dělám. Jako, když potkáš nějakou starou šlupku auto, třeba, víš, a třeba tě brzdí, nebo tak nenechá tě právě třeba jet, nebo úplně to túruje úplně na doraz, víš co, že prostě tě nenechá, když vidíš, že máš prostě silnější auto, nebo jedeš prostě. Má Babiš to video, viděl jsi to? Ne. Jak jede v autě. Jakože řídí? No, jede v autě a jede nějaký auto a on úplně, že uni s tou šlupkou, a jede prezident a jede prostě. Já vůbec nevím, já nevím, jak to video vzniklo, ale. Já vůbec nevím, to někdo dělal, to nějaký. To bylo přímo on? A já nevím, proč mu si řekl, dáme to na sítě, já nevím. To je borec, kámo. Možná on chce tu kontroverzi prostě jako zbudit, aby byl furt féteru. Protože on trpí to akutní. Ale ona je to pravda třeba, víš co, a on řekne, to byl deepfake, to je kampaň, to je na mě navlíklý. Ježiš, jde do prdele taky. Kubo, já co tě sere? Já jsem si udělal přípravu, protože já jsem si třeba celý týden psal do poznávky, co mě hezky nastralo. Ale ne, navázal bych ještě na tu válku, jako na poslat pak nějaký lehčí témata. Ano. Ale Vidrail měl vlastně video a úplně měl hezký název, že to bylo dezinfluenceři. A to mě hrozně sralo poslední dobou, že jak začala válka, tak hrozně moc lidí se k tomu vyjadřovalo, aniž by jako, já jsem se třeba nevyjadřil nikdy, protože absolutně nemám jako nějakou edukaci v politice, nevyznal se v těch válkách a takhle, tak jsem mlčel. Ale hrozně moc influencerů se vyjadřovalo, aniž by měli jako fakt jako znalosti nebo nějaký research k tomu, a mě to tak sralo. Pak lidi všemu věřili prostě a věřili nějakému TikTokerovi, který prostě točí
content typu CTRL, a pak tak si řekne, a tak vyjádřím se k nějaký politický situaci, která ovlivňuje celý svět. Takže proč? Takže ty mě jako strali. Potřebuješ ty léky. No? Prostě názory jsou jak díry do prdele, má každý, ty vole. Já, mě to hrozně stralo. A u těch TikTokerů to je nejhorší. Já jsem to viděl taky, my jsme to viděli oba s Pavlisem. Já to video. Bylo dobrý, mě se líbilo, ale mě se líbilo ten název Dezinfluencer, protože to úplně sedělo na něj. Mě osobně tohle nejvíc vytáčelo u covidu, když kdyby lidi nechápali třeba úplně basic statistiku, nebo jak se dělá věda, nebo něco úplně jako relativně primitivního prostě ze světa, jako biologie a tak dál. A úplně to prezentovali jak názor, že prostě oni na něco přišli a vyřešili, protože ty si věděl, že oni nemají ani jeden semestr prostě ty problematiky, o který se baví. Tam to začalo, no, jako u covidu. To se každý vyjádřoval. Tam každý měl tomu názor. A já neříkám, že tomu nějak extra rozumím, ale aspoň nějaký úplný základy v některých oblastech mám, třeba od Segry a podobně. A ty lidi to tak tu celý z prdele. A nebo oni třeba dali nějaký data a pak dali, co z nich vyplývá, ale z toho v skutečnosti vyplýval přesně opak. Oni to fakt jako sdíleli. Nejlepší je Seznam, když máš diskuzi na Seznamu. Četl to někdy? Nebo četl hele, to je příšer. Nejlepší, já to miluji. No jsou takový ty, fakt ty Češi, takový ty víš, že... Ale já mám rád i Facebook jako v tomhle, jo, na Facebooku jo. Je to taky. Instagram ne, ale Facebook jo. A když jsou takový ty boomři prostě, který jako nechápu, který si žrali vole šamonu, hovno a vědí všechno nejlíp. Já to miluji čistý. A ty korony to bylo taky no. Ale dneska zrovna, než jsme sem jeli, tak jsem se koukal. Já nejak jsem se na to vzpomněl a říkám, jak to vůbec mají teď ty flat earthers, jako ty, co věří, že země placatá. Jestli je tam nějaký update v tom jejich researchi nebo něco. Vůbec nic prostě, že jo. Co máš nějaký vůbec... jako? Ne, osobně ne, díky bohu. Protože a na co bys tam jako chtěl přijít? No, právě, na co tam chtěl jako přijít? Co jako, že to zůvodně, ta placka je kulatá, nebo je to štverec, jestli už jim to nebo došlo, poligon. Že jsou to hovna, jestli jim to došlo, že to je píš. Mě zajímá, co myslíš, že jako na tom konci? Jako má nějakou teorii? Tam byla teorii. Fotka. Jak si ty, co myslíš, že země placka, myslej, že Amerika útočila na Japonsko a takhle jak ty letadla z toho USA letějí prostě přes celou tu zemi, že jo, na to Japonsko vlastně. Ten Pearl Harbor, víš co, jak oblítli celou tu zemi. Tak letěl i za roh, víš co. To je takový hovno, že to někoho napadne, že nám celý svět lže, ty vole, všichni z NASA, ty vole, nám lžou všichni, co se zajímají o ty hvězdy, že jo, jako... o to, o astronomii, nám lžou prostě. Chápete, že prostě miliony lidí. Zeptej se v Rusku, jak západu, že? Ale teďka si ber ty konspirace, že oni věří tomu, že třeba 10 000 lidí drží tajemství. A my si uvědom, jo. Že třeba máš party, posereš se, viděl to jeden člověk a druhý den to ví celý Brno. Chápeš, jako, že v reálném životě nedokážu přesně. Drží tajemství co ví dva lidi a oni se tváří, že kdyby to vědělo 10 000 lidí, že se to udrží. Milion lidí jako... třeba prostě drží tajemství jedno. Jo. A někdo je všechny platí a... Jo no. Ne, nechápu. To musíš fakt být, ale jak oni to, o, ježiš, to je takovej kring, to mám nějaký sere. Rothschildové a Illuminati, jako, no, kdyby, NASA nám lže. Já bych chtěl mít firmu, co by pracovala tak dobře, jak funguje vnitřní struktura těch Sorosových kampaní a takhle, že jo. Že máš pod sebou milion lidí, všichni ti poslouchají na slovo, všechno jde jak má, nikdy nic nestel, že. Jo. Jakože, roboti, ne. Kdyby to takhle fungovalo v lidský firmě, faktor je největší selhání, že jo. Prostě. To je tak jak v těch bondovkách, mě... lidi jsou ochotní umírat úplně za nic. Jo, ale to je vtipný. Jak ty bad guys prostě, jdeme umřít, aby jsme ochránili padoucha, co jde zničit svět a naše rodiny. Pojďme je kropit, jakože. A oni ještě, on chce zničit celou země kouli, yes, jdeme mu pomoct. A neřeknu si, proč vlastně... Jdou mi vyvraždit rodinu. Čemu mi to vlastně bude, že právě makám, když všichni chcípem do p***i. Ale v Česku nejsou moc flat earth. Asi ne. V Česku moc ne. A dějím se, Češi jsou tato dost blbý taky, aby to měl. Ale nikdy jsem to nehledal. Ale jak mluvíš o tomhle tom vlastně, spousta lidí, jako těch influencerů, takhle mají pocit, že mají povinnost se vyjádřit. Mm-hmm. A naopak bych chtěl říct, že mají právo nevyjadřovat se. Protože ty lidi se ptají, my se taky ptali lidi. Že co si o tom myslíš? A já říkám, já prostě nebudu se vyjadřovat. Oni se jako ptají ty lidi, ale pravdě. Tak... Asi vědí proč. Oni ty lidi to dělají hodně. Prostě, když dáš někdy otázky na IGčko, tak ti dám furt. Já ti říkám přijetí vždycky minimálně 100 otázek, jaký máš názor na tohle, na tohle, na tohle, na tohle, na očkování, neočkování, na válku, neválku, na Kubu, na Janka, na Sabinu. Jo. Prostě, protože nevím, neumí si udělat svůj názor, tak se ptají radši těch influencerů, tak je dotlačí k tomu, že prostě musí říct ten názor, když vypíču. Si myslím. A tak oni podle mě mají jako ty vzory a pak ti vidět, jaký jejich vzory mají názor, že jo? Když někdo má třeba 5 vzorů a jejich vzory by měli ten názor, tak on se k němu automaticky přikloní a nemusí se to jako v tom dál šprtat. Je snaží si přijmout názor někoho jiného, než... Vím, že to tak lidi dělají, neříkám, že to dobře, ale vím, že to je lidi to divný, dělají. Ale jako já nevím, prostě je to divný takhle si brát názory. Si to musíš projet z víc úhlu, že jo? Něco si o tom sám zjistit, ne? Že ti týpek řekne, jo, Donbasu se trpělo 8 let, takže Ukrajinci končej.
No jinak tohle je problém. To bylo na tom TikToku, že jo, tyhle ty keci debilní prostě. V sociálních sítích všech. Prostě lidi mají pocit, že se ke všemu musí vyjádřit. Jo. Jako myslím i ty diskutující v komentářích, víš? Napsat, co je špatně. Napsat, co je dobře. Víš, jako protože taky byli vyhranice. Lidi byli dva roky zavřeni doma. Oni měli ty sítě jenom teďko, víš? A to co? Není tím. To ne? Bylo jako předtím. Ale nejvíce to projevilo. Nejvíce to projevilo. No, to bylo jako problém, protože COVID to sralo, to nejvíc jo. Nastartovalo tohle. Ale už předtím tohle takhle hlavna se řešilo. Pokud se bavíme o hoaxech a dezinformacích, tak to je ono. To byl brutální. Ještě horší, že každý věří těm hoaxům, ty vole. Co se všechno sdílí na tom Facebooku, že jo, věří tomu ty lidi. A ty si najdeš ten obrázek jenom, že si ho dáš do Google a zjistíš, že to je úplná píčka. Když teďkom dávali ty fotky, ne úplně na všechny ty weby, nějaký Ukrajinky, jakoby, že šli do toho, ne, jakoby do války se zbraněma takhle a teď si zjistil, že to je 8 let stará, jakoby fotka z porna, že jo, náhledovka. Chápeš? Prostě a lidi to sdílej, jak jsou prostě ty Ukrajinky úžasný a přitom to jsou pornoherečky, 10 let starý, chápeš? Ale oni tomu věří, vlastně, protože to je první fotka, co viděli vlastně oblečený vole typky na Ukrajině v tom válečně. Je to jako. Ale dezinformace jsou hrozný. Ale já jsem byl třeba překvapený, kolik lidí reálně neví ani, jak by rozlišovalo informace a dezinformace. A že, to je těžký, podle mě. Jako mě to tak těžký nepřinde, ale jakože hromadou lidí jsem se bavil a oni řeknou, tak to vygoogluju. A oni nedokážou jako rozlišit, co je jakože seriózní, respektovaný kanál, co má reální zdroje a ukáže ti ty zdroje, ukáže ti. A vedle toho někdo, kdo si napsal svůj příběh, co ho doma napadnul a ty lidi neumí rozlišit, co je co. To mě úplně jako fascinuje. Ale to i najdeš prostě jednoduše, že jo, když to vidíš, že tenhle ten zdroj má víc těch. Tady ta věc je z víc zdrojů, prostě kde to potvrdili, anebo to je jedna stránka, která ještě má v názvu, ale prostě zdrojů, víš, že ta stránka má ale jakoby zdrojů fake úplně news, že jo. To jako neznamená, protože máš takový ty bubliny a máš takovou jednu dezinformační bublinu a tam máš 8 webů, co opakuje to samé, jenom to přepíšou, že jo. Takže pokud by si jakože šel na konspirační weby a šel na těch přesně 8, tak ono ty si ale to potvrdí, jo, že je to prostě pravda. Ale není to že tak složitý si to vyhledat prostě. Jenomže Peťo, to je právě to. Ten člověk, který přijme tu dezinformaci, tak podle mě nemá dostatečný kritický myšlení na to, aby si to právě chtěl ověřit. Víš, že to prostě skonzumuje, protože hnedka vidí další zprávu, která potvrzuje ten jeho názor toho předchozího článku. Víš, že když jsi prostě podle mě tak inteligentní, říkáš, tyva, tak to se mi nezdá. Co, tohle když to vyhledá, to nikdo nedělá. Když to nebo málo lidí. Téma, dejme tomu, tak tohle jsem viděl u spoustu třeba youtuberů, když dělali nějaký fakty nebo nějaký zajímavosti ohledně her. Prostě Steak to dělal taky, myslím, že tam měl chyby, jo. Čau, Steaku. Ale prostě kolikrát tam řekl nějakou p***vinu a si říkám, co to je za hovno, to přece nedává vůbec smysl. A pak si to googlíš a zjistíš, že k tomu nejsou žádný jakoby podklady, že to nikde není doložený a že vůbec, prostě třeba, že v jedné hře nějaký postavy ty vole dabovali jenom vězni, co byly na tom, na odsouzení k smrti jako. Dobře, ale tohle nikoho neohrozí, chápeš? No jasný, no neohrozí, ale že říkám, že i takováhle blbost, jo, jo. Že se nad tím nepozastaví člověk a putuje to po netu jako fakt prostě a tohle to je ve všem. A to mě tak sere tohle. Dobrý je, že jsi ukázal, jak ti záleží na hrách a takoby na správných informacích v tom gamingu. Musí to být všechno přesný, protože ggbooster.com je jenom pro nerdy. To je kod Bender. Janko, co dalšího tě sere každý den v životě? Každý, teďka jsem si vzpomněl, co mě dopravdy sere každý den, pokud se teda nechám, a to je feed Facebooku. Jo, feed. Ten algoritmus. Já právě jsem říkal feed Facebooku. Ten algoritmus už našel moje triggery a umí mi vždycky ukázat jenom to, co mě triggeruje. Ale on to čumíš, to fakt přišlo. Ne, protože na to zareaguju, přesně neumím zastavit. A on už tak zná moje triggery, že on mi ukáže přesně to, co mě totálně jako rozhoří. A já tam začnu psát ten nasraný komentář, pak se občas zastavím a smažu ho, ale on už ví, že mě to jakože vyrageovalo. No, dostali jako, jsme ho, máme ho tam nezmutili. A pak on ví, že to fungovalo a udělá to druhý den znovu. A o tomhle si mluvil v druhém díle, když jsme zažili sociální sítě. Ano, ale už. Že nekoukáš večer vlastně na telefon, aby ses nenasral, no, protože jasný. To tam máš. Tak teďka jsem dostal upozornění na Instagramu za šikanu, protože jsem někomu hrozně vynadal. Protože tam taky jakože nějakým způsobem se mu povedlo mě vytrigrovat. Já prostě nemůžu ty feedy. Dělal bys bitky mezi řidičem a víš co. Tak, já mám tohle na Instagramu, ty feedy, že si to projíždím a pak, ale já jsem debil, protože já si pustím to video a říkám, co to je za bitku. A si jdu si dalších 10. A pak to tam mám všude, jen ty hovna, co mě totálně vytáčí. A Instagram už upravil ten feed, že ho můžeš mít zase chronologicky. Jak? Už podle času jako, aktualizace. Jak lidi. To, bylo to dřív, pak to zrušilo a ty to zase vrátil, že to můžeš odkliknout. A kde to je? Můžeme poradit lidem možná? Má vlevo, Instagram klikneš až tam. I když to možná není ve feedu, já to mám v tom vyhledávání, jako, že mi doporučuje random věci, víš. No teď byl ten feed takový nahodilej. Třeba 2 dny starý post jsem viděl, nebo nějakou reklamu.
nebo navrhovaný příspěvky a teď máš přímo jenom jo, svoje followers a chronologicky. Už to tam je teď. Teď? Dva dny třeba. Nice. Souhlasíte s Jankem? To je vás to, co vám doporučují sociální sítě? Já nechodím na Facebook cál. Já jsem si ho odinstaloval z mobilu, já jsem ho tam měl, jakože částečně kvůli Messengeru, ani nevím proč, ale pak už jsem si fakt uvědomil, že mi to jenom vytáčí a vyloženě Facebook nejvíc vytáčí, jakože ty ostatní sítě mě bejtujou na jiné věci, ale Facebook mě fakt vytáčí na to, že se mě snaží vytriggerovat. Tak ten jsem vyloženě jako odinstaloval. Hele, já jsem byl teď poslední dobu taky docela v klidu. Protože přestali se mi sdílet posty z IGčka na Facebook, ani jsem to nějak nepostřehl, jak na page, vole. Pavlis mi to řekl, že už jsem tam dlouho nedal žádný. Říkám, tři měsíce tam jiný. Říkám, dobře, budu to tam, dám tam nějaký posty zase na ten Facebook. No tak jsem tam dal, vole, svoje mrtvoly, ne, 5x340. Ty velmi o to asi... Baví se o mrtvém tahu, jo, aby si lidi... O mrtvém tahu. Dal jsem to svoji sbírku mrtvol. 5x340, to je hodně mrtvol. No, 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 bylo jich dost. Tak, jsem je sešel dohromady totiž. To video mělo zase prostě nevím proč, zase asi jak se to nahodilo, nakoplo zase ten Facebook, mělo to prostě ranec lajku, mělo to asi já nevím, 300 000 views zase nahned a zase se to dostalo právě tady k těm dementům prostě, který mi tam psali úplný hovna, že nechodím do práce a víš, tady tu klasiku. Ty bys nakopeš mlíku. Dělal na stavbě. Takže jsem si říkal, tyve, já jsem byl docela dlouho teď v klidu, protože jsem vlastně nedával nic na Facebook a už se to zase rozilo. No takže, jestli se chcete pobavit, tak jděte na můj page na Facebooku a tam máte komentáře. Enjoy. Já jsem dával vlastně na Svegli to, jak Larry tahal ty mrtvoly a taky kámo. No, každý ho tam přirovnal, ty vole, nějakýmu prostě lidickýmu a takhle. Všichni, jak by měl makat, co to je, jak bude zítra mrtvej, vole, že mu poprská páteř, nevím, kámo. Protože přesně tak ten Facebook funguje. On, ty chceš, aby to doporučil tvým fanouškům, ale on to doporučuje lidem. Který to bude triggerovat. Který to bude vyndaný. Jankovi, ono se to dostalo k Jankovi. Janko, je to tak. Prostě pro někoho je Larry trigger a jim to ukáže Larryho, že jo? Pro mě je trigger něco jiného, mě to ukáže tohle. Je to tak, takže ono. Mě sociální sítě, tam by bylo hodně věcí, co naštvou prostě. Je to pravda to, co říkáš, prostě. Fakt. Protože ty... Facebook je vyloženě trigger pro mě. Jiný sítě to dělá jinak, že jo? Tíťo tě zajímá taky, ale jiným způsobem. Jo. A tohle je fakt jako nerv prostě. Že máš chuť se prostě s někým porvat. Ale to je přesně proto mám radši Instagram, prostě když už, protože to na taky, Instagramu taky. Prostě jako nemáš tady ty prostě bizáry mi přijde, nebo tady ty lidi prostě, ještě nikdo nechce sledovat, tak to neseduje prostě, ale na Facebooku, když to někdo nechce sledovat, tak toho má plnou zeď a prostě píše tam. Hmm. Tak Peťo, co další od tebe štve v životě? To se tolik. Tak můžeš to vyjmenovat klidně. Teď jsem si vzpomněl. Koukal jsem na fyzio video dva dny zpátky. Nevím, jak jsem se k tomu dostal. Jo, vím. Koukal jsem na podcast, zase Dušan. Dušan, ty jsi furt všude, ty vole, už. Dušan se Smusou. A bavili se o nějakých tom, jak točili, že jo? A bavili se o tom, o Morgzovi. Což točil takový ty hovna, co točí přesně fyzi, víš co? Týpek. Zahraniční takhle točil fakt takovýhle ty šity. A teď po třech letech, co to dělal, prostě natočil video, že už to nedává, že už mu z toho jebe, jak je tam přehypovaný, jak mluví, jak debil. Že bude jako dělat ten content a asi pouzal, že bude prostě normální v těch videích. A jako OK, víš co, je to furt takový shit, ale není to cringeový prostě. Tak jsem si pustil skláme Fyziho a ono to je ještě horší, jak to přehrávají. Jak my jsme si to dělali prdel dřív třeba s tomem uvaření. Tak teď to úplně tak přehrávají, že už si přijdu jak lobotom, když jsem na to sledoval, co fakt dělají. A říkám si, ono to video přitom jako je koncept tak debilní, že by to mohlo být zábavný, i když bys to dělal jakoby normálně. Takže jsem si říkal, pojďme přetočit schválně nějaký fyzio video, uděláme to všichni. Ale budeme se chovat normálně a ten dosah podle mě bude stejně tak dobrý. Proč on se chová kripplit? To potom je zaměřený jenom ty děti, kteří by se to pustili, i když by se choval přece normálně, protože to má ten koncept pro děcka. Ale já ti do toho skočím. Já si myslím, že právě by to ten dosah nemělo. Že třeba fyz je největší oblíbenec, jak to nazvat, mýho nevlastního bratra, nebo jak no to říct. Je mu, ale? No 8 právě. No. A kdyby to právě, že, myslím asi, já nevím. A kdyby to právě, že podle mě točil jako normálně, tak ho to prostě nezaujme. Že já opak vždycky vidím, jak on už dělal živý vysílání na TikToku. Jo, pozor. A to bylo. Čau, zdravím vás. Víš, a že přesně tohle myslíš, to že jako... Myslíš, že fyzio nebo tvýho toho? Jo, to viděl u Sapči toho... určitě. Jo, no. No a přesně tohle jsi to dělal, protože přesně podle mě takhle jako oni zaujmou ty malí děcka, protože když jako to bude říkat jako normálně, tak to právě, že podle mě ty děcka tolik nezaujme.
Víš, co by mě zajímalo, Peťo, v tomhle tom? Na YouTube před dvouma rokama probíhala vlastně taková kauza, že si vlastně, nevím, jestli to víte, ale když přidáváte video na YouTube, tak vy musíte zakliknout, jestli to je pro děti, nebo to není pro děti, jestli to je cílení na děti. Nevím, vy to musíte odškrtnout. Vy to musíte odškrtnout právě. A to by mě zajímalo, jak je možný. A tenkrát bylo strašně moc banovaný, jako lidi takový ty shadowban měli a tak dále, že právě tohle to nedělali. Prostě se změnil nějak zákon, že nech máš vydělávat ty reklamy Americe, na dětech. V Americe, tím pádem to ovlivnilo celý YouTube. Takže by mě vlastně zajímalo. Takže vlastně zmizely ty dětský kanály, kde prostě byly takový ty superhrdinové, jak dělají hovadiny, no. Nebo že s dětma točili jako hercema, dávali jim dobroty. Ale oni ani nezmizeli, oni dostali ten shadowban, no, že fakt je ten YouTube úplně takhle vypnul. Ale oni to přestali točit, že jo, na tom nevydělají. A tak by mě zajímalo, jak vlastně dělají tenhle ten dětský obsah, který musí být jasný jakýmukoliv cenzurovi z YouTube nebo kdokoliv, kdo posuzuje content, vhodnost toho contentu, tak mu přece musí být jasný, že to je cílený na děti. Já nevím. Tohle to je jako neokecáš, no. Tohle fakt si nepustí nikdo. A jak to teda funguje? Ty nesmíš vydělávat na YouTube na dětek? No, jako jo. Dobře. A ty tam dáváš, že jo, jestli ten... Neměl... Já to slyším poprvé, tak... Když by si to vlastně dal, tak bys to neměl mít zpeněžení. Jakože ti to nedovolí vlastně zpeněžit ten... Myslím si to takhle, ale my automaticky u všech videí máme, že nemáme content. No my nemáme content pro děti nikdo, takže jsme spovědět. Ale teď jsem koukal jako na top trending, občas si to pustím, protože mě to docela baví. A tam vlastně dával 5 nejvýdělečnějších a největších youtuberů na světě. A 4 z toho jsou děti, nebo jak dětský kanály, to znamená... Máša a medvěd. Jo, jo, rodiče se svýma dětma, co prostě recenzují hračky, píčoviny, všechno. A jsou to jenom dneska, děti. Jo. Jsou to, jo, jsou to děti, to ale jsou Peťo, největší. To netočí dospělí, děti přímo. A tím vlastně nemůžeš jako zakázat, jo. Že to není dospělý, co vydělává na dětech, ale je to jako dítě, co já to jsem právě může. Viděl tohle, Pavlis. Podívej se na ty videos. Hustý, no. A to je nějakým počítačem generovaný jako dětský video a má to jakože 1,2 miliardy, jestli to chápu správně. Před 8 lety. Hele, hustý. A jinak, já teď nevím, ale já si říkám, že jako, že ty lidi pak musí být jako neuvěřitelně ve vatě jenom s tím, že prostě jo, generujou tak. Videa jako pro děti, ne? Nebo... Sledoval jsi někdy vlastně, jinak sledoval jste někdy děti, když koukají na něco? Oni si pustí video a furt dokola přehrávat. Furt klikají na to play, jakože třeba každý jo, video vidí 50krát. Na construction sites, jak tam stavějí prostě něco, nebo jezdí vlaky a takovýhle. No já jsem pak právě našel, že to už generuje ten počítač, že to ani nedělá nějaký člověk, ale oni jim dají, co mají ty děti rádi a ten bot to nějak vytvoří. A ty děti se na to reálně dívají, mě to přijde úplně neuvěřitelný. Ale je to zvláštní, no, prostě jsou ještě takový... Jako mně tohle přijde jako divný zákon, podle, asi bych řekl, jakoby prostě víš co, když už tam ta reklama běží, tak tak Peťo, ono to není jako... Jakoby takhle, tam jde fakt jenom o to oddělit tu tvorbu na ty děti a o tu normální právě. Jasně. Ne vlastně jenom, že jako nesmíš dělat na dětek, ale fakt oni chtěli, aby ty autoři stvrdili, je to pro ty děti, je to teda morálně správný vlastně, nebo ne. Jinak co si říct, ty jsi říkal, že nemáme tvorbu pro děti. Peťo, podle YouTube komentářů to není pravda. My točíme pro děcka. Ale pro takový ty, co nejsou... Ne, malý. Ale ne, to přece občas nějaký hejter napíše, to jsou no, lidi pro děti. Prdel, já vidím ty procenta, kolik máme a 50% má prostě bipsu plnoletý vole u nás určitě. Ale... To víc. Ale já tím jako nemyslím to špatně, jakoby, jak to říct, že bych chtěl hejtovat prostě Fizi a ten jeho crew, ale prostě jsou... Nejsou podle mě nějak jakoby taková ta škodná YouTube. Jako byli jiný lidi, třeba Mike Pán a takovýhle ty kdy. Škodná. Ale to, co točí, je prostě cringe, který by šel dělat i jakoby zábavnější pro dospělejší publikum. A to mě úplně přijde tak divný, nevím, já jsem zvyklý právě, já bych se nedokázal takhle přetvařovat, aby jsem rageoval prostě na tom, že tě sledují děcka, úplně by mě z toho bylo divně. Přitom oni i na nich cítí, že potom oni chtějí být jako braní normálně a když se někdo sněje na ulici, tak týpek se tam chtěl s někým bušit, že jo. Ale když oni byli v tom Clash of the Stars, ne? Nějaký ty od Fizio. Jako, že jo, chci, že vlastně, byl tam ten Vítek, víš, co mě spíš zmušil tam Dannyho, takže to bylo super, víš, to mi líbilo. Víš, co mě přijde jako blbý, představ si, že oni jsou jako nomé kámoši, baví se takhle mezi sebou jak my, a vlastně teď si řeknou, tak jdem hrát. Čau lidi, dneska se podíváme na to, jak vítězní papričku a ta má 6 tisíc milionů stupňů a dostane za to 24 tisíc, když se neposere do večera. Co si o tom myslíš, Fizi? Děláme to zní dobře jako... Kdo se poslední posere, vyhraje 20 000. Ale jako chci říct, jak jakože udrží mezi sebou tu tvář, víš, že to prostě takhle jedou. A pak si řeknou, dobrý kluci, střih, teďka si dáme jídlo, víš co? Pak jdem dál. No, jak to funguje, to je prostě jak pořád pro děti dělané, jak kouzelná školka tohle prostě. Ale no, je, že jak asi to funguje? Jo, já si myslím, že to tak prostě je. Je, no. Je to prostě kouzelná školka pro děcka. Ty hraješ, tohle. No. Ale jak to fakt funguje, že
Prostě, museli bychom být zákulisí. Chcem vidět behind the scenes. Dokážete si to představit, že byste takhle jako něco taky otočili. A pak to střel. Já bych si říkal, tak to já jsem takový kurák asi, ty vole, když bych to viděl, jak takhle mluvím. Ale... Ne, teď si představ, že jeden z nich to nehraje tak dobře a ten fyzik říká, tohle musíme vystřihnout, on nezachoval tvář, nebo jak to jako víš? Kámo, ale takhle právě... Právě, že zachoval tvář. Tak, takhle, jak si teď mluvil, tak takhle prostě mluví každý dement prostě na těch videích pro děti. No, jo. Jo, já třeba, proto já jsou třeba, tak sledovaný. Když, afektovaně hrozně. Já, jo, já třeba, když tady už, to takhle jede, že jo. Samozřejmě mě YouTube doporučuje tady ty videa, že jo, protože prostě... Ale já se třeba snažím malým upouštět třeba krtečka, tady ty prostě pohádky, chápeš? Ale teď ti tam prostě skočí třeba týpek, Blipy se jmenuje, ty vole. Mluví tam jak úplnej debil, a přesně jak ne, jak fyzi takhle, ale přesně takhle afektovaný a úplně vidíš to, 5 vteřin, chceš ho napálit. A ten malý Honzík tam... Ne prostě, a jdeš ty vypnout a prostě, dobrý, pustíš tam krtečka, jo a YouTube to tam hned hodí potom, víš co, a zase ti tam naskočí ten debil a ty ho chceš zase napálit. Takže prostě... Takže nejenom Facebook, už i YouTube nevím, podle mě prostě ty děti na to nějak reagujou, ty vám, oni prostě to... Reagujou. Proto to dělají prostě tady. To mě to přijde hrozný bizár. Jako ne, nic proti fyzimu, já věřím, jak říkal Dušan, jestli bude v podcastu, když jsme se ho ptali, on. Tak co bych mu řekl? Děláš to pro prachy, jo, a to bylo všechno, jako on je normální, on není takový. Ale třeba, Peťo, tvůj názor způsobí revoluci, třeba to fyzi uvidí, lidi mu to pošlou, on z toho zase někdo vystříhne nějaký TikTok, co jsi říkal, a pošlou mu to, ale řekne, hej, budem se chovat normálně. Teď. Dělej, kurva, choj se normálně ale... za to, že jsi ze mě dělal prank, vole, ještě než jsi začal točit tyhle sračky, já si toho zemře pamatuju, mě vyprankoval jednou, mi volal jakože, velmi jako nasraný fotr, že nám jeho syn poslal balík a my jsme ho neukázali ve videu. A ty jsi z toho zase nespal, ne? Ne, tak já mu mama jako odpovídal slušně, víš co, zase. Proč on měl takový hlas? Ne, takhle debilní, jak má teď, ale zněl jak takový děda. Ty jsi neodevřel balík, který jsme ti včera poslali. Máš 24 hodin na to natočit video. Ale každému z nás přišla pozvánka do Clash of the Stars, tak se chovej normálně, tě nemusíme mlátit. Ale... Mě ne. Za prachy ještě. Asi vidí, že by se roztrhal, jakože bys fakt nebojoval podle pravidel. Ne, tak to by mě taky ne. Když Daniel to zkušili už. Jo? A komu ne? Peťovi, já to, ty jsi říkal, že to by ne. Agresivní hovado, že jo? Ten by tam bušil ale, hlava, nehlava. A co to je? Soupeře, pro tebe nemají soupeře, protože... Proč? Soupeřku? Soupeřku? Ne. A Kajumi by to nevzal. A... Tak pojďme, ježiš, to bych za, a to bych zala hned. Ale a to je tak divný. Peťovi nepřišla pozvánka, protože nemá auto, že jo? Jak by tam dojel? Museli bychom ho vzít, no. Ty vole, kdo by ho vezl domů do sračku? Tak dáme spolu a ty mě tam odvezeš. 2v2. Já bych se nechal zbušit a nechal se zaplatit. Tak 2v2 takhle. A to tam taky dělají, 2v2? Hodil bys ho. To může být hodně jako zábavný. Hele, my dva versus vy dva, bychom byli 3 versus 1.5. To nejde takový zápas. Hele, on by měl šanci, a ty bys šel do sračky. Jakože, co myslíš, 2.5 chlapa, jo? Jak já to kalkulovali, jestli je to lichotka nebo ne? Ne, právě, jako se to někdo vrát. 2.5 chlapa by to bylo. No, 2.5 chlapa. Půl by se do nohou, jen by křupli a bylo by to. Ale půl chlapa je Janko, že jo? Janko je na spodek špatný teď. Že ten Peťa by mu dal tu minus polovinu. Jak dali, kámo? Ne, to ty vole, teď jsem si s tebe Peťa udělal stranu, jenom jim obsáhl, že tě zesměšňu. Peťo, přijdeš mi jako můj mladší brácha, o kterého se furt musím starat. Ještě jsi řekl jako můj mladší postižený brácha. To ne, ty ne, já ti nebyl, jsi postižený. Myslíš si, že tě nemám rád? Já si myslím, že nemáš rád, jak jsi tady nebyl. Kdyby nás neměl rádi, tak tady nejsme nikdo. Jinak, fakt třeba to fyzi uvidí a umíš si představit teďka, že by jako šli točit to video a řekli si, hej, budeme mluvit normálně, ty by nevěděli, co mají točit. Ale když jim to zůstane a budou takhle mluvit potom normálně. Dobrý den, dal bych si 3 rohlíky. Kolik to bude? Máš to natočený, kámo? Ale fakt to přesně. Stojan 10! Ale kam je... Platím kartou! Když jsme byli děcka, tak se říkalo, že když protočíš oči a někdo tě mlátí do hlavy, tak ti to zůstane. Já si představ, že točíš takový video, dostaneš dělo a fakt už jako proti svý vůli prostě takhle budeš mluvit celý takhle. Život. Hmm. Ty vole. Bys musel zbombit celou tu bandu, aby mluvili. Líbilo se ti to? Tak takovou kundu jsem ještě neviděl. Za 10 000 lajků vám ji taky ukážu. Ach jo. Nic proti fyzivu a i kluku, protože jako je přijdou vtipný, fakt jako Humy ho miluju, ale, chtěl bych jeho plakát. To je mým, ne úplně. Humy je prostě borec, ty vole, ale jako prostě
ten content je fakt založený na děcka, mě to cringeuje, já bych to nezvládl dělat. No a mě tohle sere, jak vždycky ty lidi, mě na to koukají děti, buďte slušný, kurva, já jsem nikomu neříkal, že na to mají koukat děti, hlídejte si ty haranty doma, ne. Co jako my, to není, je to blbý, ale to není náš problém, vole, že na to koukají ještě děcka. Já jsem taky měl zakázáno koukat se na Vetřelce na takovýhle filmy, ty vole. I když to bylo možná ještě, nebylo tak hrozný, jak naše videa teda. Ale taky jsem se občas kouknul, ale nezjebalo mi z toho v hlavě, že jo. A když no. Se to tolik nehrotilo. No počkej! Ne z Vetřelce, hele. Až ale opeříka. Ty seš Vetřelec, vole. Ty seš predátor, vole. Ano, ne, správně. Ty nejsi predátor, kde byl Apexek. Já říkám, predátor už byl, tak já jsem zvukl lidskou masku. Tak souboj bazénku Peťa ukázal, kde je predátor skutečně. Přesně tak. Já jenom teda chci dodat, když se bavíme o těch videí, mě sere, jak náročná je tvorba videí. Kolik to zabere času? Každý video, kolik zabírá času? To mě sere. Víš, co mě sere? Že ty videa, co zabírají nejvíc času, nemají takový dosah, jak když se koupím prdce bazénku. Přesně. A to není prý, že přesně, to by to tak sere, jo. A co? Já to nasralo, ne, ale nejhezčí videa, který máme, nemají takový dosah. Vík Hans Helsing, vole, speciál za 100k, ten jsou videa, který neměli. No, se bali, ty vole. A jo, byly to prasný videa. No, ale vem si, PUBG, kámo, já jsem, to PUBG jsme točili, jeden den jsme to měli natočený, myslím, že jo, ten první, když jsme točili v Maxově. Ale prostě pak jsem to editoval. Ty jsi dělal 2 měsíce tu zónu jenom. No, já jsem tu zónu jsem prostě dělal třeba, týden jsem dělal záběr s tím autem, jak tam projede, než se mi to líbilo. A má to 5,5 milionu, nebo 5,2. A ten posranej Vaň se Sabinou, jak vy se tam buzranti, tak má 5,9 milionů views. A to jsme, to díl než natočit tohle a sestři, a tak díl jsme jeli na tu lokaci točit to PUBG, ale to zabralo díl času. A jakože nesreče to, seš rád, že to je úspěšný, že jo? A to jsi ještě vymyslel ty tu nevěru, ne? Hele, prostě je to takový, a že ty lidi chtějí kvalitu a pak mě hodně lidí poznává právě z toho videa. Stejně. Fakt? Ano. Ale víš, co mě spíš přijde na hovno u těch kvalitních videí, o kterých se bavíme, že ten watch time, jakože je filmeček a ty lidi ho nedokoukají do konce, když přece přijdou o pointu, víš, to je třeba ve 3/4 ta akce nebo o co tam vlastně go. To mi přijde divný. Každopádně Kubo, Peťo, souhlasíte? Náročnost no, videí tvorby je to. Ano. Jo, mě vždycky líto, když a to by to střihá všechno Petr, ne? Nebo ty si děláš něco sám z těch videí? Jo, to střihá Petr. I to točí. Jo. Takže ty děláš hovno vlastně. Čej kokos. Ne, mě vždycky to, když takový ty videa, který dali víc práce, mají méně views, víš co? Že třeba moje čtvrtý nejstromější video je právě ta Sugar Danny. A zase říkám, ty vole, tohle video prostě se... Který si udělal jenom pro prdel, tak jo. To snělo to víc za odpoledne. No, úplně, tak lidi milují negaci prostě. Negativní informace se šíří 10x rychleji, má větší views, všechno negativní je prostě víc sledovaný. Tolikrát dřív, že jsme s Márou, jak bylo ten Don't Judge Me Challenge, ani nevím, o čem to bylo. Jak si vždycky a to je zrovna trošku... tak vtipný video. Podívejte se, máš to ještě online? Jo, je to dál, myslím. Je to Vine Don't Judge Me Challenge. To není Vine, to prostě bylo hovno. To byl nějaký challenge, tak vždycky hodili ručník a stáhli to a byli úplně hezky namakeupovaný, že jo? Jo, zvodu. Předtím měli ty beďáry, no a my jsme to takhle si natřeli držku úplně. A hodil jsem to na tu kameru. A teď to spadlo a my jsme tam namrdávali, že jo. A mělo to prostě taky 200 litrů třeba. V té době to bylo jak, hodně. Jak vlastně co jeden podle tebe, to má jaký třeba 200 tisíc. No. Taková vlastně zračka, já furt čekám na to, až budeš týst, pojď jak já. A co vůbec týš? To je složitý. Ne, abys celý den fungoval jak já. To nejde, on by musel stát ráno. Kámo, na to máme ženský. A to, byli by ochotný ty holky? Právě. Peťa dneska snímal. Co, byli by ochotný ty holky? No jako snad, jo. Takže moje Peťa snídal v 1 hodinu kebab tady. Takže jo, ochutný ne. V kolik, ochutný. Sníha, ne, v kolik máš první jídlo, jak jsem to myslel? 7 ráno. 7 ráno, ty jsi kot. No, zvládneš. To je večeře moje. To má večeři. Když jsi mluvil vlastně Janzi o speciálu ze 100 000 odběratelů, tak to bylo asi nejnáročnější video na Boligors. No. Protože jsem to musel sestříhat ze všech natočených videí, co jsme vlastně udělali. Jasný, ale tak i... A to bylo fakt nejnáročnější video. No. Tak to stříhání je vždycky jako dlouhý, ale prostě... Jo, už si stříhal hodně videí. Já tam jako já malování občas si stříhnu něco, jo. Nebo si obříznu fotku jakoby v telefonu. To mě sere, jak on nemá vůbec ten, z vás někdy někdo ten přehled. Hele. Já jsem stříhal videa, akorát se na ně moc lidi nedívali, ale dělal jsem videa, ještě než jsem dělal tyhle videa. Jo, jsi měl vlastně nějaký... Takže to je další věc, co mě sere, Hans vůbec já nemá představit. Ale v kompu, ne na mobil. Ale já jsem měl kdysi v tom, kdysi v počítači jsem měl Vegas Pro. V tom se stříháme. V tom dělám do dneška. No, já jsem ho nikdy neotevřel. To je vidět, tak. Že tomu nerozumí, když to je Vegas.
No tak jako já bych nikdy nic nenastříhal, chápeš. Ale myslím videa, kde vím, že jsme byli fakt dlouho, třeba jsme Hans Helsinga dělali, jak jsme tam byli fakt ty vole. To je hovno. Do noci. Hans Helsinga, Jan Wick se stříhal díl, teda se točil díl. Hans Helsinga jsme dělali dlouho. Hans Helsinga jsme dělali přes noc. Jsme tam byli třeba 4 hoďky, jenom ne, 5 hodin. No tak jako Vika jsme dělali dva dny. No, versus 4 hodiny. No, ale vidíš, jako on vůbec nemá přehled, on ztrácí přehled. Ale když mluvíš o tom Vegasu, kámo, nejvíc mě sere, to ještě dodám, než se vrhnu na Sabču. Když spadne střihový program, když se crashne, mě za video to spadne 8krát. Jo, průměru. A máš autosave, a je ne? To takový, no jako víš co, ale prostě zasekne se to. No, jasný. Autosave nemáš prostě po každých těch šotech, víš co, děláš nějaký přechod, děláš vole 20 minut. No, ale teď si vem, a je že, to v prdeli. Že si, že a než to nalouduješ znovu. Normálně, že ti to 8krát spadne. Jo, prostě hele, dá tam nějaký náročný efekt a může to posrat, že to dělá všechno. Janko, to nejvíš, čím je to způsobený, to dělá i Premiere, to dělají všechny programy, ale třeba když máš víc dat z různých kamer. Když stříhám ze své kamery, víš co, z Panasonicu je to v pohodě, a když dám sonky, záběry ze sonky od Péti nebo od Toma, tak normálně já tam jako to nabarvím, přejede to vlastně ten preview, že si to pustíš, ono mě to crashne. Ale to ono to je frýzlý, třeba 5 minut, že to nemůžeš ani vypnout, znovu nastartovat, že prostě čekáš 10 minut, seš najednou prostě to se ti nestalo v premiéře, ne, to ještě tohle, že takže tam to bere v pohodě. Ale víš, co je nejhorší? Programy, no. Když si to zapomeneš uložit třeba, i když máš na autosave a crashne to, tak seš p***či. A já jsem takhle se střel, poprvé jsem střel video Metal Gear Solid, starý sketch, pamatuješ tu mrtku, ne? Tak to dobrý. Jsem se stříhal skoro celý a crashlo mi to a já to neměl savelý. A teď 5 hodin. Každopádně Janko, tohle versus stres cyklistů je fakt level, že ale chci zřvát z okna. Mně ještě vždycky přišlo u těch našich videí, že je přímá korelace, čím víc stříhu, tím méně views. Víš, jakože i takový ty videa, co jsme měli, že to bylo skoro one take, jakože skoro, víš, no. Jako třeba jak rozbijeme ovoce a takhle, tak to vždycky bylo prostě strašně vysoko. A když jsme se hrozně srali scénkama tady, přechod to, tak to vždycky mělo mít. Ono jde o to, že jako když to bereš jako z pohledu tvůrce, tak třeba chceš jako odvíct dobrou práci, víš, že to nechceš dělat Lidl, jako ty kámoši. Ale jestli jim to třeba nepůsobí, že to víc real, víš, když je to málo sestříhaný a proto podle mě. Ono záleží o styl, jakoby, když děláš něco vlogovacího, když jsi fakt jako, víš co, mít tu akci zachycenou právě co nejvíc sedovou třeba u válek. Víš co, nebo něco takového, kdy prostě chceš, aby to bylo co nejdýl, aby byly emoce nebo takové. On záleží, co to je za content. Já si nemyslím, já že to nějak, že no, nějak důleží, záleží na tom, co je v tom videu přesně. Teď fakt záleží na tom názvu miniatuře. Dřív se to sdílelo, že dřív ty lidi používali ty Facebooky, sdíleli si to mezi sebou, ty na to serou. A hlavně ten Facebook ani na to tak nefunguje, že to má ty dosahy. No, takže dneska fakt chceš jenom, aby na to klikli a pak už je to jedno. Bohužel, YouTube ti nedoporučuje videa a content podle toho, co odebíráš, ale podle toho, u čeho strávíš nejvíc času, co se budeš dívat. Sabčo, co dalšího tebe sere? Hele, já jsem teď přemýšlela, co je věc, co mě dokáže jako hrozně jako namíchnout. A je to násilí na zvířatech. Ty vole, to mě dokáže jako, to je rozhodně jedna z věcí, co mě dokáže úplně jako nejvíc vytočit. Takový to, když jako, a teď nemyslím jako násilí na zvířatech, jakože, o tak buď vegetarián, víš co, myslím takový to umyslný, takový to, ty vole, to, když na mě vždycky vyskočí nějaký video, jak někdo prostě tam kope do štěněte. Ty krásno. A kde to na tebe vyskočí? Jako na Facebooku, ne? Všude možně, jako jo. A on taky sdílí občas, vidí nějaký jaký věci, jsem si všiml, že taky tě to hodně sere? Jakoby, to jako, já mám asi jaký větší cito je vztah ke zvířatům než k lidem. Jakože když vidím, že někdo prostě jako mlátí člověka jinýho, tak mě to prostě tolik nevytočí. Ale ne, protože si řekneš, že to může zasloužit. U toho člověka nevíš tu story. A třeba no, fakt jasně. Je to debil. Možná jo, není, možná jo. Je, ale říkáš si, je tam šance, že je to fakt jenom debil. Ale i když vidíš nebyl. Malý štěně a někdo ho nakopne, jo. Co mu mohlo udělat? Jo, no. To ti nenapadne žádný vysvětlení, proč by to mohlo být v pořádku. Prostě to je hrozný. To mě strašně vytáčí, to úplně. Tady byl nějaký týpek, co si bral kočky z těch schovek prostě a jako ne z toho tutulku a pak je doma jako mordoval zmrt. Nevím, myslím, že to bylo tady někde z Jablonce třeba. Já jsem toho nic takovéhle neviděl, ale totálně mě to triguje taky, úplně no, to nesnáším, no. Jak říkáte, ať tam radši někdo buší týpka rogeem na družku než prostě dopsat. Když vidím, vole, třeba v Poplzni, vole, tam řeže někdo před nějakým barem, tak je mi to úplně prdele. Víš, jako, a jo, to zvíře nemůže mluvit, v podstatě se nemůže bránit, víš co, tak. Jo. No nejhorší je, že člověk, i můžou, dělá, jako, já kolikrát prostě vidím jako psa, velkýho psa a teď ten někdo ho řeže, on se může bránit, kdyby ho pokousal, tak se ten člověk posere, on se ani nebrání prostě. Ty vole, to mě jako, to nevím, mám hrozně jako blížší vztah asi ke zvířatům než k lidem, jako.
I teď, jak byla, jsme dělali různý sbírky na Ukrajinu právě že pro psy, protože mi přijde, že všichni tam řeší lidi a bylo mi líto, že tam jako, což je samozřejmě správně, jako, ale a mě bylo hrozně líto, že jako nikdo neřeší ani třeba ty zvířata, že prostě lidi zdrhnou, nechají tam zvíře, že jo, takže jsou i různý sbírky, o to se můžete někteří zajímat, jsou i různý jako sbírky a pomoci právě pro zvířata. Já jsem poslal stávají. Právě na psy, no. Já taky, no. A dělali jsme jako sbírku a pak teďka odjíždějí různý jako dodávky, toto super. Já jenom ukrajinský jako, že můžete... psy tady budeme mít, jo? Ty už tady máme. To taky se sváží ty zvířata. Tak já jenom jako takovej, jako ten, že nemusíte no, pomáhat tam, jenom lidem, můžete jít jako, třeba zvířatům. My když jsme byli na té Ukrajině, tak tam všude byly jako psy divoký. Hmm. Tam jako to je ale v Černobylu, ne? Nebo jako jiný? Ne, počkejte, on byl jo, v Černobylu. Jo, tam taky, ale i jako jak mimo se normálně. Jakože haha, Černobylu. On tam fakt byl, to není. Jo, jo. Tam teď jsou tam Rusáci, jo. No. Teď ne, teda. Ale my jsme tam byli na obědě. To si nedělám prdel, tam jsme jedli naproti Černobylu, tyjo, v kantýně. Ale to, jako fakt tam bude hrozně moc těch psů divokých. U benzínek, všude po silnicích. Já jsem poslouchal před dvěma týdny Radiožurnál a ředitel pražský zoo říkal, že na Ukrajině 6000 zvířat v zoologických zahradách, který nemají co jíst. A vlastně utrácejí tam bíložravý zvířata, aby ty masožravci měli co jíst. Víš, že tam mají třeba nějaký zácný koně, antilopy a takový, a ty vlastně skrmujou vlastně, pro ty šelmy, že jo. A že to je úplně v hajzlu prostě. Jakože tak to mě ty, no, sere. Jo, nejhorší je ty, když vidíš na Facebooku, kolikrát jsem viděl, že třeba byl nějaký pes 2 týdny přivázaný na řetězu nebo no, měsíc vole, a měl úplně mě, zarostlej jo, do kůže, jo, ten jo. Máš pravdu, Sapčo, násilí na zvířatech je fakt to nesnáším. Na hovno. Nebo jsem kolikrát viděl dobrý, tak ještě jakoby, když to zvíře zabiješ rychlou smrtí. Jo, to ještě pochopím prostě, jo. Ale kolikrát, když vidím, jak nevím, někdo náhodou najde psa, jo, teďka psa, oni mu svážou tyhle izolepou ruce, nohy, hubu. A hoděj ho do igelitky. Živí ho, vole. Živí ho, ať nevím. Stačí, a po dvou dnech tam ho tam najdou. To vůbec nerozváděj, jdi do prdala. No, bavíme se, co nás sere, víš co. Já mě to začíná srát víc a víc. To je asi věc. Já si to vždycky vizualizuju, ty vole. To nesmíš. Jak jsme ji všichni ukončili, ne? Nedávno byla ta kauza. My jsme to neudělali tobě, Sapčo, přestaň. Jsme to ukončili v druhém kole. Já to bráním, ale proč mě? Říkám prostě, toto je věc, co mi prostě nejvíc sere asi ever, co jako ve mně nejvíc jako vyvolá prostě emoce, no. Nedávno byla ta kauza, ne, že v Týčíně mají nějaký ten svátek v nějaký té provincii, jo, kde pojídají ty psy vlastně a mají tam v těch klecích úplně, že jo, zaživa je tam prostě konzumujou, stahujou jako ze kůže a ježíš, to je tohle, šelný. Jako je to blbý, ale chápu, že tam prostě jedí psy, víš co, že to tam má jako jídlo. Ale dobře, ale... teďka, Peťo, jenom chci dodat, teďka několik veganů napíše, v čem je pes rozdíl no, od prasete a krávy. Držte hubu. Já v tom prostě vidím rozdíl. Sorry, pes má zvířata jsou skvělý, ale kráva chutná dobře, nevím jak chutná pes. Ale to... Neskoušej to, prosím. Nechci. Ale sere mě, jak je to mají takhle v těch... Kde to mají v Ázích a takhle, jak je tam fakt jako... Mučej ty psy, než se sežerou mi přijde. Proč tam musí být v kleci zabrané. Tak to platí u každého zvířete, že bys mu jako nemusel ubližovat, když se opanuješ s ním. Můžeš se k němu chovat slušně a pak ho... Jako se jim odrychle, a třeba ale halal, to vlastně podřízdý zvíře a trpí, že jo? No, jakože tohle je fakt divný, já to beru, žerou tam psy, žerou tam kočky prostě, OK, já bych to ale neudělal. Ale proč zaživa házej do hrnců? Ale nemusí je tam mátit a podat do nich. Je to třeba vadí u humru. Vždycky, když jsem v Ameru žral humry, tak on se to háže do vařící vody, to tak zasyčí. A oni vždycky, že on umře hned, mu to nevadí a já... To nezní úplně, že a víš, že Janko, si můžeš normálně koupit severoatlantický humra, který ti z Kanady přijde, zabalený v boxu, živej. Normálně si ho můžu objednat, normálně ti 14 dní prostě sem putuje, je v boxu s ledem, úplně letargický vyleze a ty ho vlastně náš do té vroucí vody. Takže on trpí už vlastně celou tu cestu, než sem dojde. Můžeš se zeptat Adama v restauraci Praha. Ale to těch humorů by taky bolí, když jsme to dělali, nebo my jsme měli mrtvýho zmražený, že jo, ale jak Adam, no toho dáš do mrazáku, on usne a pokud jemneš, to hodíš do té vody, nebo tady pohladíš, on omdý. nám dal 10 způsobů, jak jebat jak humera. Pohladíš ho omdlí? No on říkal, dáš ho chvíli do mrazáku zaživa nebo do lednice a on jak je zem, tak to usne. Usne. Je, ale umrznutí je třeba dobrá smrt hrozně. To je hrozně takový... bezbolestná smrt, kdy prostě usneš. Myslíš. Je fakt. Ale u lidí to, tak, smrt, u lidí to tak, tak, taky to tak je, že jo. Usneš prostě. Tak, to usneš, jo. A pak cípneš, no. Ale protože... prostě i ty, v Asii to mi přijde, že prostě musí ty zvířata trýznit, když se žerou, jak mají ty polívky, kde je napůl rozřízlá ta žáva třeba ještě žije a takovýhle, že jo. No já jsem viděl kapra, ty vole, jak smažej vlastně jenom napůl,
tu půlku toho kapra. On žije, že jo. A jenom je usmažený prostě ten filet. A toho kapra má živýho na stole a oni ho jako těma hůlkama výdají. No, to je tak hnusný. Je problém, jak se to furt snaží mít přehnaně čerstvý a pak už no. Je z toho prostě trápení zvířat. Já si pak představím, že přiletějí vetřelci a budou nás takhle žrát. Že ti odevřou tu hlavu no, a ten mozek aby... To dělal Hannibal, ne? Co jim jako na to řekneš? A dělal Hannibal, ne? A tady to fočko, ne? Víš co, už rozdělaný. Co na to řekneš, vole, když tady žereme živý zvířata, vole? Asi jenom tak jsme práci, tak si pokud nejte. Teď, když od toho odběhnem, tak teď jsem viděl nějakou challenge, neviděl si u Bradleyho, jak vlastně dávali, že týpek nějaký, on to byl Rusák, myslím, jak dával challenge, že každý den žere... Nějaký mozek, ty vole, hovězí mozek, jo, on to chtěl zkusit, Bradley. Jo, on to právě zkoušel. Je hněčí se jí, ne? Ne, já myslím, že hele, kecal bych, prostě nějaký mozek, syrovej prostě, s vejcema syrovejma, ne, že to žere každý den prostě. Kalí si druhá, netažela srdce. Ale hlavně, proč syrový, teď přece je dokázaný, že tepelně opracovaná strava je jako využitelnější. Já vím u vajíček, že to tak je, nevím, jak je to u zbytku, předpokládám, že taky, ale jako nevím. Díky tomu se vlastně lidstvo vyvinulo, tím, že začal tepelně upravovat, díky ohni vlastně tu stravu, tak ta evoluce proběhla o dost rychleji, že jsme měli větší štěpení bílkovin a minerálu a všechno ten příjem. Hanzi. Co dalšího tě sere? Jo, hele, sere mi je další věc. Docela suprová to asi neznáte, ale když jdete s kočárkem třeba nakoupit nebo jdete po chodníku. A lidi jsou bezohlední zmrdi. Fakt. Normálně jsem zjistil, že prostě lidi absolutně neupřednostňují jako matky s kočárkem třeba, nebo prostě i mě. Jako já chápu, že když jdu s kočárkem, že se mě nikdo nechce upřednostnit. Ale Hans, ta matka s tím kočárkem. Ale já když jdu po chodníku nebo něco a potřebuje projít matka s kočárkem, tak ji uhnu prostě, protože mi to přijde absolutně automatická věc. Prostě jo. Nebo nějaký důchodce, prostě tohle. Ale já třeba jdu proti mě prostě plný chodník, vole, lidí prostě a nikdo mi neuhne. Já se musím s kočárkem zastavit. Tak to si občas říkám, že bych rozdal granáty taky. No, tak to jen tak mě sere. No. Ale to je normálně, to by sere takhle taky. Když někde někdo jde a ty překážíš, tak uhneš. Ale ty vole 90% lidí prostě stojí. A vůbec si to ne, napadne ale, ani ale jako dávat. To je celkově všude. Když jdu třeba do Lidlu a vidím, že za mnou stojí někdo s kočárem nebo důchodce, tak ho pustím před sebe. Ale já, když tam jdu s kočárem, tak ti říkám, kámo, že ty lidi by se poprali jenom, aby tam byli přede mnou. Aby mě nemuseli pustit. Důchodce má času dost, ten se mě počkat. Ne, kámo, důchodci spěchají nejvíc v Lidlu. No. V Lidlu. V Lidlu, vole, tak já chodím nakupovat do Lidlu, že jo, nejčastěji. Takže, že mě serou důchodci, to řekneme až v dalším kole. To jsi mohl říct minulej díl, vole, tady, že tě serou důchodci. Ale tví rodiče... Tví důchodci mě neserou. Tví rodiče jsou skvělí důchodci, kež bych potkával takovýhle pořád, ty vole. A všimáš si to, že když jdeš dopoledne nakupovat, že to je právě ten čas těch důchodců a koukají na tebe jak na nepřítele, jakože ty tam nakupuješ, když tam nakupujou oni. A když oni čumí furt nesraně, přijde v těch šopech. A mě taky přijde, že jsou prostě nasraný obecně. To je úplně a právě nejhorší je na tom chodníku, když jedeš jakoby s tím kočárem, že jo, který prostě je široký, a najednou vidíš ty důchodce, jak už tě chtějí probodat nožem, protože musí uhnout. Tak si vždycky říkám, jestli mě třeba nevezme tou hůlkou, nebo tak, jakoby... Nechtěl jenom proto, že jedu s tím hůlkou. Kočárem, jenom proto, že jsem se prostě rozmnožil na tomto světě. Když to mě hrozně scere, ale když... Proto jsou možná nastaní, když vidíte. Jo, oni mě vidějí úplně. Ježiš, on má tolik energie, ještě má dítě, to ty vole, neuhnu ani. Já ten zmrt má dítě, jo, tak to jsem teda nasraný dneska, se ne prostě mulici v klidu. Ale to... mě hrozně sere, když jsem jezdil busem, nebo tramvají, nebo čímkoliv. Tak jak ty důchodáci vždycky došli, nejenom důchodáci, teď zase ukřivdím, ale prostě jsou takový nasraný, že sedíš, i když tam je 10 míst všude kolem. Jsou nasraný, já si pamatuju, jak jsem jel jednou ze školy z Liberce, ty vole, jsme jeli domů, vlez tam nějaký dědek takový ožralej, prostě nějaký k***o, co tam furt chodil, tam a zpátky a furt nakřikný ten, co kecal, že ní drželi hubu, že jo, radši. Ale tam prostě bylo 10 volných míst a on tam nějakou bábu viděla. Dau, ty nemáš 10 dět! A úplně tam spal týpek, někdo se šenová, a on úplně pusti si sednout, ne! A on úplně, ty vole, se zbudil, nevěděl, co se děje. A bába, děkuju! A čo, šla přes 5 volných míst před ní, ty vole. A já říkám úplně, ty jsi to kolka! A tohle je taky můj trigger, s tebou úplně, když nebyl tak... Býváš hodně, Janko. Já jsem párkrát jako fakt extrémně hnusně vyřval na důchodce na celý autobus, protože na tohle jsou extrémně alergický. Protože jako já beru respekt k starším lidem,
ale jakože když ty se nejsi schopný schovat jako slušná lidská bytost, tak všechno tohle to zahazuju. To je stejně jak třeba ženský se nemlátí, ale kdyby na mě ženská vytáhla nůž, tak ztrácí privilegium ženy, že jo. A to samý ten důchod, tak když se nechová jak normální občan, tak ztrácí veškerý status prostě tenhle ten a kludně na něho vyřvu na celý autobus, jaký je to pičus. A už vidím tu Dunču v kuchyni, jak vytahuje, aby ukrojila to maso a Janko jí dá loket. Ne, tak ale uznej, jako, že ne, jasně, to tak jasně, platí. Jako. Jasný to je. Tak a to je to equality, že jo? Hmm. Ne, ale tak uznávám, když máme holé ruce, ženské, ženská, nedám v životě jí facku, ale kdyby na mě šla na ulici ženská, znamená, že mašla mě bodnout do hlavy, tak se asi bráním logicky. Jsi ti dával jako, pěstí na ksicht. To už se pak jako nehraje na tyhle ty věci. Jsi ti dával pěstí na ksicht, ta ženská. Tak zrovna přeprat ženskou, co jenom jede na pěstí, není tak těžký. Máme tady, americkým tady filmu by s tebou nesouhlasili. Máme tady jednu krásnou ženu. Sapče, co ty si o tom myslíš, když vytáhneš nůž? Má se chlap bránit nebo se má nechat pobodat? No určitě. Má se nechat pobodat? Určitě se má nechat pobodat. Ne, ne, ne. Ne, tak samozřejmě. Jako, kdyby tě mlátila Katka Kiktová, vole, na ksich pět. Násilí na ženách jako ta... To nepotřebuje nůž, ne? Tak se bráníš, ale neubránil. Já bych byl v hajzlu teda, jo, ale... To by tě takhle zlomila, víš, tě by ti chytla ten krok. Takhle je to palcem. No ale že by nepotřeboval nůž k tomu, ne? Ona teda. Aby si tak dělal. Já upřímně jako považuji za ženský... No, dobře. Nechoďme do téhleté série. Tak jsem to nemyslel vůbec. Sapča to potvrdila. Kubo, další věc, co tě sere. Já vám, co se naučil, stalo všem a... Víš, to za náma prostě chodí lidi se vyfotit. A nikdy jsem neodmítnul fotku, jako já to mám rád, když prostě přijdu a tak. Mm. Ale když jím, já to hrozně nemám rád, když jsem v restauraci nebo i prostě nějakým fast foodu, to je jedno. A když jím a přijde někdo pro fotku, v tu chvíli jak jím, víš, já jako vždycky jsem vstal a říkám, OK, dám s ním fotku, ale nedějte to. Prostě to nedělejte. Ne, je to hrozně nevhodný. Počkejte. Korby se nemám to prostě v klidu. Ani nejde o to, že, jako, že cvičíme a potřebujeme míst, ale je to neslušný. Hans je v tomhle jiný. Já nevím. Hans, i když jí, tak se jde vyfotit. Ale já taky jdu, ale it, jako je mi to nekomfortní. Jo, takhle, takže jako, vstanu, jo, že to uděláš. Jako, běž, neřekneš, jako až tady. Mně tohle to nevadí, popravdě, jako prostě se vyfotím, OK. Ale minule, jak tady byl Dušan, byli jsme mekáči, tak přišel za náma klučina. Můžu fotku, on. Ne, teď prostě počkej, až se najma. Ten týpek tam čekal, ten mekáč, asi 15 minut. Já fotku 15 minut prostě čekal. Je to přirozeně nevhodný, nevím. Ne, on to rád prostě. Já bych si přišel blbě, nebo já nevím, jak bych se choval. Já jsem jako nepotkal ještě někoho, kdo bych chtěl jako extrémně fotku. Schwarzeneggera prostě, nepůjdu. No, bych jsem potřeboval potkat někoho takového nepostranného youtubera, abych chtěl fotku, že jo. Ale mě třeba to jídlo vůbec nevadí, ale co mě hrozně vytáčí, je na Instagramu, je mi furt pomalu denně někdo napíše, čau Janko, dej mi na své telefonní číslo. A tak to je ale jako to ty hacklej Instagram, to nepíšou oni. To je virus. To nepíšou. Hlavně mu nedávají to číslo. Já je blokuju všechny, to je ale automatická jako zpráva. Reálně lidi. To je automatická zpráva. Já jsem tak vyblokoval hrozně moc lidí. Každý, kdo mi napíše, dej mi tel... 20 000 followers, ty vole, a pak. Aj do prdele. To nevadí, ale ne, každý, kdo mi napíše Janko, dej mi telefonní číslo, dostane blok. Každý. A to ti nepřišlo divný, že ti všichni píšou tu jednu tu stejnou větu? A to není stejná věta, oni to někde se rozepíšou nebo. Ale Janko, to chci říct, oni ty lidi nevědí, že ti poslali tu zprávu. To je automatická. Co pak dělají s tím telefonním číslem? Můžou se ti dostat na Facebook, myslím, když... No, přes telefonní číslo si ti můžou hacknout potom ten Instagram. Hele, mně se to jednou stalo, takhle mi málem ukradli Instagram a to už je tak dva roky ale zpátky, jak? To jsme řešili. Jak oni nemají tu simku přece. Oni, no, oni ti řeknou nějak to o to číslo a pak to jako pokračuje. A na to číslo ti pošlou kód a teďka nevím, jakým způsobem se dostanou jako k tomu kódu a bum a prostě a dostali jak se dostanou takhle... k tomu kódu, když jsem kód přijde do tobě? Myslím, no, nevím jo, už přesně, jak něco zaplatit. A ono to chce obsat, protože ne SMS. Takže Tomáš říká vlastně, že když vám vykradnou telefonní číslo, nebo když mu napíšete, tak se dá koupit nějaká platba přes telefon, na který na to telefonní číslo přijde kód, vy to potvrdí, takže si můžete něco koupit. A on ti může přijít i kód k heslu, že jo, podle mě. Ale že ty jim ten kód nedáš, tak je co no s tom. No to nic, ale to už záleží, jak moc jsi retard, že to uděláš. Viděl jsi podvodníka z Tindru? Neříkej mi, že něco není nereálný. Prostě. No, ale vždycky ten člověk se musí kdyby nechat, že jo? Jasný. Když mu pošleš, a když ti přijde bezpečnostní kód a někdo si o něho řekne, tak mu asi nedám, že jo? No jasně, a tak když si o to řekne tvoje kamarádka, který hackli jako hackli účet, no tak to jí neřekneš jedno, ne. Tak to je divný, že jo? Ty jsi mě ty jsi poslal tomu týpkovi, viď? Jako, já mi jsem to pak bloknul a smazal. Na Petě by se to stalo? A oni to píšou fakt jako důvěryhodně, že to není jak robot kolikrát, že to fakt jako kolikrát důvěryhodně jako a jméno jsem tam měla hele slabý jako jo. Tak jsem jí poslala kód, že jo, protože jasně, kdyby mi to napsal nějaký. A to jako na Facebooku od kamošky. Myslím, že mi to přišlo na Instagramu. Hovno, na WhatsAppu dokonce nějak. Nevím. Už. Ale tohle je hovno, myslím, že mi taky... A dostali taky... se mi nějak na Gmail skrz to
heslo. Tomovi několikrát indiáci. A tím pádem na Instagram, a tím Google. Pádem, no, jo, jo. Jo, Tomáš říká, že nikdy nikomu nic nedal a Filipínci i Indiáci prostě mu kradou Google. Já mám zabanovaný Apex, že jo. Na Originu mám ban na Apexu a na Battlefieldech. Od minulého týdne, jak jste ne, hráli, jo? Předtím ještě, když já jsem hrál na nějakým Smurfu, jo, kámoši. Od minulého týdne, jak jste hráli před Mlíkem. Jo. Jak a to? Hele, ještě, když se vrátím a nevím, tam někdo prostě mi to hacknul, hrál tam a já dostal to ban, že jo? A já to nebudu řešit, já to jako hrát nebudu, ale... Když se vrátím ještě k tomu Kubovi vlastně, tak mě to jídlo jako by nevadí. Prostě, to je pro mě je to třeba v pohodě, ale mě třeba vadí, když mi někdo si chodí pro fotku uprostřed mého tréninku. Můj trénink je prostě něco, co mi nemůže nikdo narušovat, chápeš? Takže když já třeba už se ohejbám pro osu a takhle přijde za mnou typek a takhle u mě stojí a čeká. Před PR-kem je to asi blbý, no. Tak to mě trošku jakoby rozčiluje a to mě trošku sere dost, ale u jídla nebo takhle v obchodě je to super, já to mám rád, je přesně jak říká Kuba, mám to rád, ale někdy je to fakt nevhodný. Mě třeba nevadí ve fitku. Protože oni, jako nikdy se mi nestalo, že by uprostřed série přišel. Vždycky čekáš do série. Víš proč, Kubo? Protože to je tvoje přirozené prostředí a tam se cítíš nejlíp. Doma. Ale protože oni třeba respektují, že cvičíš a jenom dají fotku a jdou. Víš, jako nechtějí s tou vykecat 10 minut, protože víš, že cvičíš. Ne. A to ti ale nevyhovuje nejvíc. To mi nevadí vůbec. Nejhorší, fakt jako fotka, co jsme se třeba setkali, víš, Hanzi, nebo jsme někde byli. Já chápu, že si ty lidi chtějí prostě popovídat. Jakože si chtějí popovídat, ale blbý je, když třeba něco točíme nebo děláme, víš, a ten člověk se nejvíc jako vykecává. A samozřejmě my máme rádi všechny fanoušky a všechno, takže nikdy jsme nikoho neposlali pryč, nebo já takhle, taky víš co. Ale máš pravdu, prostě tohle to je občas problém. A třeba stalo se mi, že jsem jel třeba metrem s fanouškem. Já neměl kam utéct a on chtěl celou tu cestu povídat. A já furt se sluchátka, že jo, jo. Jakože mě nevadí s něma konverzovat, ale tak jako, je to pro tebe cítí člověk. Ale chápeš? Hlavně musí se ptát nebo mluvit se s toho něčím normálním, ale ne, když je to ten small talk, který nikam nevede. Jo, ale třeba přijde, no ahoj, ani se řeknu dál. Video a, no, víš, a ty jsi jako... to? A ty. Ale Hanzi, to kdyby, já když jsem cvičil hodně dlouho, když jsem cvičil a někdo na mě třeba mluvil, když jsem něco dělal, tak jsem u toho měl hrozný nerva, úplně jsem byl takový triglej, že po mně, že to všichni dopíčit, prostě nemluvte na mě, nic mě nechtějte. Ne, proto... A kdyby někdo u mě stál, ty vole, když cvičím, tak bych měl takovýho nerva do p***i a to ani nemám rojdy v sobě. Já se totiž jakoby... Máš jenom hemeroidy. Ty jsi žánou, nebo to... Takže Kuba bude mít tu rojdy. Mám nějaký rojdy jít. Hal. Jakože... ten člověk mě vždycky dostane do takové pozice, že mu řeknu, hele, až si docečím, tak se vyfotíme a já už si přijdu jako úplnej zmrt, že jsem mu vlastně vyfakoval. Chápeš? Že vlastně jsem neudělal nic špatného, ale přijde a hádám si blbě, jakoby. Protože víš, že to je jako fanoušek a chceš mu udělat radost. Jasný, ale právě. Zase ty nemusíš jakoby dělat každému radost na potkání, ale chápu to, že to stejně uděláš. Snažím se prostě jako každému vystříct. Já to taky dělám, víš co. Ale když prostě já mám svůj trénink a ten mě nemůže nikdo narušovat prostě do prdele. To prostě jak je. Takže když někdo přijde, že by se chtěl vyfotit, jasný, po tréninku není problém, prostě před tréninkem v pohodě všechno, ale během série ani ono. Tak během série to je nic jiného, ale mezi sériema. No, jako ale během série to nechodí, ne? Ale už se třeba připravuješ nebo cokoliv prostě a tu prostě tam někdo stojí na té platformě a skoro si nemůžeš ani vodec osu, protože to má ty nohy, víš co, tak do piči, jakoby. Ale já tohle nemám s fotkama, ale když 2016-17 nejvyfrčely války, jak český, Czech Strength Wars a originální Strength Wars, tak mi strašně moc lidí psalo, že chtějí být v těch válkách. Jako, jo, a nebo za mnou chodili, chápeš? Ale... Já jsem za toho přišel. A jo, a poslal jsem tě pryč. Ale on přišel osobně. On přišel osobně. No. Já to byl na trénu. A já ho neznal, že jo. Ty jsi tam tak seděl a říkám, že se zeptám. Jenomže právě to bylo v tu dobu, kdy za mnou každý chodil. Víš co? Ahoj, co ty války, já bych se chtěl zúčastnit, víš co? A úplně nejhorší je, že mi takhle hodně lidí se viděli právě face to face. A úplně, já bych chtěl do těch válek, víš, nebo něco takový. A úplně čekali na tu odpověď, že já řeknu datum, ty vole, a soupeře a jeden. Tady máš smlouvu. Ale, no, tohle bylo... ale pozor, hodně lidí se naštvalo, že jsem mi vlastně řekl, jako, hele, přidávám si tě na seznam, že já jsem měl tabulku, kde jsem měl 350 lidí asi nějakých a vždycky jsem jim psal jako váhu, výkony, abych je pak mohl mečovat. Hej, my bychom mohli udělat 100 soubojů třeba z fleku. Prostě úplně, no ano, mají prostě se lidi jako hodně jako, hej, ty ses mi neozval, už to je prostě 14 dní, já trénuju, že jo. Víš, jako, tak s nima jsem se setkal. Janko.
Asi pamatuju, jak je to sralo tohle. Ještě teda? Pamatuju, jak tě tohle sralo, asi pamatuju, no. Že vlastně toho bylo tolik, že jsem ještě musel řešit tohle z toho, tyva, to bylo hrozně. Ale píše 100 lidí denně, ty vole, jestli jdu do válek, do prdele. A to mě já si dělám jenom války každý den, ty vole. Ale... Teď se nikomu nechce do války už. Jo no, teď už nikdo nepíše. A do silovek snad ještě, jo? Ale... A tyhle to zbudou, tyhle to zbudou. Hele, napíš na tom seznám, že bys měl nějakou válku, jestli ale právě nejhorší. Jak bude Sveglift, Janko, tak budou. Jestli bys si s něma čekal na mě. Celý ty roky. Kvůli to by to stálo právě. Ale že to fakt tak vyšlo, jako. Víš, hele, všechno má svůj čas, tady se to ukazuje. Hele, ne, oni si všichni myslí, že ty války jsou zadarmo a že se to vlastně točí pro srandu, tak pak k tomu tak přistupují. Ale víš, to bylo dobrý, že mě psali vlastně taky lidi na války hodně, ale třeba mi napsal borec, že mě vyzývá, že má 120 kilo. A já, a co jako, kdo jsi? Víš co? No já... Mám teď dřepu 250, tahám 260 a benchuju 150. A já, no, co s tím mám dělat, jakoby, proč mám s tebou jít do války? No protože, jo, já ti můžu vyzvat, ne, nebo to, víš, jakože vůbec... A některý, tak vyzvat může. Vyzvat může, ale některý lidi to ani nechápu. Jo, těch vyzývatelů Hanzova bylo... Hele, bylo mraky. Ale že věřím, ale tak vyzvat může. A víte, jak to bude? Bude to tak, že kdo bude chtít se mnou do války, tak jediný, kdo dostane teď tu příležitost, je Kuba, protože si zaslouží odvetu. A když bude chtít se mnou jít někdo do války, tak si to kurva bude muset vybojovat. Musí, bude muset vyhrát nějaký souboj. A bude muset ukázat. A hlavně zaplatit. A zaplatit. My to ne, platit nebude muset nikdo. Ale vlastně to mě sere, kolik jsem do válek dal peněz. Ale to by mohlo být jak Mortal Kombatu, že musíš poražet jednotlivou rovní a ten poslední Hans, chápeš. Ale to tak bude, vlastně takhle byla Strand Wars Liga, ta originální 2017 a já to takhle chci udělat. Kdo chce prostě s Kubou fajtit, bude muset dát prostě třeba dva nebo tři nějaký nižší fajty, když nechci říct nižší fajty, ale prostě nějaký soupeře, aby fakt porazí Bendra pak mě. Jakoby, jak najdeš toho best of the best, který vlastně slízne, nechci slízne smetanu, ale prostě dostane ten fight of the fights, víš co, jako prostě. Tak to je jako highlight. UFC, taky prostě nejdeš hned jako jo, nejdeš v opas. Že bych já někdo porazil, tak nemá. Můžete být jako Conor, ten dostane vždycky titulový zápas, takže můžete nasolit pořádný keše a možná dostanete titulový zápas. Tak, takže Strand Wars budou, války se vrátí, jakmile bude Sveglift prostě rozeběhlej, bude mít show, bude to z čeho financovat, protože já už nemám z čeho to financovat, tak se zase rozjede. Janko, co dalšího tě se dáme ještě jedno kolo lidí teda? Pojďme dát ještě. Hele, můžem, ale už jsme tak nějak projeli moje triggery, protože krom toho, co jsem dneska vyjmenoval, jediné, co mě umí nasrat, je moje přítelkyně. Jo. Ale to je překlep. Takže co tě sere, všechny nasere Janko přítelkyně. Tak. Od kdy? Ne, dělám si prdel. Ty sereš určitě jaký. Tak mega. Takže partneři prostě. Jo, říkáme skvělý období, to jenom jako říkám, že jako ona mě umí vytočit, když se jako rozhodne. Jak ale jinak už mi došly triggery, a už, mě už nic jiné jako nevytáčí. Samozřejmě. Tak ona kdo tě zná víc než ta ženská, jako, ona ví, jak máš ty triggery. Lípneš Facebook. Ona mě umí výborně vytočit. Ona jak Facebook, no. Prostě. A vždycky v tu nejmín vhodnou chvíli. Přesně. Teď potřebuješ něco udělat, rychle pracovat. Ne, já přijdu a budu tě srát. No, že Janko říkal, no, že nás sereš, jsem řekl. Že holky vědí, jak vytočit jakoby svoje frajery. Jako, tak jak to vidíš ty, Sobčo, jako žena? No Peťu dokážu vytočit, no. Protože Peťa, vždycky mu napíšu Peťo, storku. A Peťa si to zobrazí a nekomunikuje. No protože já pak Sobče pošlu storku, odkaz na storku, odkaz na YouTubeku a ona mi napíše. A k tomu odkazu na YouTubeku je i nějaká storka. Říkám, no, poslal jsem ti na ní odkaz. Ne, to bylo jenom včera nebo kdy. A to bylo proto, protože ty jsi mi poslal odkaz na YouTube video, potom jsi mi poslal jinou storku na Instagram, tu, co jsem přidávala dneska, a pak storku k tomu videu. A ta byla z úschovny, že jo. A vole, pošleš tři odkazy a teď já nevím, co je k čemu, ty kráso. Takže to všechno musím si pouštět 10krát, abych pochopila, co já k čemu myslím, patří. Já chápu víc věcí najednou. Já chci říct, vidíš, jak se to rozvedlo, Janko? Janko myslel v partnerském životě a Sabča to dala na pracovní úroveň. Sabča to právě ukázala. Jako, podívejte, byla názorná ukázka. Důkaz více slibu. Pochopil bys to. Storka na GG. Pod tím je úschovna a tohle, kdyby sdílnula, ještě jebala. A tady je k tomu odkaz. Je to úplně jasný, kámo. Jebala dnes? No. Co to je otázka, to ne? Musel být hodně blond, a to je jebala dnes? Já nevím, jestli si dnes jebala. Jebala si dnes? Jak to je, Sobčo? Jebala si nemohla? Jebala dnes? Dneska ještě ne. Každopádně... A Janko, challenge accepted. Jinak kontext, Sabča se stará o GG Booster Instagram, takže proto vlastně si posílají mezi sebou také ty data. Takže když budete psát něco na Instagram, tak nemusíte furt psát čau kluci.
vždycky 90% zpráv začíná čau borci a já vždycky čau nerde, tady sabi. Nejlepší byla ta, jak se jmenovala, ta trigla svině. Trigla svině. Samička. To píše to o holkách, že jsou samičky, co ano, si to domluvíte. No, a Sabča, to jsem psala já. No takže jo. Jsi mužatka. Takže hádky nebo partneři prostě. Jo, partner, ty, jsem... tě umím vytočit vždycky. Souhlasíme, jakože... souhlasíme, kluci? Já taky umím vytočit jo, kdybych chtěl. Že jo. Já jsem občas, když nechcu, takže... To já může... taky umím. Tak jako borec nejvíc vytočí většinou ženu tím, jakože jako nic neudělá. To, no. To jako, že tím, že nic neděláš, jí nejvíc vlastně vytočíš. Přijde, že ženská nejvíc vytočí chlapa tím, že něco udělá, a chlap ženskou vytočí nejvíc tím, že neudělá něco, ale co ona já chtěla. Ale já proaktivní, jo, máš pravdu. Já ještě, ne, ještě než by se na mě holka nasrala tím, že jsem nic neudělal, tak něco udělám, takže... Jo. Já jsem krok napřed. Ale ne, ne jí, že něco no uděláš. No já nevím. Neděláš něco jí. No fám. Holky mají furt problém. Že jí nedáš tu možnost se naštvat, že jí něco uděláš. No to ne, jenom kdyby měla ten nůž, víš jak. Peťo, co dalšího tě štve? Ty vole, teď nic napadá. Dobrá, tak. Úplně nejvíc nerdí věc, co mě sere, jsou čítři po onlineu. Tak jo. To nevím, co mi... Mě v reálném životě serou taky pěkně. Čítři? Hajzlové. A tak ty jsi nějakýho měla? Kubu. To. Je, ty myslíš jako co podvádě, jo? Tak jednou týdně má cheat day. Hele, není to cheat. Jednou týdně, jo. Takže vy jste spolu byli zhruba půl roku, takže jednou týdně jsi měl Kuba cheat day, tak... To byl pěkný. Jednou týdně byl doma. Zhruba 26 krát. No jednou týdně, ale trval 72 hodin. Nejhorší je, že Kuba používá aimbot ještě, takže to se střeluje, vole, kámo, na první dobrou. Volhack a aimbot. Autofire. Volhack používají ty holky, protože oni potají za ním chodí, že jo? No chodíš ty za nima, nebo oni za tebou? Hádej. Asi vím. Já se jich pak nezbavil, že? Ne, prostě čítři, vole, úplně bych jim lámal ruce normálně mlátit je baseballkou, prostě jsou nečkundy. A ještě ti zabanovali ten jo. Účet. Ještě jedině. Prostě mám ban na Apexu, je to mrka, to mě nevadí jako. A když si ale třeba prostě... v The Sims udělám ty peníze, tak bych ti zlámal ruce do piči. To je cheat, že? Jo, když ale tohle je rozdíl. Když hraješ ale sama se sebou, tak jako nepodvádíš tu hru, si vylepšuješ. Když hraješ sama se sebou, tak nepodvádíš. Tak chci říct, cheat povolený, když si hraje samozřejmě. Ale jak s někým jiným podvádíš, tak je to problém. Je prostě rozdíl, jestli to má dopad na někoho jiného nebo jenom na tebe. Jo takhle, tak to jsem dobrý. To je v pohodě. To seš prostě, ale ty vole, když nepochopíte, já to nikdy nepochopím, v čem je tam ta zábava, že běháš po mapě a střílíš ty vole automaticky na hlavy. Tak z někoho, kdo není alfa, se automaticky stane alfa, aspoň na chvíli, ne? Ale víš co, přece nemůže bavit, být. Já myslím, že to dělají děti. Ale tak on si podle mě řekne, že by to úplně, on si řekne sám pro sebe, že by to úplně stejně dávala i bez toho aimbotu, ale že radši ho vypínat nebude, ale že by to tak střelali normálně, že jo. Mm. A nejsně sere, že prostě ty studia nejsou schopný udělat anti-cheat nějaký. CODčka, vždycky měli cheatery, vždycky budou mít cheatery a nikdo to neopraví. CSko, tam je, vlastně to je všude, prostě lidi jste práci, zlámu vám ruce, jestli budete cheatovat. To je i v Apexu, tam je strašně moc cheaterů v tom prvnoby. A oni ale... vždycky vyřešili jsme to a teď měsíce klid a pak tyhle za večer máš 10 cheaterů. A není to jak s virusem? Že vždycky antivirus je pozadu, ne? Nejdřív se udělá ten virus. No jasný. Jediná, ne, hra, jediná hra, kterou jsem hrál, ve který se fakt nečítovalo, bylo Vovko. Proč jako sračku byl? Já jsem cheatoval. Čem? Já jsem si dával flyhack. Takže jsem expoil všechny mapy. A na expo jsem si úplně levely. Počkej, na čem? No. Ve Vovku. Dáš si flyhack a prostě prolítáš. Dobře. Jako jo, tady ty hacky, to máš pravdu, ale jako co se týče PvPčka třeba nebo také, tak se to nedalo jako nahackovat. Takže zase, Kubo, když hraješ sám se sebou si. Ale, no, je to ale takový to na hraně, ale... To má to, takový pravdu. Je to takový na hraně, ale... Jako nemáš výhodu ve fighter ostatním. Dokud to nepoužíváš proti tak. Lidem, tak je to jiný, že jo. Prostě tam jde o to, že prostě dodáváš. Já jsem taky používal cheaty v GTA San Andreasku. Ale že jsem se spawnoval cheaterovi na hlavu prostě s autem, víš co třeba. Ale na něj furt padal, dokud chudák. Jsem neodpojil, protože jsem měl trigy. Prej furt jsem na něj padal, dokud jsem neodpojil. Ono teď, ono v Apexu, nebo takhle v těch Battle Royalech vlastně se teď hodně boostuje za prachy, že jo. Takže prostě když jdeš někoho naboostit a je to lampa, tak si to zapneš. Jako taky se můžeš boostovat za prachy, víš, Peťo. Ale možná líp než Apexu. Ale dítibooster.com/codebender. Ale ty vole, k
čemu ti je, že tě někdo nabustuje do ranku, do který nemáš, to je taková pičovina. Chápeš, máš za to ten badge a můžeš flexit. No, já jsem golden trojka. Tak to jsi pěkná lampa. Já nejsem ani gold, já jsem silver. Tam hrajou bez ruky v goldu. Tam hraje Milda. A konzolisti. Konzolisti nehrajou CS. Milda má ruku, nemá prsty. Pravda, a tak to je stejně na piču. Jako jo, jako jo je. Máš tady židli, jo. Takže má je čítři, takže jak v reálu, jak v offlineu, tak v onlineu, jo, sapča, protože, tak jo. Já to taky řeknu rychle, co mě, nebo chceš ještě Peťo něco dodat čítrům? Já nevím, čítrům, sere takových věcí, teď přemýšlím, co, já jsem měl dvě videa na to s tátou, co mě sere. Sere takže stávat mají ráno, se lidi, jak sere mě, když ráno, vole, ptáci řvou za oknem. Úplně bych je nabombil do sraček, protože to tak nenávidím. Jak si chilluje, že ještě ta noc, ale oni začnou řvát a víš, že už bude ráno. Protože ty v tu dobu usínáš, ale když oni vstávají, že jo. Uvěřte, to tak triguje, jak prostě prej. Držte hubu, kurva. Prej, jak víš, že je noc, 5-6 ráno, to už není z taková noc. Je to ale sranda. Sere mě, vole, když ve fast foodech zapomenou něco dát prostě do té objednávky. A už jsme tady zase, fast food, jo. Fast food. Já říkám fast food, to je jak... Já nevím, fast říkat. Jídlo prostě. Fast. Fast. Fast hovno. A co jsi říkal? Když že sere vždycky poserou nějak tu objednávku, nebo hodně času se to stane, že ti něco nedají do toho. Protože je to tak rychlý, že tam uděláš chybu. Teď už to není moc rychlý teda, vole. Čekám ty vole vždycky. Jako to vůbec, takže Hanze sere, jak dlouho trvá jídlo ve fast foodu. Ne, někdy tam přijdu a přijdu si, že tam čekám jak v restauraci skoro, ty vole. Facebook mě sere, jak se laguje poslední dobou, ty vole. Na jsme řešili ty sociální sítě vlastně. To úplně a sociální sítě úplně m***a, co lidi sledují za m***ky. Peťo, máš jiný výrazy než m***a, ty jsi řekl 20krát. Sere mě, jak lidi sledují takový sračky. Tome, budeš muset hodně mutovat, omlouvám se. Ježíš, promiň Tome, já budu se mutovat. Ale sám. Všem si zachytil slinu a úplně... Protože má nerd rage, jo? Protože si to představuju, toho panda boje a ty ostatní hovna, co tam lítají ty na tom Instagramu. Cože? Ti pak pustím. Já si ani nevím, že existuje, jo, a ty se na ně všechny díváš prostě. Já si totiž pustím. Ale proč se takhle sám trigruješ? Protože jsem debil, já to miluji, já si to pustím. Ale tě nasral. Koukl se, vole. A ty ses přiznal, víš, že to? Prostě koukal jsem na Mike Epana jenom, protože mě to sralo třeba, že jo. A tak dál, a tak dál. Proč se děláš? To už to nedělám. Podporuje tomu, ne, jako. Teď si... Dvě hodiny mluvil o tom, jak ti ten content sere a teď se přiznal, že nemiluješ a díváš se na něho. Když to nedělám, na Instači prostě si swipe a oběhou se tam jenom hovna, protože z 90% jsou to hovna kopírovaný. Já teďka nedokážu brát vážně, co jsi říkal poslední dvě hodiny. A ty já nedokážu brát vážně, co jsi říkal vždycky. Takže to je jedno. Ale když jsem si pouštěl ty videa, prostě jsem věděl, že mě to nasere a chtěl jsem něco ten k***o zase udělat, víš to třeba u těch letích. Takže prostě sere mě hrozně moc věcí. Okay. Ale už že máš netrade často prostě. Hele, já to řeknu stručně. Já seru sám sebe. Já se seru prostě často. Já se seru taky. Prostě udělal jsem v životě spoustu špatných rozhodnutí, které mě serou. Vidím to jako špatný rozhodnutí. Sere mě, že nemůžu zdrát rance jako vy. Prostě mám píči srdce, to mě sere. Tak to není tvé rozhodnutí, ale. Okay. Víte, to je další věc? Že mě sere, že jsem jako, že mám v píči srdce, že nemůžu zadat rance. Tak rozhodnutí, jako, mám říct příklad třeba. Sere mě, že jsem třeba věnoval hodně času lidem, pro který to vlastně nic neznamenalo výsledku. Že kdybychom točili dřív, víš, to točíme nebo takhle, že bych to prostě, bylo to lepší. Takže já jsem hodně často zdrojem věcí, co mě sere, že něco prostě, jo, to. Jsem třeba línej, tak mě to sere, víš, někdy, nebo nestíhám něco, tak mě to sere, že toho mám třeba víc, než zvládnu, to mě sere. Takže já sebe často seru. Sapčo, co dalšího tě sere? Mě sere, že nemám rychlej metabolismus. Mě to sere. Strašně, každý den. OK. Já to byl vždycky tlustej, tak to ne. To podle mě prostě sere většinu holek. Já byl vždycky. Vždycky ne. To. Kámo, měl jsem 66 kilo. Ale my známe období, kdy ne. A pak jsem se tak vyžral, že teď mě to lejturu, že jsem nebyl zazubený. Že jsem se prostě vyžíral, abych byl víc tlustej. Protože jsi to dělal schválně? No tak já měl, říkám, 65 kilo. Víš, jak počkej, jsem ty takhle vypadáš umyslně? No takhle zase teď ne. Není tlustej. Teď není tlustej. Já jsem chtěl přibrat 5 kilo, ne? Vole, Janko, teď není tlustej, 2020 byl Peťa tlustej. Jo. Ale ty jsi jako nepřibral jenom tak jako přirozeně, že ti chutnaly sáčky? No jako to mi pomohlo hodně to KFK tady v Liberci.
To ještě totiž dřív byl fast food, to ještě bylo rychlý, takže se rychle krmil. Kámo, dřív to bylo novinka pro mě, kluk z vesnice, a teď má k obědu dva Texas Grandry, tak to bylo úplně jinde. A už to lezlo, no. Tak to mě sere, že jsem přibral. Jinak, metabolismus se zpomaluje zhruba v 60 letech. Ne, já říkám jako, že s tou genetickou jako... Jako na naroidech, nebo... Ne, jakože většina lidí se stěžuje na to, že se jim zpomaluje metabolismus a říkají... Ale na to já si nestěžu. Já si stěžuju na to, že ho nemám přirozeně... Ale říká, že už se tak narodila prostě. Že ho nemám přirozeně rychleji, to mě sere. Ale jo, od jak živá si musím hlídat, co žeru, a když si to nehlídám, tak prostě jako jsem... Nemáš štítku. Jsi somatotyp. Jo, to mě lidí, co prostě sere mají mě, že prostě mají... jsou borky, který se žerou jak ho. No, hodně. A prostě furt vypadají dobře. Jak sugar Danny. Tak podle mě jako největší fuck up je, když to kolik chceš jíst a to, kolik tvoje tělo potřebuje, jsou dva rozdílné čísla. Jo, přesně. A je úplně jedno, kterým směrem to je, jo. Když třeba někdo si řekne, jako pocitově by mu třeba stačilo sníst 1500 kalorií a měl by žít 3000, tak trpí. A nebo opačně, ta holka třeba pocitově by měla jíst 2,5 a její tělo potřebuje 1500. Jo, tak no trpí. To jsem já. Jo? A to prostě jakýkoliv rozdíl v těchto dvou číslech, tak jo, trpíš jo, prostě. Jo, a protože mi jedno, kde to číslo je, jo? Kdyby si jedla 1200, ale byla spokojená 1200, tak chápeš, jako co no, se stane. No. Jako. Takže je to komplikovaný tohle. Souhlasíš se Sobčou, že prostě somatotyp teda asi, že si nemůžeš rozhodnout, že bohužel prostě co máš daný, máš daný. Jo. Ale vy jste to hodně ovlivnili, ne kluci? Vy jste si to hodně upravili. Není to pravda úplně. Ne, když jsem jako, že off-season, tak jako spolu rychle. Ne, já myslím, než jste začali se věnovat tomu, čemu se věnujete, tak jste byli hubený kluci, takový kosti třásci. No, ale já jsem byl rád, ten metabolismus jako zase. Já jsem nabral 50 kilo rovných do cvičení. Já jsem byl taky kostlivec, že jo? To je jedna Sobča skoro. Ale... Furt jí nosíš, jak nabral ta Sobča. Jsem jednu Sobču. S Kajzerem a Zlábusem, jak má to klíště na sobě a říká, o, mě tak bolej záda, má tu Sobču furt na sobě. Ale když už takhle nadáváme na těla, tak mě sere, že jsem si zničil kolena tehdy. Jo, to mě taky já záda, no. To mě taky sere. Ale to už mám tak dlouho, že já jsem nad tím přestal uvažovat, jako, že jsem se tím přestal triggerovat, že jako, chápeš? Takže. Už to přijal jako svou samozřejmě. A tak oni teďka zrovna drží, ale jakože není to, že bych ráno vstál a nadával na to, chápeš? Takže co sere mě? Hanzi, co rošuji tě se ráno? Tak funí Janko, mě sere. Jako a to nesere jen tebe, to sere hodně lidí v komentářích. Jako. To nemutuješ? A ten Darth Vader, jo, to je můj člověk. Přidal se na temnou stranu, už se přidal. Ale já funím celý život. I když jsem nebyl těžký, já prostě funím od narození. Mě sere, Batman. Že Batmanovej ten mě sere, je to trash totální a... Zase tak špatný to nebylo, ale... No, rozhodně to nemělo 9 z 10, nebo 10 z 10. Rozhodně ne. Bylo to tak 50-50. Něco bylo super a něco ne. Ale sere mě, že musím dodržovat regeneraci při tréninkách. Při trénincích. To znamená, že nemůžu chodit cvičit každý den, protože bych si odpál CNS-ko. Můžeš tohle... to rozvíct CNS-ko? Jo, to je prostě nervový systém. To znamená, že nejradši by jsem každý den čel a každý den zvedal mordy. A sere mě, že nemůžu. Hele, tohle zrovna hrozně vibuju, protože já čistě pocitově bych byl nejradši, kdyby to fungovalo tak, jak v takových těch filmech. Víš, že jdeš někam do lesa, tam prostě mlátíš do skály 12 hodin denně, spíš na zemi, žereš, já nevím, jednu rybu za den a za 10 let vyjdeš jak zabiják. Ale v praxi, víš, to musíš jako navolit, chytře rozvrhnout, občas odpočívat a tak dále, to mě taky hrozně sere. Mě baví jenom ta fáze, kde se ničím. To je jediná část, co mě jako na tom baví. Právě čím ten sport jakoby děláš na vyšší úrovni, čím větší váhy zvedáš a všechno, tím víc musíš nad tím tréninkem přemýšlet a tím víc ho musíš kontrolovat. A to je úplně to nejhorší pro mě. Já jsem ten typ, který by mohl každý den dvakrát klidně. Každý den mrtvoly, mordy, všechno prostě, kdyby toto tělo zvládalo, byl bych šťastný. Do té doby, to chápu, dokud nemusíš makat dvakrát denně, abys vypadal dobře, tak já, pak tě to začne srát. Ale když jsem cvičil jako podle srdíčka, tak já jsem měl třeba 5,5 hodiny maximálky. A já jsem viděl, že to hovno, ale prostě mě to hrozně bavilo, já jsem se nemohl dokopat i domů. Tak jsem dal jednu maxku, druhou, třetí, byl jsem tam přes 5 hodin. Tak. A druhý den já bych to dělal znova, pokud bych byl schopný vstát z postele. Jako byl jsem úplně, jakože, chápeš, rozhodl toto. A kdybych mohl, tak to dělám furt. A je pravda, že teďka jedu podle srdíčka. Teď jako si lidi budou muset podle tepovky, srdíček. Jo. Ale to teď znamená, srdíček. To je free. Podle peněz všechno děláš teda. Že prostě jdu a jsem tam, dokud mě to baví a jsem schopná trénovat 7 dní v týdnu, protože mě to prostě baví. A pak jsem schopná 3 dny odpočívat, protože na to nemám chuť. Že prostě teď trénuju tak, jak mě to baví. A jsem fakt jako
průměrně dvě, minimálně dvě, někdy tři, tři a půl hodiny ve fitku. My protože prostě mě to mokrej zadek na Instači, jak tam dáváš? Mokrej zadek? Hmm? Tam dáváš, jo, máš spocený no. Půlky. To si píš. To prodej. To tam dává na Instagram, já jsem. Odkap to někam a prodej to. Takže vidíš, mlíko. Pom. Takže. Nedávej to tam zadarmo, nebuď blbá. Elixír lásky. Peněž to. Za srdíčka, za srdíčka. Ale měli jsme to mlíko točit se Sapčou. No teď to bude další díl? To jsme říkali, to bude mít tolik views, já ale... jsem říkal Péťovi, že jsem nemohl uvěřit tomu, co to je za blbost, že my musíme vyslít Sapču a s mlíkem si dát další důraz. Kámo, ale já bych sem úplně takovýhle bizáry chtěl točit. Sapču, ráda, pak si o tom povídáme. Já bych sem chtěl třeba mít nějaký Gabriel prostě celýho, prostě zatěsnit všechno, Gabriel. Vylejt ho mlíkem a jezdit po městě. Co? Gabriel. Auto. Já jsem Gabriel. Aby jsme prostě jezdili jo, a, seděli v tom mlíku a pili Gabriel. Ho. Proč zrovna mlíko, třeba. Proč ne voda, proč zrovna mlíko? To má určitě nějakou bakterii. Až tam budeš ty, tak pak tam to ztratíš. Hele, příště dáme to, že Sapča bude bazénku a my budeme hádat, tak kdo vyhraje, tak může na ní lejt. A nebo to je tím, že prostě Hanze přitahuje ta tuková emulze. Jakože by mě tlustí lidi přitahovali. Rozpuštěný v té vodě právě, to sádlo. Tuk. Já mám doma vepří sádlo půl kila, nechci ale, ještě. A já ho mám na sobě dost. Věř mi, ne, tak já tě pomažu s tím. Věř mi, že po tom videu už mě mlíko moc nepřitahuje. Já jsem měl mlíko fakt hodně rád. Já mám mlíko rád, fakt. Já si a já ti říkám, přemýšlel, že si nechám schořet z hubu, abych nešel, abych chlastal mlíko zase. Takže tak. Takže sere mě regenerace, že musíme jakoby dodržovat regeneraci. Odpočívat prostě musíš. Tak. Kubo. Co tebe sere a tím to vlastně zakončíme? Já mám právě něco odlačeného nakonec, protože jsem dostal minulý týden, ale je to donášková služba, ne všechny, ale některý ti napíšou, že ti přivezou balík do konce dne a oni čekají, že budeš jako čekat doma prostě celý den. Jo. Třeba PPLko ti napíše, že mezi 9 a 11, tak pohoda, a některý do konce dne. Buďte nevím, doma mezi 9 a 6 nebo 17, to se mi nestalo teda. Mně se právě stalo. Mně se stalo, že mi nepřivezli ten balík a napsali mi, nezastihli jsme vás doma, když tam seš. Jo, jo, to oni dělají. Kámo, Česká jo, pošta. Dělá pošta, smrdí. No. To dělá pošta, to dělá jenom pošta tady to. Lepší je GLS-ko a PPL-ko. Ty vole, GLS-ko nějaké PPL, že ani nezavolala odvez to zpátky do prdele. Asi je to o těch kurýrech taky, ne? Jako oni tak, co už to máš? A já nikde přivezli, oni to prý nemohli doručit. Ale a tak Kuba to dobře nadhodil, co mě třeba ještě sere, jakoby když si na Voltu třeba objednám jídlo, vždycky dávám jako zpropitný, vždycky dávám 15 nebo 30 korun zpropitný. A kámo, nikdy mi nedělá problém dojít si dolů pro to jídlo ke dveřím, ale když mi ten borec zavolá, dobrý, je tady Volt, vyběhnete si dolů, a já, ne ty zmrde, poběžíš ty nahoru, buzerante, protože jsem dělal 30 korun zpropitný, čo, a ještě si to přes pozdě. Sorry, vole, jsem se to pasral. Živí rodinu dvě děti nestíhá, protože všichni buzerou, že nestíhá to jídlo doručovat. Ale to vždycky, když jsem se nechal vozit jídlo, dáme přes rohlík nebo přes košík, tak ty řidiči už jsou jako, já vám tím pomůžu. A dnes jsou klidně ty tašky 10 kilo vítě až nahoru, že jo? Já myslím, že jak v Sandoma, že pak takhle děláte, až mu tu žvejku, víš co? Chápeš. Jak vždycky vidím, že už je línej prostě a řekne mi už automaticky, vyběhnete si dolů, tak kámo... Tak nikdy nechodí dolů nahoru s jídlem, ne? Kámo, tak to si píš, že chodí, musí ti to donést až ke dveřím, tam, kde ty bydlíš. Proto tam vždycky píšeš vlastně číslo bytu, nebo tak, ne? Ano, a proto ještě dávám vždycky zpropitný, aby zmáčk na ten výtah a vyjel nahoru. Takže když mi řekne, ať běžím dolů, tak běžím. Kámo, minule jsem tam byl jenom v kraťasech, tak jsem tam vyběhl, kámo. Ale už zase do půl těla po Plzni. Do půl těla jsem tam vyběhl na borce a říkal jsem si, tohle bylo naposled, ty pičo. Už říkal jsi, nikdy. Říkal jsi to ty, nebo jemu jsi to říkal? Jemu jsem to říkal. Tohle bylo naposled. Jako chápeš, dáme jídlo nebo Volt, oni si berou 30% z každého jídla. Jo, s každým to mají trošku jinak, ale co mám kamaráda restaurace, jak má 30% z ceny ty objednávky, plus platíš jako dopravu. Takže jako je to, myslím se, docela raketa, aby se pak jako by choval k tobě jak mrtkoš, ten člověk. Protože nevěl wait time nahoru. Hele to... Jako k tobě bych taky nešel, jo? Protože ty to nemáš výtah. No já ani nenechávám, oni by se zabili. Ale co jsem chtěl říct, mi ještě sralo. Když mi volají ty vole a chtějí mi dát nějaký nový tarify nebo a myslíš si typka, že v 9 ráno se poseru, vole, zna od nějaký nabídky Vodafonu. Dneska ráno zase někdo volal, že jo. Já nabídanej, protože ví, prostě nemá přes byla středa. Práce, víš co. A koukám, co to číslo je zač a tam Vodafone nabídky nebo O2 nabídky, říkám, do p***,
či. A pak ta typka musí jít třikrát říct, kurva, že to nechceš, aby přestala tě s tím srát. Už to típám jenom. Ona, jednou to řeknu slušně a podruhý típám. I totálně ideální nabídka, hele, internet, ty vole. Já si tohle užívám. Dostanete zadarmo ten, taková ta, ten modem. iPad nebo něco takového. A nějaký samozřejmě z Číny, vole. Hele, první věc je, že jim řekneš, kde vzala telefonní číslo a odkaď volá, protože ona se musí přiznat, že není z T-Mobile, ale jenom z placený agentury, která schání tady ty věci, že jo? Protože oni vždycky volají za nějakou společnost, která je jakoby pod T-Mobilem. Ale no, jasný, ale já vždycky jako, víš co, ona. To se máme tady souhlasíte, zadarmo, když vám volají nabídky. Já to nezvedám, já vždycky kdo to číslo prostě. Nejdřív. Já to taky nebyl. A to já to vezmu a pošlu je pryč. Já nezvedám si ty čísla. Je takhle. Moje číslo má asi 5 lidí, takže... já málo kdy, ale já to vytípávám. Ne. Jinak s těma kurýrama, co se teďka stalo zkušenost s Českou poštou. Objednali jsme si granule pro Aliho, 20-kilovej pytel. Pošta to nedoručila. Volala Alence druhý den, že to nedoručili, jestli si proto může přijít na poštu. A ona říká, ne, to má 20 kilo, prostě přivezte mi to, mám zaplacený balík do ruky, chci to dovíst. Oni to nedovezli a poslali to zpátky. Prostě jako, že nebyl zastižen doma. Prostě to nepřivezli a poslali zpátky ten pytel těch granulí, takže pošta je asi nejhorší kurýřní služba. Pošta je či, no, to je takový, když... A já taky doporučuji, všichni, co objednáte na e-shopu, asi i Enjoy, hříčkařství, všechno, prostě zásilkovna je nejlepší. Jo. Jo, zásilkovna funguje. Přes poštu si objednávám, vím, že když nebudu doma třeba, že si to pak nezvednu. GG Boostry, Swagly Shop, všechno králičí, zásilkovna je 100% doručou do druhého dne a je super, že si vybereš, kde to chceš vyzvednout. A je to tu na všude, těch zásilkovna. No, má každý shop. Tam jsem teď objednával ten merch Sugar Denny. Na zásilkovnu. A vybral jsi to někde v okolí domu? No úplně vedle. A co máš takovýto triko, jak má Woody, ne? Víš, jak to má. No, růžovo-černý, jaký. Bé, hezký. Ale je to XXL, tak snad to bude, když to jedí, tak to asi bude mě. Tak ona má XXL taky. Tak. On musel zadat tu zásilkovnu, kde mají ty, vole, ty vysokost vždy. To není fat shaming, to je fakt, jako, že jo. To je fakt shaming. To je fakt, to jako, to jako L-ko nemá, vole, M-ko taky ne. Sorry, teď už to radši nemluvím. Dáme teďka střih. Tome, nech tam to, že dáváme střih. Teďka bude pauzička, jenom než uděláme závěr. 5 minut pauzu a týpci oba na mobilech celou dobu. Co kecáš? To je normální. Ale vidíš to, Hansek se vždycky zlobí za pravdu. A co děláš v práci? Jo no, on vždycky řekne, co kecáš? Ne, tak jakoby... Já to je první obrana jeho. Já to řeknu, byl jsem na mobilu, Monča mi posílal dva články nad sebou, jak Filip se vyjadřoval k válce a tím byl článek Czech Virusu, jako posílá Filipa do prdele. Tak jsem jdou do prdele oba dva. Tak můžou jít do prdele všichni. Tak, jdeme dál. Lidičky, díky moc, že jste dneska dorazili všichni, je to vlastně zase po měsíci, co jsme se tady takhle sešli, slezli. Dneska jsme se bavili na téma, co nás sede každý den, těch věcí by byla určitě velká spousta, souhlasíte, ale je dobrý, že jsme vlastně zmínili to, co asi nejvíc nás štve, nebo to, co je aktuální. Napište, co vás sere každý den. Nepište válku, ta sere každýho, ale nějaký takovýhle banality, co prostě nebo se jestli se to shodovalo s těma věcma, co jste říkali. Přesně, jestli se s námi souhlasíte. Hlavně, co chci říct, já jsem vlastně jenom pro členy dal do komunity právě tu otázku, co je sere, a že si budem číst ty věci, co je serou ty lidi. A jsou tam fakt vtipný věci některý. A je to i na vás, jakože něco, co na vás je štve. Jako. Takže pokud budete členy, tak třeba teďka vlastně na tom streamu budeme řešit, co sere vás, vy členy, co jste tam psali, co vás sere, takže věřím, že se povojíme docela teďka, jak budeme streamovat. Kdyby byl zajímavý, v komentech ten kurýr, který ho seřval. Já se bojím si teď už něco objedná, protože tam budu mít nasráno. Blbý je, že já jsem se ptal dřív, než vyjde ta epizoda, takže on na to zareaguje trošku později, ten kurýr. Takže tenhle týden můžu ještě objednávat, tyhle rychle, jídlo. A jo, máš ještě týden, tyhle, na to, aby si užil donášku. To objednávej k sousedům, že jo, to je na tebe. Takže děkujeme moc, že jste sledovali 6. epizodu fantastického podcastu s názvem Co nás sere každý den. Budeme rádi za vaše odběry, můžete se těšit na brzo budeme spouštět Swagly v e-shop, brzo bude fantastický kemp 19. až 22. května, kde bude celá fantastická pětka a bude to hodně zábavy prostě. Lístky nebo vstupenky na to se budou prodávat právě na našem e-shopu. Takže můžete se těšit, bude to kombinace Survivorů vlastně s nějakýma fitness aktivitama, nebojte se, nebudete tak trpět jako oni, když kempovali, bude to na Máchově jezeře, takže u Českého moře. Pro ty z vás, kdo chtějí nějaký výhody, je tady členství, Instagramy, linky, najdete všechno v popisku. Děkujeme vám moc, že posloucháte na Spotify, koukáte na YouTube a ještě chci vlastně odpovědět, hodně lidí mi píše, proč to není na Apple Podcast. Hele, snažil jsem se o to tam zřídit, ale vlastně pak jsem si,
je vás hrozně málo, co to chcete na tom Apple podcastu. Je to prostě na YouTube, kde to je veřejný zadarmo vlastně, a je to na Spotify a já to nechci víc stříštit na 10 platform. A je to i na Google podcast. Takže prostě já to nechci, aby to bylo na 10 platformách. Je to moc Apple prostě. To ne, ale je to hrozně, je to prostě fakt lidičky komplikovaný to dělat prostě v takovém jakože uspokojit všechny v tomhle tom, že někdo by to chtěl zrovna na tom jednom konkrétním zařízení nebo aplikaci. Ale tak jako na Apple, to je i na Spotify, ne? Jo, je to prostě na Spotify, je to na YouTube, ale ty si to můžeš pustit na YouTube na jakýmkoliv telefonu, podle mě, ne? Jo. A hlavně je to i na Google podcast a Google účet má každý určitě, jo? Tak jo, tak rozlučte se. Čau. Poslední slova na závěr. Tak se mějte hezky. Kuba nám bude recitovat teďka na streamu, a to zděším. Jo, nějakou přečtu. Hodíš nám jednu nakonec recitačku krátkou ještě teď. Budu mít jedničku s hvězdičkou. Hej, tak hoď tam nějakou svoji oblíbenou teďka. Najdi si svoji oblíbenou a zatím se rozloučí všichni ostatní. Hanzi, ty musíš odjet, viď? Kolik je? 50. Jako mohl bych ještě na kousek streamu tady být, ale... Ale ne. Mějte se lidi krásně, neserte mě, ať se o vás nemusím bavit příště na streamu. Kurýři. Kurýři mě neserte, když dostanete stropitný, pojďte nahoru. To znělo jako pozvánka, bo. A jezděte ženský radši. Já bych už radši šel nahoru, i kdybych nedostal to zpropitný teďka, víš co, Ganzo? Když bych uslyšel, jak tam funí hlady, ty vole. No. Dobrý den, za minutu jsem tam a ty. Za minutu? Za minutu, ale nahoře. Kurva. Lidičky, mějte se krásně. Sapča ještě mohl si nechat. Jo, tak na přeskáčku. Sapče to nevadí. Že ne? Sapče, posílejte srdíčka nebo prachy. Jo, posílejte prachy. Sapče srdíčka. Radši prachy, prosím. Ne, oni sapče prachy, ona jim srdíčka. Ano. Nebo jiný fotky. Nebo. Tak já se taky rozločím, tak se mějte hezky. A neblokujte mě na dálnici, čau. A neposílejte, neptejte se Janka na číslo pořád. A můžete, na jenom si vás hodím do bloku, to jako není problém. Do bloku na pokuty, úplně, a tak tady píšu si. A František ta hackerská skupina. Ty vole, Janko se na nás nastarou. Sapčo, a ty na závěr, jako jediná naše kráska. Já na závěr přiju krásný den všem. A to je asi všechno. Jsme už zase unavení takový, takový rozdíl. Co, já jsem najetej. Ne? Jo? Já nejsem ve 4 hodiny odpoledne unavený, ale to je tím, Sapčo, že ponocuješ. Jo, ale ne to. Nebo protože prostě z Moravy do Liberce to 4 hodiny. Tyvo. Ta cesta je. To víš, co jsi dělal večer. A ona vždycky, ne, ona peče, ona peče dorty v noci. Pozor. Ona dává ve 2 hodiny ráno storíčka, jak ta peče cesta, dorty. Ta cesta tě unavuje, ale víš Trašená. Proč? Kvůli těm lidem, o kterých jsem mluvil. Ano, kteří jsou v levém pruhu. Jo, vole, tě neserte mě. Kteří postraný. Tak, závěrečný slovo dáme teda Kubovi, takže mějte se krásně a vidíme se příští týden u téhle epizody. Každý čtvrtek je buď to stream nebo epizoda. Mějte se, ahoj. Kuba, je to já bral ze sekci sex, protože jsem chtěl nějakou úplně deep, jo. A je to krátký. Počkej, to mi říkají kámoši Větnamci, že chtějí deep a je to krátký. Je to krátký. To má fakt jenom dva řádky. Žádný rasismus, Hanzi. Ne, to je není. To... To je fakt. No když jsi jmenoval konkrétní komunitu. To je fakta, to jsou fakta. Je to bývala jsi dychtivá, dneska jsi jen dykchtivá. To je krásné. Tak. To je pěkné. Stojí to jenom 200, takže... Běžte si dobrý. Fantastický podcast, epizoda 6. 6. 6 taky chtěla. Hanzi, počkej, nesmíme vypnout. Tome, nevypínej. Ty vole. Co se děje? Hanzi, prosím vás, úplně speciálka na závěr. Já jsem na to mám zapomněl, protože to mám pod stolem. Pod stolem. Hanzi, je jedna věc, která tě strašně štve, ale ne tolik jako lidi, co s tebou spějí v jedné místnosti. Hans má velký potíže s chrápáním a mám pocit, že má i apnoe, protože to je červí díra, která nasává svět. Chrápání není zdravý, nevím, jestli to víte. Hanzi, já jsem ti slíbil, že ti jde něco, co ti zachrání život. Víš, že jsem si to myslel. Včera jsem si to normálně říkal, ten člověk mi dá určitě něco na rypák. Hanzi, tohleto je úplně skvělý. Ty vole, každý mi furt chce prodat něco do rypáku, ale tohle to nebylo. Hele, Hanzi, normálně to rozbal, jestli tě poprosím, já chci, aby si to hnedka vyzkoušel. Je to normálně ORL pomůcka, která ti vlastně roztahuje nozdry, aby se ti lépe dýchalo, a až o 76% více kyslíku. Máš tam dvě velikosti, vlastně jedna může být pro Monču, ta modrá, to je pro Monču. Vem si to druhý, to je pro ženskou, to je jako S-ko, vem si tohleto. Máš to i v pouzdře. Já mám XL-ko. Výhoda tohohle z toho, Hanzi, krom toho, že vlastně chrápání vzniká z toho, že se ti ucpává ten nos,
Když se ti neucpe, tak tím pádem. Ale máme to takhle jenom suň do nosu. Suň to máme takhle do nosu. A hned, počkej, Hanzi, než to tam suneš, nadechni se dvakrát třeba, zkus si to jenom. Jak dejcháš přirozeně. Teď si to dej do nosu a zkus se nadechnout tím nosem. Ucítíš okamžitý rozdíl. Je to brutální. Mám to dobře. A dejchej. Cítíš to tím nosem? Ale jo, asi. To je hustý, co? Ale. 400 mrtvo a padne teď. A teďka, pozor, a teď chci říct. Já jsem ti nedal jenom lifehack a nezachránil jsem ti život ve spánku. Kámo, tohle to můžeš právě používat na sportovní činnost, kde potřebuješ víc dejchat a i na trénink si to normálně můžeš brát, aby ses dokonale prostě zasytil kyslíkem. Takže sexuální pomůcky růžový slon.cz Horst Pětslo. A já si dělám prdel z toho. Ne do nosu, ne do prdele, vole. Ale tak při sexu taky potřebuješ dejchat, ne? Jako, doufal jsem, že mi třeba poděkuje nebo něco, ale mějte se krásně. Ne, děkuju ti samozřejmě. Tohle to je konec. Děkuju ti, tak jako nikdy jsem nedostal nic tak originálního do rypáku. Občas jsem dostal do rypáku, ale to nebyly od kamarádů. Hele, ale fakt, no, když se vemeš na trénink. Že to je hustý, jak okamžitě no se ti dýchá líp. Je to fakt hustý, fakt jsem to nečekal, myslel jsem si, že to je opa. Ale jsi mě lidský problém spíš tady dole. To zase, když máš vyschlý, když máš vyschlou tu dutinu, jako... Jak jsem usnul, tak jsem jako, jak kdyby zbořil až tady... Jo, oni oslabují tady ty svaly, jo, ale prvotní příčina je vlastně, že proto tělo je snažší vlastně, víš, že máš jako, že nemáš dostatečně průchodnou ten nosohltan, tak proto to tělo je snadnější právě dělat to... se nadechovat takhle, že tady je, nejdřív musíš řešit ten nosohltan, právě ten průchod tady. No jako redukuje to toho chrápání, jsou situace, kdy ne, ale... A teď vidím za zdi. Čili teď se mi odumřelej mozek a teď se tam dostal kyslík. A když to vyndáš, jak se to zhorší? No, teďka se šitr, ale. Teď se tam dostal kyslík a vidím i za zdi. No a chrápání je velmi nebezpečný a hlavně spánku i apnoe a to je, s tím to zabije lidi. A s tím stoprocentně mám pocit, že tím trpí. Já bych si vždycky bral, že si musíš vzít ten CPAP, aby ti to protlačilo tu dýchací cestu tady, protože to zase kavalo až tady dole. Hmm. Znáš CPAP, ne? Ale, jo. Ale musím říct, že to je fakt poznat. Hustý, fakt je to poznat, ale hodně to je poznat. Hustý, co? Tak to máš pro mě takový dárek, protože Hanzi, fakt jako jsem to chtěl, že by to přišlo tak skvělý, že to můžeš používat i na ten trénink. A normálně včera jsem si říkal, Pavlis má pro mě nějakou pičovinu, protože minule mi přivez tlačenku, kterou posral, takže mi ji vlastně nedal. Ty vole. Já se prostě snažím, toho jsem smutnej. Já jsem on posral tlačenku. Já jsem dělal 20 kg tlačenky a ona nestuhla přes nestuhla, noc. Kámo, prostě. Těšil jsem se. Udělal jsem slabý vývar, prostě málo kolagenu. Teď? Od když jsi to strčel do nosu, máš nosek červený. On mi narost, že jo? Zkusím se dělat. On mi narost, kamo. Vidíš, jak já se snažím. Já se dělám s tlačenku jak debil, ty vole. Přes celý den, přes celou noc. A on je na mě nasraný, že se nepovedla místo toho, aby mě litoval. Že jsem nad tím trávil tolik času, stalo mě to tak peníze. Ale, no protože seru na to, umři na apnoe. Jsem se na ní těšil, že si dám taky tu tlačenku. Připravil jsi mi jako chutě na to, tak jsem si musel jít koupit normálně do řeznictví. Jakoby. A tak jsem si dal obyčejnou. A to mám, ne, ale tu snahu cením samozřejmě, to cením. Jako. A tohle jsem zvědavý. Proč furt mluvíš, hustý, co? Jinak Peťa má taky potíže s chrápáním. Špatně, já měl bych Skliker. A Peťovi jsem říkal, že by si to taky měl pořídit. Já myslím, že už je konec, jako, že už se bavíme. Jo, tak jenom prostě to byl takový dárek, lifehack pro Hanze a vlastně i pro tebe, i pro Janka, pro všechny, je to fakt super. Tak čau.